Príjemný dobrý deň, prajem dámy a páni, vítajte pri TWR Masters. Moje meno je Jafres a spoločne s Vochtulkou, ktorý vás už sprevádzal prvým zápasom, sa pozrieme na zúbok veľmi zaujímavému zápasu. Vochtulka, čo nás za zápas teraz čaká? Á, nepočujeme ťa, žiaľ. Musíš si odmutovať mikrofón. Tak, takhle, to je ono už. No, my tady máme teďkon zápas druhého semifinále. Máme tu Eternal Fire proti Mousesports, pokud správně koukám. A to je turecký celek, který má ve svých řadách docela dobré střelce, jako třeba Imor nebo Zantares. Voxik taky jeden z poměrně legendárních hráčů. A proti ním momentální světová šestka podle HLTV žebříčku i se slovenským zastoupením. Frouznovi tady určitě budeme všichni fandit. Ten tam je spolu se svým teammatem JDC, to je Němec, Dexter je z Austrálie, Zershin, ten je Izraelec a Maďar Torži, jakožto velmi talentovaný sniper, zakončuje tuhle pětku Mousesports a zatím tu máme ten mapik, ten je poněkud zajímavý, Vertigo pro Eternal Fire, Mirage opět pro Mousesports, tam víme, že hrajou pěkně a konečně nakonec tam je ten Nuke, kdyby na to došlo. A to je mapa, na které jsou oba týmy vyrovnané. Ostatně stejně jako na tom Vertigu by se dalo říct, jenom na Mirage myslím, že mají Mousesports navrch. Co ty myslíš, Jafresi, kolik to bude? Podle mě 2-0 Mousesports? To by si přijal, aby jsme se čo najrychlejší mohli pozrieť na veľké finále, kde už čakajú Sinners. A dúfam, že dostanú Mouse, takže buď 2-0 alebo 2-1 pre Mouse, aby sme si pozreli veľmi zaujímavý zápas, pretože ako sme včera komentovali, alebo nie, teda včera, predvčerom, ako sme komentovali Mouse versus Sinners, veľmi close zápas na Nuke, tak pevne verím, že toto bude 2-0. Mohlo by byť čisto teoreticky, uvidíme, ako sa bude dariť Eternal Fire. Videli sme, že Eternal Fire sú veľmi nebezpečným tímom, čo sa aklimatizácie týka. Čiže oni sa veľmi jednoducho dostanú na úroveň svojho oponenta, začínajú veľmi rýchlo reagovať na svojho oponenta a jednoducho dokážu udržať krok aj s oveľa lepšími týmami, takže záleží, ako sa Mouse vyspali. Určite musíme si nalieť čistého vína, čo sa týka celej tejto kvalifikácie, dajme tomu, tak Mouse sú jednotkou ako favorit, najväčší favorit celého tohto turnaja. A vlastne, Vochtulka, vedel by si ešte možno našim divákom, ktorí prišli teraz a nevedia, o čo sa vlastne hrá, vysvetliť, že o čo bojujú tieto týmy? No jistě, tady máme The War Room, Eastern European Masters Fall 2022. Co to znamená? Odehrává se to na podzim, jakožto jeden ze sezónních turnajů a tým, který zvládne vyhrá v tomhle osmičleném turnaji, tak může poputovat nebo také poputuje na Blast Premier Fall Showdown a tam může už bojovat o nějaký docela pěkný balík, takže možná to není naprosto nejprestižnější evropskou soutěží, co se tu teď odehrává, ale my tu máme několik želízek v ohni, které můžou a v jednom případě, pokud teď Mousesports vyhrají, tak aspoň jeden československý hráč poputuje právě do tohle z toho docela už prestižního turnaje. A tak proto si myslím, že i když tohle je taková regionální aférka, vlastně, kdyby se dalo říct turnaj zemí Varšavské čtyřky nebo tak něco, tak ještě, že tyhle časy už jsou dávno pryč a že teď jsou tu časy CSK. A já si myslím, že prostě ňam-ňam, no. Ňam-ňam. Já se těším na oba ty zápasy. Áno, áno, určite. Ako pre nás československú komunitu bude veľmi dôležité, aby hlavne Sinners ukázali a keby sa ukázali na Blast Showdowne, tak by to bolo určite veľmi dobré, pretože tam je už nejaký ten prize bol, ale stále to nie je ten hlavný event, do ktorého by sa mohli teoreticky ešte kvalifikovať, pretože najlepšie by bolo, ak by sa cez všetko prebojovali do World Finals, ale o tom asi zatiaľ môžeme len snívať, treba ísť krôčik po krôčiku. No a stále ešte ideme do zápasu Eternal Fire vs Team Mouse, čo sa aj kurzov týka, pozeral som, že nejakých 1,3 bolo práve na Mouse a 3 na Eternal Fire. Najlepší strelci na jednej strane sa nemusíme ani baviť, je to Xantares, Xantares Peak, určite veľmi dobre poznáte, rating 2.0 1,24, čo je lahoda. Veľmi sa teším na jeho performance. Na druhej strane najviac faragujúci alebo najlepšie rejtovaný hráč je práve David Černiansky, náš strelec Frozen. Veľmi sa teším na jeho performance.
A hneď na prvej mape Vertigo to myšičky nebudú mať jednoduché, tak dúfam, že sa dobre pripravili na svojho oponenta, mali predsa len čas si niečo naštudovať. A čo sa týka tých map, tak Dust 2 instantne banovali mouse, pretože tam majú Eternal Fire najväčší win rate 82% a 11 odohraných map. Ale určite vedeli, že si budú pikovať svoju druhú najobľúbenejšiu mapu a to je Vertigo. Takže pevne verím, že sa borci pripravili a dúfam, že čo skoro sa pustíme už do zápasu. No já jsem Eternal Fire měl možnost vidět hrát na Vertigu několikrát, už je to teda v minulosti, takže si nemůžu pamatovat konkrétní taktiky, ale jenom si pamatuju, že dojem jejich hry tam byl poměrně přesvědčivý, že jejich agresivní playe, jakmile začaly vycházet, tak ti hráči prostě, je to trošku jak starý Virtus Pro, jestli někdo ještě pamatuje tu legendární polskou pětku, prostě s každým dalším vyhraným kolem, jako kdyby se jim zrychlovaly reflexy, hráli z lepších pozic, hráli i víc týmově a tak dále. Na druhou stranu, Eternal Fire je také jeden z těch týmů, který sice se dokáže hezky přizpůsobit, ale také ve chvíli, kdy jim oponent zatne tipec nějakým výraznějším způsobem v úvodu, tak občas jim ta jejich týmová jednota trošku rozpadá. Mapa Vertigo je vyrovnaná, 67% vyhraných zápasů v poslední době pro oba dva týmy. Nicméně Eternal Fire tam mají odehráno podstatně víc duelů. Na druhé straně pro Mousesports, ti jsou teď na win streaku už 5 zápasů, dokonce 3 z toho best of trojky, minulý týden právě z EPL, z ESL Pro League, kde zvládli skolit Ants, zvládli skolit Complexity, zvládli skolit Heat a já si myslím, že oproti takovýmhle týmům přece jenom Eternal Fire jsou o krok pozadu, i když porazili 2-0 Liquid nedávno, takže ten jejich výkonnost je minimálně pohyblivá. No, pohyblivá a či nepohyblivá, uvidíme čo skoro v tomto zápase. Neviem úplne informácie, tu veľakrát sme sa stretávali s technickými problémami a s rôznymi delaymi, ale pevne verím, že sa hráči čo skoro môžu sadiť na hernom serveri a vás potešiť. Vydajte do chatu vedieť, dámy a páni, keď už sme tu takto, všetci spoločne, taká tisícka ľudí, tak komu fandíte? Či je to Eternal Fire, či máte rád Turkov a možno nejaký turkish kebab, alebo práve druhú stranu tým z Nemecka, možno nejaké nemecké pivo, alebo neviem, čo im sú charakteristickí Nemci, vochtulka, pomôž mi. Mezinárodnosti. Medzinárodnosť. Mezinárodnosti. Jo, a právě tam teď já sypu svoje huhýky, klikám to tam o 106, takže já mám jasno, kdo si myslím, že vyhraje první mapu. Já doufám v tu 2-0 ještě pořád a diváci, teda ještě můžeme využít toho downtimeu, určitě tu je ještě spousta přebytečných fanoušků Sinners, kteří ještě neslyšeli o tom, že můžu zapsat do chatu vykřičník Sinners, pokud je chtějí podpořit i na svých sociálních sítích nebo na jejich sociálních sítích. Určitě můžete najít i třeba Mousesports nebo aspoň Frozenu v Twitter nebo Instagram nebo něco takového, tam taky hoďte třeba follow, pokud to nemáte na Playzone, tam můžete taky hodit follow. Teďkonc já tady pozoruju, že na streamu máme trošku black screen. Nič, prepol som to už späť do hry, takže mali by sme A vidieť čoskoro hru, lenže opäť raz nepočujem zvuk. Neviem, že či je tam počuť ten zvuk, mne to väčšinou trošičku blblo, čo sa tohto feedu týka, takže neviem, či máme aj YouTubeový feed náhodou v zálohe. Keby sme rýchlo preskočili na YouTubeový feed. Každopádne nám už zápas začal a Mouse už vedú 1-0, tak to je mi veľmi veľké prekvapenie, pretože ja teraz ten screen som nevidel s zápasom, ale čakal som, že ty sa na to pozeráš. No, já jsem se koukal a najednou jsem se koukal, že to bylo 1-0, jak jsem se tady rozvášnil nad statistikami, já si nejsem ani jistý, jestli tam vůbec ten pistol round byl odvysílaný, až tak jsem byl hluboko v myšlenkách. My aspoň máme možnost sledovat to, jak Frozen masakruje na rampě hráče Eternal Fire, takže pokud jsme vynechali pistol round, tak aspoň tenhle ten highlight na 2-0 nám může napovědět o tom, jak ten zápas bude probíhat. Eternal Fire volí do třetího kola jedno hrdinské AKčko, druhou boxíka, jinak tam mají Deagly. A my sice trošku pozdě, ale přece se tady pouštíme do toho zápasu. Jenom ještě trošku s tím timerem, mezi tím Voxy zabíjí Dextra, tak já mám 34, 3, 2, 1. Tak doufám, Já že mám jsem to správně. 27, 26, 25 a mně nejde output, takže ospravedlňujeme se menšie.
technické problémy. Tak máme stále 16, ešte skontrolujeme, či bude fungovať zvuk tak, ako má, lebo zase to bude posunuté ako klasicky. Nebudeme sa vyhovárať, budeme sa to snažiť čo najskôr fixnúť, aby ste mali čo najlepší audiovizuálny zážitok. Ešte rýchly reštart tohto feedu. No a my sme v kole s číslom 3. A pevne verím, že to nebude problematické a že nám to nebude zbytočne sekať. Smoky pre mouse, aby spomalili celkový prechod, ale stále nám to trošičku mrzne laguje. Netuším vôbec kvôli čomu. Ale napríklad na ESL Pro League sa nám to nestávalo skoro nikdy a tu práve je to také trošičku zvláštne. Neviem, že či to je práve zlý signál z Maďarska. Vidíme ďalší súboj, ktorý vyhráva JDC. No a čaká na ďalších borcov, ktorí sa veľmi rýchlo valia smerom na B-kový side. JDC, Zekro Mito dostáva celkom pekne vytagovano práve s Deaglou a B-kový side je okamžite v rukách týmu Eternal Fire, ktorí sa tam chcú veľmi rýchlo umiestniť a veľmi rýchlo si tam počíhať na svojho oponenta, ktorý by to ešte teoreticky chcel retakovať. No jenomže to, že si to nakonec rozmyslí, přeci jenom někteří z jeho kolegů mají dost peněz na to, aby třeba forsli aspoň famasy a mít tu jednu plnou důležitou M4 do toho dalšího kola, to určitě Torži teď má v plánu. Uvidíme, jestli přežije proti čtyřem zbývajícím hráčům Eternal Fire, ale ti si do tohohle kola odnesou vybavení v podstatě zadarmo a s jedním AKčkem, které ani nemuselo fragovat, tak vlastně tím pádem by se dalo říct, že je full eku s nějakými pistolkami bez vesty zvládli takhle skolit Mouseports. Sice je to jedno kolo, dobře, ale hned takhle se spolu ukazuje, že Eternal Fire budou kousat a že ta CT strana sice je favorizovaná, ale že jednoduchá rozhodně nebude. Takže si nakonec úspěšně odnesl tu M4 do dalšího kola, nějakých 3 až 3,5 tisíce na kontě myšáků, ti budou moct do těch pamasů a podle mě by to byla správná volba snažit se zarazit tohle momentum dřív, než si to turecký tým vybuduje a odnese si to třeba na nějaké úplně ještě další patro, co na Vertigu ani nemusíme vidět. Teď jdou do toho kola právě se dvěma M4kami, jednou MP9, dva kalachy na té straně, proti tomu nakonec jenom safe, jenom eko na straně Mouseports. No, Eko, teraz budú mať veľmi ťažký čas smerom na B-čkový side. Ja si myslím, že by sme to mali prepnúť asi teoreticky na tú YouTube-ovú verziu, pretože tento clean feed je, no však sami vidíte, takže rýchlo to prepnem na kamery vo chvíľku. A potom, ako náhle budeme mať nastavený práve ten in-game, tak sa do toho pustíme. Takže nebojte sa nič, ty môže zatiaľ možno aj nejaký ten zvukový komentár pridať. Radio Castle zvou 4-2 situace, už padá ale i Dexter, poslední Frozen živý pro Mouseports je za elektrikou a pod palbu hned dvou hráčů je srovnaný stav na 2-2 a teď konečně Mouseports budou mít peníze na to, aby investovali do plného nákupu, sice Torži a Frozen, Frouži alebo Tourzen. A radši ani jedno z těch kombinací. Každopádně ty nebudou mít zrovna plné kapsy granátů a tak Eternal Fire budou v ekonomické výhodě i do tohohle pátého kola. Tady ještě vidíme highlighty, které zvěstovaly konec toho předchozího. Teď ale 10 pušek v rukou 10 hráčů, spousta granátů. Torži hned v úvodu počastován za polovinu svých životů. JDC ještě se snaží vracet úder, ale je to na Ibora jenom za 12. Většina hráčů Eternal Fire hrají zatím poměrně obezřetně. Není tam žádný rychlý výběh na Ačkovou rampu. Tam v pistol roundu už, nebo v tom anti-eku prvním, jim Frozen ukázal, že tam cesta nevede minimálně ne žádná, co by nebyla strastiplná. Musí Voxix, Zantares a jeho kolegové se seskupit než s minutou 10 na časomíře teď, tak půjdou dopředu směrem k tomu Ačkovému sajtu, Bčko tentokrát neukopované a Torži, ten nahitovaný hráč, tak ten právě brání to Ačko, takže tady by Eternal Fire mohli mít výhodu. Pojďme si ještě rychlosti zladit, 53, 52, 51, kolik máš ty? 52, 1, 50, 49.
Sem tak o vteřinu pozadu? No, trebalo by ti ďalej počítať, lebo ty si sa akurát sekundu predtým zastavil, než ja som 41. Útok smerom na Ačkový side, frozen, zatiaľ s molotovom v ruke čaká, či náhodou nepríde nejaký flash, alebo sa nezačne plantovať bomba. Eternal Fire sa už budú musieť poponáhľať s týmto plantom a ten molotov asi na paza nedosiahne. Ten sa rýchlo vyhýba a frozen ukončí jeho život. Kobe, let's go, teraz retake 5v4, mohli by to chalani z mouse zvládnuť, stačí ešte trafiť štyroch svojich oponentov, ale bomba tíka nebezpečne, zachvíľkuje na 20 sekundách, molotov pod voxikové nohy, ten sa presunie trošičku viac, wide open, dobrý headshot, druhý headshot na Frozena, Dexter ako vracia naspäť, že stále Imor a trojica hráčov, ktorí chcú stále challengeovať, bomba je defuzovaná, ale Imor stále na svojich nohách, Dextrom popravený, 1v2, Xantares versus Torži, ktorý stiahuje a bude savovať svoju M4 do ďalšieho kola, Eternal Fire sa dostávajú na tretí bod, zatiaľ to nevyzerá tak, že by to mala byť jednoduchá 2-0 pre Maus, ale všetko sa môže rázom a veľmi rýchlo zmeniť. No, ty kola sú zatím hodne tesná a tam nechybilo mnoho, kdyby třeba měl ešte hráč, co kryl defúzera, co kryl Toržiho ešte o pár nábojů víc zásobníků, tak mohli usmrtiť i posledního z tureckého týmu a takhle Xantares ho nakonec zvládl poslat k zemi po tom, co Dexter musel vytáhnout USPčko. No ale důležité je, že tam zase není žádný baj a Mousesport jsou v té nechvěle známé spirále ekonomické, ze které se jako na CT straně dostáváte velmi těžko. Vy musíte vyhrát kolo bez toho, aniž by vám vlastně někdo umřel. Teď Voxik posílá k zemi Dextra, takže tohle kolo to nebude. Tohle kolo je to jenom právě to jako ta jedna savenutá M4 a Eternal Fire zatím nenechávají nic náhodě. Berou to tím správným tempem, grupují se na ty správná místa. Teď směrem na Ačko, kde je jediný bránící hráč Frozen, který jenom spíš pozoruje, jestli se tam někdo odváží a hned ho to i stojí život. Voxik zatím střílí opravdu krásně. Voxik, aj napriek tomu, že je snajperom svojho týmu, tak dokáže akačkom rozdávať veľmi nepríjemné hlavy, bomba je plentnutá a hráči Maus sa pokúsia dostať sa do retakeu, veľmi dobré prekvapenie od Toržiho, dokáže získať ešte jeden kill, nie, lebo Majer je presnejší v tomto aimovom dueli, no a ostáva JDC, ktorý ešte challenge Voxika, mysnuté hlavy z jednej aj z druhej strany, ďalší bod na stranu Eternal Fire, oni pomaličky, ale isto kráčajú za víťazstvom na svojom vlastnom mapiku, predsa to nie je úplne bežná mapa, ktorú by Maus jedli každý deň na večeru za posledné 3 mesiace, ak sa nemýlil, mali len na tejto mape 3 zápasy, z toho 2 sa im podarilo vyhrať. Čo je veľmi dobrá štatistika, 67%, ale oproti tomu, čo Eternal Fire majú 8 zápasov a tiež podobný win rate, tak je to zatiaľ málo. Ale stále musíme myslieť aj na ten rozdiel v HLTV rankingu, že Maus sú v top 10, ak sa nemýlim. A Eternal Fire žiaľ nie sú na tom tier 1 Counter-Strike úplne tak usadení a momentálne sa pohybujú na 29. mieste. Ale to je pořád ta první třetina té první stovky, takový konec toho týru 1, možná přelom týr 2, ok, dobře, ale teď to je Dexter, který úřaduje na midu, ten tam poslal k zemi hned trojici hráčů, postupně mu tam napíkovali jako na střelnici, JDC to dokončil, kontaktní bod opět pro Mousesports, ti mají pro Toržiho konečně AVPčko a na druhé straně Eternal Fire ti musí konečně utrácet peníze, měli dokonce i přes 10 000 na Voxikovi, takže teď to bude určitě rozříznuto tak nějak vejpůl, nicméně Eternal Fire pořád dobře připravení z těch prvních kol na to, aby tlačili ekonomicky na cokoliv, co tam teď Mousesports budou chtít vymýšlet. Ti aspoň mají něco málo v banku po tom, co rebuynuli, takže by ještě mohli, když tak forsovat, jenomže to je právě ta obtížná svízelná situace, když máte napůl na další buy. Teď právě to vypadalo, že tam bude výhoda pro Eternal Fire, jenomže v zápětí to bylo vytradováno jedním z hráčů Mousesports a je z toho 4v4, takže já jsem tady sice rozebíral potenciální scénář do dalšího kola, ale tohle ještě vůbec není rozhodnuté. Tentokrát Eternal Fire volí Bčko. Máš pravdu, pomaličky, ale isto sa približujú a pripravujú sa na to, aby rozhádzali práve bečkový site, kde sa nachádza len jeden braniací hráč, ten musí zakolovať zás svojich teammateov, pôjde dopredu JDC, dostáva full mlieko a spray down z druhej strany, Dexter veľmi rýchlo reaguje, in-game leader, ale padá hneď v zápätí Xantaresovou rukou, 1.24 rating 2.0 podľa hltv.org.
riadny strelec, takže na ňo sa pripravte a na ňo sústredte svoj zrak z týmu Eternal Fire, pretože tento borec má už veľmi dobré skúsenosti práve na celkovej hernej scéne. Bomba je opäť raz plentnutá, Maus sa budú mať opäť raz musieť pustiť do retakeu Frozen spoločne s Torzim. No jenomže tohle jde hodně pomalu, i protože tam Torži musí pracovat s tou těžkou optikou. To Frozena stál život, Torži nemohl tradovat, protože zrovna chodil tím elevátorem a teď bude ještě rád, pokud savene svoji zbraň. Zantares a Voxik a Paz, ty už jdou jiným směrem, ti už nebudou hantit tohle kolo, ale opět odskakují na dvoubodový rozdíl. A myslím si, že to ještě pár takových kol a už to bude pro Mousesports problematické, sice jejich T-Site je poměrně silná, ale přeci jenom tady ty kola končí takovým jednoduchým útokem většinou, kde prostě Eternal Fire je tak nějak jako přeběhnou. Sice dobře, berou to obezřetně a útočí na ta správná místa, jenomže Mousesports jakoby úplně nebyli zatím probuzení, probrání do tohoto dne. Je sice neděle, ale oni dneska pracují, my taky dneska tady pracujeme, musíme vám povědět o tom, že Mousesports nestačí finance na to, aby si koupili úplně všechno, co potřebují. Musí si navzájem nadropovat zbraně a nakoupit do nuly. Takže několik z hráčů tam nebude mít úplně ideální komplement granátu. Nakonec to bude jenom Dexter, který má dva, což není určitě úplně špatné, ale přeci jenom pokud Eternal Fire probíhají tou obranou, tak tam je každý kus utility velmi důležitý. Poďme si ešte raz čeknúť čas. 10, 9, 8, 6, 5, 4, takže 3. Si vpredu. Vieš to na chvíľku stopnúť? O sekundu? Jo. 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48. Jo. Sme na tom, sme rovnako. Torši pikuje! To bol miss, huge miss od neho, ešte aj granát misuje Dextrovi pod nohy, tak toto nie je veľmi ideálny začiatok kola pre Maus. My sme sa ale nebavili o tom, že by Eternal Fire mohli vyhrať túto best of trojku. Aké sú tam šance podľa teba? No když to teď vidím, tak myslím, že by to teda musel být rozdílem 2-1, ale myslím si, že šance třeba tak kolem nějakých 35% možná. Myslím si, že Mousesports, pokud se neproberou teď, tak se proberou na svojí vlastní mapě a tam už to budou mít v klidu a jakmile půjde do tuhého na třetí mapu, tak si myslím, že přece jenom Mousesports mají na své straně o něco lepší playbook, bohatší na stránky i nápady přinesené právě z těch různých kultur a národností, co tam hráči Mousesports reprezentují. Teď australský borec Dexter, jediné ze svého kontinentu, ale fragy hned dva. A třetí nenechal na sebe dlouho čekat. 4-5, kontaktní bod, pěkná práce a Mousesports teď to přežili s pěti lidmi, takže teď se můžou vrátit do zápasu, teď můžou mít případné peněžní polštáře do dalšího pohodlného kola. Koľko málo chýba, jedno USPčko, bim, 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 jedna hlavička, ešte si vychutnal, aj Xantareza, vynikajúca práca od in-game lídra Mausa, oni sa môžu pustiť do ďalšieho kola, kedy ešte stále ale nezresetovali ekonomiku na druhej strane, ale sú k tomu veľmi blízučko a uvidíme, či zahrajú aj tento proaktívny play. Xertion nakoniec len hodil molotov a stiavuje sa späť do Bčkového sajtu. Žiadnu proaktivitu od Mouse neuvidíme, akurát na tej rampe by mohol prísť agresívnejší play práve od Dextra. Ten misuje svoje prvé Hčko a tak sa asi stiahne. Ešte spray do smoku, nejaké hity by tam prileteli, ale žiadna eliminácia ešte neprebehla. A Eternal Fire sú už pred bránami Ačkového sajtu. Klop, klop, kto je tam? Turecký. Turecký borci, ktorí si brúsia zubky na myšičky. Frozen. Tak to bolo veľmi tesné. Ani Dexter netuší o polohe oponenta. Imor získava jeden kill a Dexter taktiež nepresný na svojej puške. Veľmi veľká škoda pre Maus a Torži sa to snaží celé zachrániť. Lenže už je tam veľmi veľká presila oponentov. Nestihol stlačiť spúšť, ale dropuje bombu. Veľmi výhodná pozícia pre counterteroristov, ktorí majú bombu teraz pod kontrolou. Minúta do konca. Eternal Fire sa budú musieť poponáhľať po bombu a položiť ju na Ačkovom sajde. Jediný granát v rukou JDCho, ale ten nemá čas na to, aby házel, protože Vivo Imorovi ještě kosmeticky upravuje stav na 1v3, ale tenhle klač s defuskami sice možný, ale už teď je možný,
4 Eternal Fire, velmi pěkná T-side, teď to zkusili i na ten Ačkový side a tam jim to vyšlo v podstatě kontaktní play, kdy oba bránící hráči Mousesports tam stáli uprostřed ničeho, snažili se navzájem tradeovat, ale tenhle úhel je pro toho útočícího hráče s Kalachem nesmírně výhodný, on stačí, když pustí kontrol a jenom začne sprejovat a takhle sprejoval Xantares do JDCho a dokončil tu práci a teď Mousesports místo toho, aby budovali svůj ekonomický bank, svůj náskok, nebo se dotahovali na svého oponenta s rovnaným skóre, tak teď prohrávají o dva, musí investovat do nuly a navíc tam mají i několik famasů a jediné defusky právě na Frozenovi. Veľký problém, keby Maus prehrali toto kolo, pretože by sa museli pustiť do ďalšieho eka alebo do nákupu do 2000 a tým pádom by Eternal Fire neskutočne utiekli, mohli by vyhrať aj prvú polovicu mihnutím okna. Takže verme tomu, že Frozen a spol to zvládnu, ďalšia stena so smoukou a hráči Eternal Fire sa už nachádzajú na Ačkovom site. Bez straty jediného života, trošičku nahitovaný, vidíme, že je tam pas, molotov ešte do siteu, Imor dostáva boost, veľmi agresívny je hrajúci Imor, pri takejto príležitosti by sa mal asi držať viacej pozadu. Maus majú ešte nejaké utility na retake a som zvedavý, či sa im to tentokrát podarí. No jo, jenomže to by tam musel jít poměrně rychle, anebo nesmějí ztratit Frozena, protože ten má jediné defusky, Torži tam teď vstoupil a hnedka druhý frag, a cože? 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 Tak dobře, no, tak Xantares je postřílel a Eternal Fire mají 7, ale tohle bylo až nějak moc jednoduchý pro něj, nebo ono to vypadalo jako, že prostě mu tam lezou jako boti, nebo oni to nejsou boti, ale prostě... Oh. Dobrý, já to chápu čím dál méně tuhle otočku, tu jsem už fakt nečekal, asi to vem na chvilku, protože já si dojdu pro ručník nebo tak něco, protože tohle bylo docela hustý, no. Po servitky. Yes. Dobre, 12. kolo pred nami a musím povedať, že Xantares zahral veľmi pekný moment, ktorý si určite dá do nejakej tej highlightovky. To by mohla byť veľmi veľká rana pre Maus, ktorý by sa ešte nemusel ischopiť na counterteroristickej strane. Je to 4-7, 12. kolo, oni bez nákupu. Ďalšie dosť teoretické kolo pre tým Eternal Fire, ktorý by si tým pádom pripísali víťazstvo v prvej polovici. Vidíme, ako postupne opäť raz útočia smerom na Ačkový side, žiaden odpor od Maus, ktorí stakovali Bčko. A opäť raz Eternal Fire majú aj šťastenu na svojej strane, že neprikráčali do heavy staku na Bčkovom side, ale že sa môžu krásne usídliť práve na Ačku a takto si pofarmiť jeden kill za druhým, ešte problémiky, ktoré robili hráči týmu Maus, ale žiaden ekonomický damage pravdepodobne nepríde, jedine, že by JDC z tejto pozičky zabil jedného z hráčov, eliminoval, alebo možno aj bude saveovať Digo, Xantares ale na neho číhal, veľmi dobre Xantares, aké má skóre Xantares, poďme sa na to pozrieť, 9-5-1. Ale Voxik, ten má dokonce 15-7. Ten tam je ten hlavní tahač. Ale kdo to tahá na druhé straně ke dnu trošku, zatím je Zershion a z takhle vysokého patra ten pád musí bolet. On je zatím pouze na jednom killu 10 smrtí a tak tahle posila týmu Mousesports z řad jejich akademy týmu možná aspoň dneska nebyla tou ideální, když jsme Zershiona mohli sledovat v pátek, tak to tam předváděl mnohem lepší výkony, takže možná to je ten jeden individuál, co teď na tom serveru se nevyspal až tak dobře, jako ti zbylí. Nicméně tu první polovinu už vyhrají Eternal Fire, teď je jenom otázka, jakým rozdílem poslední tři kola, co Mousesports můžou získat a podle mě i potřebují minimálně dvě z těch třech kol. I kdyby měli těch 7, tak to stejně bude těžký. Teď ale Zershion bude testovaný na midu. Letí tam na něj přímo molotov, on spozoroval jednoho z útočících hráčů, takže tam může také poslat ten svůj, jenomže Imor je na midu hodně rychle, Torži ještě bude bránit, ale viděl tam jednoho z hráčů předtím, než se rozplynul ten smoke a Imor padá nakonec na Zershiona a ten tak dokazuje, že fragovat umí a že podržel svoji pozici. Přesně v tu chvíli ještě dropnul bombu, co uhořel, ale tohle jsou problémy spíš pro Eternal Fire. Pás sa dostáva do konfrontácie, dosť možnej konfrontácie proti JDC mu, ten si pripisuje double kill, otáča sa o 180 ako balerína, lenže Xantares asi nechcel mu veľmi dovoliť sa rozšantiť na tanečnom parkete. Bombu nemá vo svojich rukách, ale kľačový moment 1v3 by teoreticky mohol uhrať. Poďme sa na to pozrieť rovno z prvej osoby. Letme piky, už jeho pozícia je známa, toto by mal byť triple pick, ale Xantares stále žije.
5 životov a Dexter ho nakoniec dokončí. Je to 5. bod na strane Mouse a musím pochváliť, že veľmi dobre crossfirely a nedovolili Eternal Fire operovať z midu, odkiaľ ich útok putoval. Máme tu technickú pauzu. No to nie je veľmi príjemné. Technické pauzy nemáme radi. Oni nebudú zase operovať server, ne? To by nemuseli ďalať takovúhle vec. Neviem, odkiaľ, od koho majú servery a tak podobne, ale počul som, že čo sa technických problémov týka, tak posledné 3 dni sú nimi preslávené, takže dúfam, že tie technické problémy nebudú dlho pretrvávať a niekomu sa vám vybili slúchadla alebo niečo podobné. Alebo vytiahla sa myška z počítača. To by bol najmenší technický problém, ktorý by nás sprevádzal, ale... Čo, chat, ako sa vám páči zatiaľ tento zápas? Je to 8-7, favorit zatiaľ dostáva celkom na frňáčik. Eternal Fire vidíme, že na teroristickej strane vedia celkom pekne hrať, majú pripravené nejaké straty a dokážu ich krásne exekutovať a hlavne na Ačkovom sajte hrajú vynikajúco. Mid im tentokrát síce nevyšiel, ale aj Bčko je celkom také hrozivé. Ale hlavne ten Ačkový site je problém Mouse brániť. Jo no, podle mě oni nejsou dostatečně proaktivní na té rampě, neposílají tam dostatek spamu, třeba Vitality jsou v tomhle s tom perfektním týmem, kteří většinou to Ačko drží už z dálky, už tu rampu drží, kdežto tady je agresivnější play od Mouseport spíše na midu, tam Zershion zkouší do smoku sice správným směrem, ale trošku vedle, na druhé straně Major, tak ten tam nenašel svého oponenta, ale už postupuje kupředu. Ten se stáhnul, Zershion by potřeboval hrát opatrně, protože přeci jenom kdyby pustil ten mid, tak by z toho mohl být kolaps na ten Ačkový site, kam právě teď Eternal Fire míří, minuta 13 do konce kola a Immor už rozhazuje smoke do plantu a Immor postupuje dopředu, Frozen padá z obou směrů. Život Zantares ho zabil nakonec, Major na Dextra, Zershion tradu aspoň na Immora, ale Torži, JDC a Zershion teď musí stopovat ten plant v nepříznivé početní situaci a Voxik tam si našel Zershiona a tohle vypadá na další save, protože JDC ještě pořád je hodně daleko. Áno, áno, ten už asi ani nepôjde do tohto retakeu, bolo by to zbytočne úplne riskovať tieto zbrania, aj keď nie je 15. kolo, do 15. kola, aspoň s jednou M4-kou AK-čkom, teoreticky nejaké MP9-ky by mohli dropnúť svojim teammateom, ale JDC to predsa len skúša, dráždi hada bossov nohou, to sa väčšinou nevypláca, bomba je už pri poslednej štvrtine, tam už veľa času neostáva a Mouse sa stiahli späť do svojich nôr. 9. kolo pre, alebo 9. bod pre tým Eternal Fire a opäť raz je to Ačkový site, ktorý tečie. No ale s tímhle Mouseports už jako měli hodně času něco dělat, teď půjdou do toho posledního kola v ekonomicky nepříznivé situaci, kdy sice můžou nadropovat několika hráčům, jenomže to rozhodně nevýjde na plný baj, nevýjde to na granáty a Eternal Fire, pokud zase půjdou na Ačku, tak si myslím, že prostě vemou double digits, protože tam zatím Mouse nedokázali prostě ani jednou. Ani když čekali na retake, tak je tam postříleli. Když se snažili zabránit bomb plantu, tak jenom vyskočili a umřeli na B. JDC tento aspoň bere trošku proaktivně na B, takže může sehnat informace a může nechat zrotovat svého kolegu. Jenomže Frozen padl hned v úvodu Immor za 3. Cože? Oh my god. Opravdu turecké turety, které posílají... Yeah. Za druhou, za třetí a i čtvrtou. Teď JDC tam sice je proti čtyřem, už třem, taky hraje jako hrdina, jenomže přeci jenom ty fragy, co tam teď Immor naklikal, to je prostě disrespect, on ani nezačal sprejovat, teď se ještě vytapoval Ace. Nazdárek 10-5. 10-5 prvá polovica a na záver tejto prvej polovice prichádza Acelelelele od Immora. No a uvidíme, ako to bude vyzerať práve po výmene strán. Mouse budú musieť ukázať veľmi perfektnú teroristickú stranu, inak sa rozlúčia s touto mapou ako porazený. Samozrejme do tejto best of trojky stále idú ako favoriti. Lenže veľmi veľká škoda, že v prvej polovici nedokázali svojho oponenta potrápiť. Rozdiel medzi tými týmami je 23 miest, alebo 23 týmov. No a to je celkom ako dosť, ale videli sme aj zápasy, kde je 100 týmov rozdiel, alebo 50 týmov rozdiel. A aj takto dokázal Outsider vyhrať. No 67% majú tieto týmy na mape Vertigo a začína nám druhé pištolkové kolo, kde...
Maus útočia smerom na Bčkový site. Pas dáva informácie svojim teammateom, že by mohol byť problém práve na tomto položisku, ale ešte ten finálny útok neprichádza. Musíme si na ňo počkať. Maus vylepšuje svoje pozície. Vidíme veľmi veľa utilit na ich strane. Sú tam smoky, nejaké hečka, fleše. To je na tejto mape trošičku bežné, pretože fakt si musíš pripraviť ten site, aby si sa do neho pohodlne dostal. Predsa je tam veľa cornerov, ktoré si potrebuješ odsmoukovať a tieto prvotné smoky letia a zabrania rotácii jednotlivým hráčom, čiže tu musí byť pas nekompromisný s jeho teammateom. Zatiaľ misuje svoje prvé šoty. JDC už v smoku snaží sa vyhantiť svojho oponenta. Boxík ešte z rohu. Čo tu bude na Bčkovom site? Xertion s double killom a bomba môže byť položená na Bčkovom site. Mouse budú môcť znižovať, ak teda nevyhrajú títo dvaja borci Imor a Xantares retakeovú situáciu 2v4. No, zatím jedni z těch úspěšnějších hráčů v řadách Eternal Fire, nicméně Imor musí čekat a držet pozici, když má dual berety, tak se neodvažuje tam vyběhnout jen tak, aniž by Xantares získal aspoň nějaké informace. Ten už to dělá, vidí hned tři oponenty a tak backuje. To je signál pro to, aby Imor ještě popušoval, jenomže Xantares spadl, takže ani plán uzavřít zbývající hráče Mausport v plantovišti nevyšel. Frozen si odnese ty berety do dalšího kola a ten pistol round byl poměrně přesvědčivý, byl to vlastně takový základní execute akorát v pistol roundu a Eternal Fire sice správně tušili, co se děje, jenomže hráč, co tam hrál na tom růžku mapy za tím kovovým sloupem, tak nezvládl zabít JDC ho dostatečně rychle, ten tam dal aspoň jeden kill a pak už se to od té chvíle začalo sypat. Nevím, jestli to byla taktika, že bude bejtit, každopádně svého teammatea tak trošku nabejtil a Mousesport z toho mají úspěšný pistol round, těžký nákup, dva kalachy, dva galily, Mac ten do dalšího kola, na té druhé straně pochopitelně force buy, dokonce MP9 na Imorovi i nějaké ty granáty. Takže tady si Mousesport budou muset dávat pozor, když vykročí spoza rohu pomalu, tak mohli teď přijít o jednu z hlaviček, pas tam byl s Deaglem. A stále je, stále sa snaží hroziť proti svojim oponentom, Imor taktiež veľmi agresívne, Eternal Fire v tomto kole veľmi agresívny a hlavne, nevidím tam, je tam nejaká 5-7, ktorá by mohla byť veľmi nebezpečná, ďalšie Deagle, pas na close, Majer na veľkú vzdialenosť, nejaký boost aj z druhej strany, Torži má crosshairy jedného zo svojich oponentov, veľmi dobré od Torjiho, double kill od Torjiho, veľmi dobrý open smerom na Bčkový side, Voxik je dosť vzdialený na túto pištoľku, Deagle by sa mu viacej hodil, ale closeuje ten range, ide do smoku, chce prekvapiť Dextra, možno Frozena, dáva informácie, že mu tam ľudia behajú okolo a teraz vyklika jedného, vyklika možno aj druhého. Tam ale JDC hasí celú situáciu. Imor posledným hráčom v 1v4 dostáva vysprejováno. Mouse eliminovali všetkých svojich oponentov. Ostávajú 4 naživé, dokonca si plentnú bombu. Všetko ide zatiaľ v ich prospech a zrazu sa nám to celé začína otáčať, dámy a páni. 7-10, už to je celkom hrateľné. 3 body chýbajú na to, aby sme videli vyrovnané skóre. A ešte raz si môžeme pozrieť tento nádherný highlight v podaní Torjiho a Voxika, ktorý sa snažil hroziť do chrbta. Jako já, sorry, ale Voxikovi jako naprosto chybí jakýkoliv slušný vychování podle toho, jak moc proběh tím smoukem a jak tam v podstatě prefajeroval Frozena, který sice jakožto jeden z hráčů Mousesport tušil, že tam někdo v tom smoku je, on to info měl, ale prostě Voxik a on jede dál, on už má v rukou tohle kolo pro změnu kalach, nemá ho komu předat, kdo by měl vestu, ale Dexter tady může srovnat nice. Na 4v4, ještě ho to málem stálo život, ale tady jsou už Eternal Fire v problémech po tom, co padne Xantares, Frozen sice jenom s Galilem, ale určitě lepší než jenom Deagle, jenomže Voxik, ten má tu větší artilérii, ten už se nachází v tom ačkovém sajtu a jeho teammate zároveň scoutují pod B. Takže tady co nevidět bude celý trojlístek zbývajících hráčů Eternal Fire, jenomže aim punch, Voxik nestačil teď na Dextra, Torji ukončil páze a Majer sám se 30 životy a Deaglem, ten může se jenom jít podívat, zdali tam nezvládne sebrat si ten kalach do dalšího kola. Bolo by dobre aspoň jeden kalach si usavovať, aj keď do ďalšieho kola Eternal Fire budú disponovať plným arzenálom zbraní. Neviem, nie som si úplne istý, že či sa im podarí získať AVPčko, alebo že Voxik bude mať dostatok peňazí na AVPčko. Majer nedokázal nič, 8 bod na strane Mouse a Mouse vyzerá oveľa lepšie za teroristickú stranu ako na counterteroristickej strane. A tým pádom dohrávajú druhú polovicu na tej pohodlnejšej pre nich. Čím ešte môžu kľudne získať mapu svojho súpera.
Tá to bola veľmi pekná hlavička, ale nestačilo to na to, aby Eternal Fire získali kolo a stále si budú musieť počkať. Možno pri tomto plnom nákupe budú možno väčšou hrozbou proti myšičkám, ktorí stále disponujú veľmi kvalitným nákupom, aj keď nie sú čisto nákačka, vidíme tam nejaké galily, ale aj tie dokážu táto random zbraň, ako by to niektorí povedali, dokáže spraviť veľmi veľké problémy. Já si myslím, že Galilei je hlavně hrozně levnej, ono, jak můžeš prostě forsovat Galilei jako tak na random, prostě jenom když někdo dá o frag 2 navíc, tak ta zbraň konečně si našlo svoje místo v tom arzenálu. Mně přijde, že předtím to bylo takový, to, že vždycky ten hráč strašně brečel, když měl v rukou Galilei. Teď za těch 1800 už je to takový akceptovatelnější. No, 4v4 situace v 19. kole, Mousesport se budou snažit dostat na kontaktní bod právě na Bčkovém sajtu, kde bude bránit opět Pás a Majer. Pás tam je už nablízko, má pouze půlku zásobníku, bomba. Ale to stačí na to, že ho Majer teď krásným hečkem ještě ukončil německého reprezentanta a Frozen teď potřebuje hledat prostor, musí dát podle mě aspoň dva fragy, jinak tohle kolo pro Mousesports nebude mít dlouhého trvání. Zeršen, ale z 8 HPčky ještě zvládl na midě najít Imora a najednou si musí Eternal Fire krýt oba uhly. A to je příležitost pro Frozena, aby se prosmíkl do plantu. Netuší, že oba hráči jsou na elektrice. Teď to mohl Zeršen potvrdit. Nice. Teď už to Frozen i ví, bere bombu 40 sekund. 57 HP, to je to, s čím Frozen teď může pracovat. Má v rukou pouze Galil, jeho oponent už dva fragy tohle kolo, pořád 100 životů, ještě granát se tam našel. Jenomže Majer, ten teď ztratil svoje informace o tom, kam se Frozen vydal, ten klidně mohl třeba běžet s nožem do jiného patra. Majer to ale bere obezřetně v posledních 20 vteřinách a tak nechá Frozena položit. To je dobrá zpráva do tábora Mousesports, budou mít dostatečný ekonomický polštářek tak na dva další báje. Teď Majer, 11 nábojů, ale Frozen úspěšnější, 9-10, kontaktní bod je na světě a Mousesport jsou blízko k tomu, aby dorovnali tu nepříznivou první polovinu. I like it, ako to hrali pekne na čas, krásně si to Frozen čistil, či náhodou někdo nie je na close range, položil si bombu a ještě dokázal vyhrať aimový duel, kde jeho oponent čakal, kým mu Frozen vyjde do krosu, veľmi dobrý aim a tu sa ukazuje Frozenová kvalita na nielen na Akačku, ale na Galile. Xertion určite jeden z hráčov, ktorý dosť dopomohol k víťazstvu v tomto kole. No a tu vidíme ten finálny kill. Kontaktný bod je na svete. Na Maus majú príležitosť teraz rovné skóre. Torži misuje svoj prvotný shot, ale má tam na podporu aj svojich teammateov, ktorí by ho v prípade nejakého toho hrozenia mohli buď zachrániť, alebo veľmi rýchlo refragovať. Imor z MP9 na blízku vzdialenosť je to ideálna zbraň, ktorou by mohol zabiť aspoň jedného hráča, pretože odtiaľ to veľmi uniku nie je. Hečko ešte, ktoré mu neuštedrilo veľa damage'u a teraz sa snaží utiecť. Imor získal ten prvý kill a dokonca aj utiekol, takže veľmi dobrá správa a veľmi dobrá práca hlavne od Imora. Ježišmarja, Zantares má tenhle ten nástroj smrti, jeden frak s tím sice ještě vyčaruje, ale potom je tam Dexter s Turžim, je z toho srovnaný stav 3v3 a tak to, co Imor vykřesal na začátku, je teď opět uhaslé, je to srovnané. Potom, co Pás prošel takhle dozad, tak by se ještě s tím kolem mohlo stát cokoliv, jenomže trojice kolem Torjiho a Dextra mají v závěsu i Zertiona, který mimochodem se probudil. Já jsem trošku říkal, že by potřeboval a už je na 12 kilech, takže už má víc než někteří z jeho kolegů, i třeba víc než Frozen. Voxik teď ale v pozici, aby odchytil tuhle možná nečekanou rotaci přes žebřík. On tam je v tom lůžku, čumí ještě do zdi. Vidí přímo ty hráče, nikdo se tam nepodíval, ne. To ne, tohle to Zeršen ještě stihne z otočky a tohle je furt vyhratelný 20 sekund, jenomže na blízku tam je teď ještě Imor a ten ukončil svoji krvavou práci 11-9 pro Eternal Fire a místo srovnaného skóre, tak jsou to nějaké ty free guny do rukou tureckých hráčů a Mousesport se asi budou ještě hodně častovat, pokud tuhle mapu třeba nevyhrají za právě tohle kolo. No je to pozícia, ktorú si nečekli hráči Mausa, stalo ich to celé kolo, aj keď mali ten časový tlak, nemohli sa možno obzerať kade tade, ale túto pozíciu by trebalo čeknúť občas. Tentokrát ich to stálo dvoch chalanov a plus ešte Xertion veľmi rýchlo zareagoval, čiže mohlo to dopadnúť ešte horšie, ale tá proaktivita hneď zo začiatku Eternal Fire začali tlačiť, využili tie svoje zbrane na 100% a teraz majú setupnuté AWPčko vo Voxikových rukách, ktorý je už síce nahitovaný na 59 životov, ale to pre snajpera vôbec nevadí, aj keby mal jedno HPčko, stále dokáže strieľať. Zrejme, nebudeme porovnávať jedno HPčko zo 100, ale
lepšie ako keby si mal len kalašník. V tomto kole Frozen umrel? Asi bol flashnutý a Observer nám trošičku zaspal, pretože my sme nevideli tú prestrelku. Imur na rampe vytiahnutý, Mouse nútený to zrotovať pred Bčkový side a odtiaľ sa pokúsiť takenúť Bčko. Jeden molotov, ktorý padá do sajtu, Voxik misuje svoj shot, môže si ale vylepšiť svoju pozíciu, flash, Voxik sa krásne otočil, pas píkuje, veľmi dobrý headshot na Toržiho, už sú tu len dvaja hráči, Mouse, ktorí mali dobré momentum zo začiatku druhej polovice, ale teraz trošičku zasekli, JD si spotol Voxika, ale dostáva vysprejováno od Xantaresa. A Dexter v 1v3 dostáva projektily a Xantares to celé ukončí. Skôr 12-9 dámy a páni a Mausa zatiaľ zasekli pred Double Digits. A Eternal Fire snažia ukončiť túto mapu čo najskôr a posunúť sa do druhej mapy Mirage, kde majú Maus 90% winrate. Jo, tak akce kolem Frozena gravitovala ve výtahové šachtě minulé kolo. On možná opravdu dostal možná ten flash a odskočil, jako kdyby se snažil vracet zpátky k té spawnu od rampy před Ačkem a třeba zatočil až trošku moc, jak trhl myší, když dostal flashbang třeba nebo tak. Můžeme se jenom domnívat, co tomu předcházelo. Každopádně podstatné je, že slovenský reprezentant tam byl usmrcen, aniž by se o to zasloužil jeho soupeř. Teď z toho mají Eternal Fire kolo proti Eku a můžou jít i na 13, pokud budou úspěšní a zároveň teď ty peníze sice byly dlouho na nule, dlouho se tam přetahovaly od nějakou kontrolu nad tím zápasem, ale teď to vypadá, že Eternal Fire se nebojí to vzít do vlastních rukou, jenomže Dexter ten to tam poslal z čisté jasné. Xantares teď nemůže si vybrat cíl, radši jen tak poslal pár nábojů na odstrašenou a potom sám odstrašeně odbíhá pryč, musí zpátky do sajtu, minuta do konce kola a Mouse Sports mají ve svém eku velmi cenný map control, dokonce Torži má M4, ten může využít právě na tom headshot angle. Voxik teď misuje, Xantares ale napravuje tuhle chybu, Torž je právě s tou jedinou silnou zbraní, leží na zemi, JD si musí s bombou do boční, Xantares je velmi agresivní, protože ví, že to je bomb carrier, JD si je na low HPčkách, jenomže Zerčion ukončuje Glockem, Dexter za Frozena, to ne, a tím, že napravuje práci na Voxika, ale Majer teď to má s pásem mnohem jednodušší, 2v2 proti Glockům, to už si teď připíšou kluci z Eternal Fire a další nevynucená chyba od Mouse Sports teď stojí velmi příznivě situaci v eku, to je škoda, tam mohli mít ty double digits, tam se mohli katapultovat zpátky do toho průběhu zápasu, ale místo toho je to 13. bod pro Xantarese a spol. Veľmi veľká škoda, že Mouse to úplne nekoordinovali, aj keď veľmi dobre pokusí práve s týmito zbraniami niečo vymyslieť. Vidíme, že predsa len Frozen mal M4, asi jediný hráč, ktorý mal automat v rukách Mouse, ktorý sa šikovne dostali na Ačkový side, ale bola dropnutá bomba a Eternal Fire nedovolili svojmu oponentovi získať $800 pre každého jedného. Tu máme ďalšie kolo a Eternal Fire vyskúšali trošičku agresívnejšie hrať práve tú rampu, ako aj v predchozích kolách. Torži toto veľmi dobre eliminuje, získal kill na Imora a ďalšia eliminácia do tábora Mouse. Je to 5v3 a teraz je príležitosť sa dostať na double digits, to je hop alebo trop, inak to nejde. Ale tropy teď přistanou přímo v tom sajtu, Majer to tam podpálí, ty stupně jdou nahoru, ale ty stupně má v merku i Dexter, ten tam měl vyúhlováno přes smoke a tak už je to jenom dvojice Turků naživu, už jenom jeden po tom, co izraelská střela přes mid usmrcuje páze a Majer teď poslední ještě zkouší, udělá z toho 1v4, zapříčiní to to, že si sebere ještě defusky, takže teoreticky by mohl ještě zkusit jít po tom defuzu, ale 4 fragy a tak málo prostoru, to si myslím, že Majer by měl spíš přemýšlet nad tím savem, možná to bude takový ten polosave, poloexit frag, co hráči občas takhle machrují, že hrají si s nebezpečím a stejně přežijí, jenomže na tu bombu tam už se prostě nedostane. No, machruješ, kým nedomachruješ, tentokrát Majer ešte vyskúša hečko, toto by mohlo veľa znamenať. Torži, Dexter, prežijú to títo dvaja borci, ešte je otázne. Obidvaja prežili, čiže hečko nepadlo až tak dobre, ako by si Majer predstavoval, ale veľmi dobrý pokus, tý Beťar 1. Ešte raz sa môžeme pozrieť na celú akciu, opäť je to Ačko vysájať, či už jeden alebo druhý tým na teroristickej strane je úspešnejší dostávať sa do sajtu, veľa killov do smoku, Xertion veľmi nebezpečný na svojom AK
čítačku ešte odchytával práve rotujúcich hráčov z bečkového setu, aby sa nepokúsili vôbec o ten retake a Eternal Fire boli veľmi ďaleko od toho, aby vyhrali túto retakeovú situáciu. A pozrite sa na to, dámy a páni, majú teraz len pištole a mouse môžu ďalej znižovať a možno, že by mohli už konečne Eternal Fire dohnať na tejto mape, kde nezačali vôbec dobre. Ale easy double digit sice, ale ne až tak easy pro Dextra. Ten teď daroval jedno ze svých AKček proti vůli Voxikovi a hned zdvojnásobil palebnou sílu Eternal Fire. Mezitím myšáci toho využili, aby si udělali nějaký ten prostor k Bčku, kde Zershion čeká na ten pík a právě usmrcuje jedno z držitelů téhle prestižní T-side zbraně. Pás ještě zkouší to s Deaglem do smoku, jenomže tam lítá hodně molotovů. Nicméně ta kanonáda Deaglu teď Zershiona a Spol radši odradí, protože si je vědom toho, že se tam nachází asi tři a možná i více oponentů a Frozen mezi tím využívá toho prostoru, aby si zabral Ačkový site. Netuší, že za rohem je tam ten jeden bránící Imor, který tady na Ačku už předvedl docela psí kusy, jenomže jenom s Deaglem proti čtyřem lidem, když mu tam rotují teammate teď, no Mousesports by mohli trošku zrychlit, jinak tam budou čelit přeci jenom větší opozici a zároveň i flanku od Majera. No, to bude veľmi ešte zaujímavé. O, Imor. Imor dostane vantab od Frozena. Vynikajúca prácička zatiaľ od Mouse. Je to 3v2. Už je to len jediný hráč pás, ktorý píkne proti Toršimu. Lahodný kill. Nádherný flick od maďarského snajpera. 11. bod na stranu Mouse. Zatiaľ to vyzerá veľmi kontrolovane, ale bol to len nákup možno jednej zbrane, alebo jedna sejvnutá zbraň na strane Eternal Fire. Tentokrát to bude úplne iná báseň. Dúfam, že to nebude balada alebo niečo podobné, ale musí jednoducho prísť ďalší krok od Mouse a niečím novým prekvapiť, pretože Ačkový side už vyzerá tak, že Eternal Fire aspoň z počiatku kola dokázali kontrolovať, potom sa myšičky trošičku pohrali s obranou Eternal Fire, rozhýbali ju a jednoducho potom bolo jednoduchšie sa dostať na Ačkový side, keď už rampa bola úplne voľná. Snáď sa im podarí ešte niečo vymyslieť a dokážu si zobrať mapu super a to by bola veľmi dobrá správa, pretože na druhej mape ja očakávam jasnú dominanciu práve od týmu Mouse. Je tomu tak. Teď ještě Eternal Fire se snaží dokonat tu svoji práci. Voxik má AWPčko, 4 M4, ale co tam chybí, tak žádné defusky na žádném z hráčů Eternal Fire a Mousesports sice hrají poměrně pomalu, ale do toho plantu se většinou dostanou. I když třeba občas prohrajou to kolo, aniž by tam stihli položit, protože tam je nějaký rychlý trade mnoha hráčů najednou, tak oni se dostávají do těch plantů často a když nemáte defusky ani jedny a máte ještě AWPčko, se kterým se třeba neretakeuje úplně dobře a pak takhle Zershion usmrtí Majera na midu, tak je to recept na to, aby Mousesports se mohli pomýšlet na ten kontaktní bod. Voxik sice kouká, ale nevypozoruje tam vůbec nic. Pás za svým oblíbeným ocelovým beamem, co tam drží konstrukci rozestavené mapy Vertigo, Imor je ten, co jumpsputuje na druhé straně. Poměrně dobrá pozice nebo dobré rozpoložení od Eternal Fire, kde by měli chytit jakékoliv info, ale schytat i hlavu za svoje informace od JDCho, to by určitě nechtěli a právě tak se to děje. Dvojitá výhoda pro tým Mousesports. 20 sekund do konce, ale... Nádherný kilo JDCho, Voxik si se skoupoval na túto pozíciu, ale nestihol stlačiť spúšť. Nakoniec Eternal Fire budú musieť saveovať ďalšieho kola. Mouse ešte v tomto turnaji nestratili ani jednu jedinú mapu a teraz kolujú, že nechcú stratiť ani práve mapu supera, kde Eternal Fire hlavne na tej teroristickej strane hrali veľmi krásne. Čo sa týka head to head, tak tieto týmy sa proti sebe postavili v Rubet Cup 2022, kde sa hral Nuke, Mirage a Inferno. V dvoch prípadoch, a to na Miraži a na Inferne, dokázali tým Eternal Fire poraziť svojho súpera 16-12 a 16-13. 16-12 na Miraži. A Mouse vyhrávali 16-2 práve na mape Nuke. Nás čaká Mirage, takže som zvedavý, že či Mouse vrátia tú prehru práve svojim oponentom, alebo nie. Imor a krásne s Xantaresom ešte získavajú nejaké killy. Jeden z nich len prežíva. Imor zem štvorkou a ostatní hráči pravdepodobne dokúpia do 2000. Do nuly by to asi nebolo veľmi vhodné, keďže už je to fakt close score a do konca tohto zápasu veľa kôl neostáva.
Ano, tam jsme byli ještě možnost sledovat ten frak od JDCho, to byl ten klíčový frak, co dostal Mousesports na tenhle kontaktní bod a co zároveň zamíchal kartami natolik, že Eternal Fire teď musí v balíčku hledat jakékoliv zbraně, ale ty M4 prostě na ruku nepřichází. Zantares sice tam má tu jednu, co byla odsejvovaná Imorem a byla mu přehozená, jenomže rozhodně nebudou všichni jeho týmejti disponovat tím, co by si třeba představovali do takhle důležitého pozdního 26. kola první mapy Mousesports versus Eternal Fire. Máme tu semifinále dokonce a ve finále čeká ten zlatý hřeb večera později. Kdybyste náhodou nevěděli nebo zapomněli, tak vítěz tohohle duelu, tohle z té best of trojky, pak nastoupí proti Sinners a bude se tam bojovat o postup na Blast. Takže já jenom, abych takhle nastínil do budoucnosti, co nás ještě bude dnes čekat, ale na to musíme nejdřív dohrát Vertigo. Zbývá několik málo kol do konce. Teď se láme chleba a ten chleba je prozatím pro Eternal Fire už takovej trošku vyvanutej, už se to nekouše úplně dobře a fragovat po takovém jídle by asi nebylo úplně ideální. Možná právě proto teďkonc nemají na svůj nákup a Mousesports mají jedinečnou příležitost srovnat znovu na 13-13. A na showdowne ich budú čakať týmy, ako sú Astralis, Vitality, Heroic, Big, Complexity, Evil Geniusy, Stylu, Sangal, Fluxo, Vertex, Sharks. Takže je tam poriadna dávka tých týmov, ktoré sa budú snažiť zabojovať ešte aj o celkom pekný prize pool 135 tisíc. No a samozrejme aj o kvalifikáciu do hlavného fall final, kde sa hrá o krásnych 425 tisíc, ale my sa poďme pustiť do kola číslom 26. Xantares opäť raz stopuje dvojicu hráčov, Dexter JDC, dokonca aj do Smoku. No a vidíme, že Voxik i Mor nemajú až také ideálne zbrane, ale stále ešte kontrolujú Ačkový site. Minimálne jeden z nich Mouse dostali po ňufáčiku. A budú musieť ešte rozmýšľať, že či fakt chcú ísť na ten bečkový site, kde Torži skoupuje do sajtu. Xantares ide pre informácie. Torži, čaká. Jej. Misnutý shot. Xantares Peak, ktorý ho stál aspoň zo pár životov. Ale Torži by to mohol ešte raz vyskúšať. Čisto teoreticky 52 sekúnd do konca kola. Vyskúša to ešte raz Double Peak spoločne s Xertionom. Dobrý boost pre Xantaresa. Ten dropuje bombu a stále prežíva. Dokáže to stiahnuť za elektrínu. Bomba stále nie je plentnutá. Torži ju pick-upuje a Frozen bude musieť pokryť svojho teammate. Lenže granát padajúc rovno na Toržiho hlavu mu rozplasne všade naokolo na sajte a Frozen ostáva v 1v3, skúsi plant bomby a je to len fake, má tam line-up, ale nedokázal udržať svoj spray. Opäť raz nemáme vyrovnané skóre a Eternal Fire odskakujú dvojbodovým rozdielom. No a já už začínám facepalmovat poněkud hodně, protože tohle bylo druhý, možná snad třetí eko, co Mousesports spustili svýmu oponentovi. No. A navíc ještě to jsou takové chyby, jakože Oni prostě si nerefragli tady třeba. Jasně, Frozen byl o dva kroky moc daleko, ale sniper píknul, netrefil se, nerefragnul. Jasně, že ty pistole vyhrajou, když necháte oponenta dokola pořád přebíjet tu jedinou M4, co má prostě s ní vyspamovat všechny hráče po jednom, že jo. No, nakonec je z toho fullbuy na obou stranách, Imor jde dopředu. Ten potřebuje tady prostor, protože Frozen ten už získal, stojí ho to nějaký životy, no. Frozen tam ale může ještě pořád najít svého tureckého oponenta. Je to opravda hra Turka z myší a ten teď nedokázal fliknout, takže Frozen nakonec úspěšnějšího zmrazil k zemi. Xantares ale zvládá opět za dva double spray down. Proč se tohle děje? Zase nikdo netradne, až teď JDC, 3v3, tady opravdu v závěru mapy Mousesports musí trošičku přidat do tempa, protože ty rozestupy nejsou ideální, teďkon Majer tam může najít Toržiho s bombou, nakonec hráči dokážou zaběhnout spoza rohu, ale Xertion tam je trošku moc dlouho a Torži teď musí s JDC vymyslet něco s minutou na kontě. Je tohle vyhratelné, to určitě, jenomže budou muset někoho najít osamoceného a to je Majer, 2v2, 45 sekund, je často klidně otočit. To je hra na mačku a myš, vyzerá to tak, sa tu krúte okolo Ačkového sajtu, 2v2, stále hrateľná pre jeden aj pre druhý celok, lenže čas hrá proti teroristickému týmu. Torži vyčkáva, bude pikovať proti pazovi, lenže neúspešný vo svojom spraydowne, pas
Bol pripravený na svojho oponenta, dropnutá bomba na veľmi nebezpečnej pozícii. JDC proti Pazovi, tentokrát by to mohol myšičkám výjsť, dobrý headshot, ale ostáva len na 23 HPčkách. Voxík, malé AVPčko, keď mysne, však JDC bude mať ešte príležitosť vyhrať toto kolo. Jenomže on má hečko, takže nemusí na ani default. Stíle. Na default príde to hečko, pozor! Jaks. Tam se nedá nic říct jinýho, protože 15 bodů pro Eternal Fire, tady JD si mohl přemýšlet opravdu jak chtěl, ale prostě nemohl tušit, kolik granátů by Voxik měl, a tak vzhledem tomu, že tam nebyl ani čas odputovat až na Bčkový site, tak je z toho map point hnedka třikrát pro tým Eternal Fire a force buy do nuly na Deagly Tech Niney, ale pěkný komplement granátů na straně Mousesports. No s tebou úplne súhlasím, ale žiaľ granáty nevyhrávajú zatiaľ kola. Potrebujú teraz získať 3 kola v rade, aby sa dostali do overtime. Eternal Fire majú voľný arzenál zbraní. Na druhej strane máme len pištole, nepríjemné hečko. Torži, Frozen, nahitovaný JD si len trošičku, ale Imor bude nebezpečnejší, pretože sa chce so svojou MP9 zapísať na kill feed, lenže dostane vysprejováno. Mau získavajú open kill, majú jeden smoke na ačkovom site, mal by tu priletieť aj druhý, pretože Xantares má veľmi dobrý výhľad a ten smoke akurát teraz priletí. Eternal Fire do smoku na JDCho, sprška projektilov, ktorá našla aspoň jednu myšičku, a ďalšia sprška projektilov, ktorá možno ukončí alebo nemusí. Bomba je plentnutá, 31 životov, Dexter to stiahuje na defenzívnejšiu polohu. Je to 4v4, no čo Vochtulka, je toto posledné kolo, zvládnu to hráči týmu Eternal Fire. No, jsou tam dva smoky a dokonce se tam přebírají nějaké další, takže je můžou hodit na tu bombu, jenomže defusky jsou pouze dvoje, takže pokud tam dojde k nějakému chaosu, vzhledem tomu, že už je posledních nějakých 17 vteřinek do výbuchu bomby, tak teď musí hráči Eternal Fire jít dopředu. Oh, Zantares yeah, dostal nice. Tam boost nahoru na tu bednu, takže Dexter už leží v krvi, Frozen ale má tu hlavní zbraň, on má galo, sprayuje správným směrem, jenomže nakonec defusnu to 16-12 pro Eternal Fire a Mousesports sice bojovali, jenomže právě těch několik kol, ve kterých tam byla ta chyba opravdu evidentní, tak to je ten rozdíl, kterým nakonec Eternal Fire svůj domácí mapping dokážou dovést do úspěšného konce. Presne tak, ako hovoríš, takže máme tu 1-0 a my sa veľmi tešíme na druhú mapu. Bolo to vyrovnané celkom, ale videli sme, že Eternal Fire boli na túto mapu pripravení o čosi lepšie ako ich oponenta. Mousesports si môžu napraviť chuť práve na svojom vlastnom mapiku a poslať to aj na Decider. To všetko vidíte samozrejme po krátkej pauze, takže nikam neodchádzajte, pretože jeden z týchto dvoch tímov vyzve vo finále práve tým Sinners. Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Krem, masívny podsedák s nosnosťou 150 kg, 4 opierkami a nastaviteľnou bedernou podporou. To správne pre každého hráča na dlhé hodiny hrania za počítačom. Davis.com, tvoja herná výhoda. Tento pořad sponzorují monitory Samsung Odyssey s QHD rozlišením pro maximální zážitek ze hry. Samsung. Buďte u všeho, co se děje doma i ve světě, a sledujte CNN Prima News na sociálních sítích. Důvěryhodné a srozumitelné zprávy z domova i ze světa, které jsou všude tam, kde jste i vy. Na Facebooku, Instagramu, Twitteru nebo na YouTube. Reagujte a sdílejte. Naše příspěvky i vaše názory. CNN Prima.cz. To jsou informace kdykoliv a kdekoliv. Herní zážitek na jednom místě, to je Vodafone Playzone Arena. Nově otevřená v Praze na Chodově u obchodního centra Westfield. Unikátní herní centrum pro kluky i holky jakéhokoliv věku nabízí veškerý servis. 55 herních počítačů, 8 konzolí, virtuální realita, přímé e-sportové přenosy, bar a i bistro se šťavnatými burgery. Přijď si zahrát s kamarády, sledovat e-sporty a hlavně se bavit. Vodafone Playzone Arena je otevřená každý den, tak to doraž očíhnout. Na portále playzone.cz jsme společně s partnery Dell a Alienware spustili podporu nejrůznějších herních komunit. A tak si téměř každý den můžete přijít zahrát turnaje o peněžní výhry.
Čekají na vás soutěže ve hrách jako CSGO, Teamfight Tactics, Rocket League a další. Tak na co čekáš? Přijď na playzone.cz a vyhrávej parádní ceny. Možná si právě teďka říkáte, co ti dva tady zrovna chtějí. My dva vás od září budeme provádět novými díly tutoriálu. Nesláším tu hru! Ale replay přece miluješ, ne? Tvá na fóry jsem tady já. To nebyl žádnej fór, ty kašpárku. Ach, to nejlepší ze světa Games pro všechny pařany. Já si myslím, že si to nějaký diváky najde. OK, tak se nezapomeňte dívat. Enjoy. Sobotní obídky s novejma dílama replay a replay tutorial. Kdo nezná, tak Na české a slovenské e-sport scéně unikátní místo pro sledování statistik, zápasů a informací k jednotlivým utkáním. To je Zápasovník. Tak přijď na portál playzone.cz a ať už ti se e-sportu nic neuteče. Herné kreslo je trónom každého správného hráča. Davis Krem, masivní podsedák s nosnosťou 150 kg, 4 opierkami a nastaviteľnou bedernou podporou. To správne pre každého hráča na dlhé hodiny hrania za počítačom. Davis.com, tvoja herná výhoda. Tento pořad sponzorují monitory Samsung Odyssey s QHD rozlišením pro maximální zážitek ze hry. Samsung.
Buďte u všeho, co se děje doma i ve světě a sledujte CNN Prima News na sociálních sítích. Důvěryhodné a srozumitelné zprávy z domova i ze světa, které jsou všude tam, kde jste i vy. Na Facebooku, Instagramu, Twitteru nebo na YouTube. Reagujte a sdílejte. Naše příspěvky i vaše názory. CNN Prima.cz. To jsou informace kdykoliv a kdekoliv. Herní zážitek na jednom místě. To je Vodafone Playzone Arena. Nově otevřená v Praze na Chodově u obchodního centra Westfield. Unikátní herní centrum pro kluky i holky jakéhokoliv věku nabízí veškerý servis. 55 herních počítačů, 8 konzolí, virtuální realita, přímé e-sportové přenosy, bar a i bistro se šťavnatými burgery. Přijď si zahrát s kamarády, sledovat e-sporty a hlavně se bavit. Vodafone Playzone Arena je otevřená každý den, tak to doraž očíhnout. Na portále playzone.cz jsme společně s partnery Dell a Alienware spustili podporu nejrůznějších herních komunit. A tak si téměř každý den můžete přijít zahrát turnaje o peněžní výhry. Čekají na vás soutěže ve hrách jako CSGO, Teamfight Tactics, Rocket League a další. Tak na co čekáš? Přijď na playzone.cz a vyhrávej parádní ceny. Možná si právě teďka říkáte, co ti dva tady zrovna chtějí. My dva vás od září budeme provádět novými díly tutoriálu. Nesláším tu hru! Ale replay přece miluješ, ne? Tyba na fóry jsem tady já. To nebyl žádnej fór, ty kašpárku. To nejlepší ze světa Games pro všechny pařany. Já si myslím, že si tu nějaký diváky najde. OK, tak se nezapomeňte dívat. Enjoy. Sobotní obídky s novejma dílama replay a replay tutorial. Kdo nezná, tak Na české a slovenské e-sport scéně unikátní místo pro sledování statistik, zápasů a informací k jednotlivým utkáním. To je Zápasovník. Tak přijď na portál playzone.cz a ať už ti se e-sportu nic neuteče. Príjemný dobrý deň prajeme, dámy a páni, po krátkej pauze sme späť. Nám začína za chvíľočku druhá mapa Miráž, o nej sme už trošičku rozprávali, ale Vochtulka, vedel by si nám zhrnúť nejaké poznatky alebo očakávania, s ktorými by sme sa mohli pustiť práve do druhej mapy? Určitě, já mám očekávání jedno, a to, že Mousesports o trošičku zlepší svůj výkon, ale možná i bez toho by tady se svým 90% winratem na Miráži měli být úspěšnější než Eternal Fire. Eternal Fire, tam mají 50% winrate ze 4 odehraných map, ale přece jenom Mousesports, pokud prohrajete mapu takhle těsně a víte, že jste vlastně jako svého soupeře tak nějak přehráli, jenom jste udělali pár menších chyb, tak já si myslím, že prostě Mousesports... Je to takový must have pro ně tady být aspoň ve finále, takže si myslím, že se podíváme na tu třetí mapu. Já si myslím, že Mousesports dokonce vyhrajou poměrně jednoznačně ten Miráž. Tak jasné, tam třeba se určitě pozerať aj na to, že ten víťazný tým pojde do finále v playoff do súboja proti týmu Sinners. My už můžeme pomaličky, ale isto vidět nějaké ty zábery na... mapu, ktorú budeme hrávať, bečkový side, vidíte, že tá plachta nie je úplne ideálna, ale tak nebude sa tam skrývať, keď bude pršať, aj keď vyzerá, že na tejto mape už pršať nepršalo riadne dlho. Každopádne týmy by mali byť čoskoro ready rozbehnúť tento zápas, no a keby si mal strieľať od boku a len tak si tipnúť, že aké skóre bude na tejto mape, čo by si tipol? Aj vy v čete si môžete tipnúť nejaké to skóre, napísať nám, dať nám vedieť, že koho favorizujete v tomto zápase, alebo po prípade komu fandíte. No já si myslím, že já si třeba tipnu takových 16-7 pro Maus, možná 16-9. To by bol veľmi rýchly koniec za mňa. Myslíš, že daj double digits? Ja si myslím, že 16-13 za mňa. Oh, takže nice. My tu budeme ešte dlho. No jasne, do večera. Myslíš si, že budeme mít overtimey na tom Newku třeba na třetí mapě? To by bylo něco. Co? To by bylo. A kebyže hlavně na finále jsme mali na každé jedné mapě aspoň jeden overtime, to by byla parádička. No. Nevím, já jsem ještě plánoval něco stihnout, než odbije půlnoc, ale ten harmonogram dneska je nastavený, takže by se to mělo stihnout. Stejně taky Majer stihnul entry fakt na Zeršiona, potom co se tam vyrojili myšáci z rampy, teď nějaký je to líbačky ve smouku, JDC ho to stojí život, Torži také padá, Dexter tam je sice ještě živý, jenomže jenom na chviličku, jenom na jeden frak, a tak je to na našem slovenském želízku v ohni na Frozenovi, aby našel 4 cíle, 2 z nich je tam na několika málo HPčkách, ale tohle pro Maus bude hodně těžké, pás nakonec usmrcuje slovenského střelce a 1-0 pro Eternal Fire na jejich CT straně.
1-0. Mám Maus, budu musieť doťahovať na svojho oponenta na svojom vlastnom mapiku, nemajú ani pletnú bombu, tým pádom neočakávam, že by išli do Forcebuyu a budú asi pokračovať na tejto mape do druhého kola len čisto s pištoľami. Možno to budú Glocky, možno niekto zoberie Deagle, ak sa niekto cíti, ale peňazí tam na rozhadzovanie určite nie je. Dexter bere Flash ešte, aspoň by mohli vyskúšať plentnúť bombu na Ačkovom site. Voxik ide ale dopredu, možno sa tu stretne s viacerými hráčmi, získava jeden kill, bude v problémoch, zabíja troch hráčov a až následne prichádza eliminácia. Imor sa to snaží celé zakončiť svojimi dual baretkami, ale prehráva proti Xertionovi, je to 2v3. Stále celkom hrateľná pre Maus až do tejto chvíle, kedy prišiel Xantares a usmrtil Xertionovho spoluhráča, in-game lídra, a pravdepodobne príde aj on o svoj život, ak prehrá túto prestrelku samozrejme. Ta MP9 je neskutečná zbraň, on stejně pázově tam jednu cinknul, sice za 50, ale na tu dálku hnedka za běhu z píku. Zeršen má sice 9 a minutu a teď umřel, ale určitě zbraň dobrá, zbraň pochválená, je jeho aim samozřejmě, ale to nic nezmění na tom, že Eternal Fire jdou do vedení 2-0, zachovali si tam tři zbraně, teď mají Mouseports na to, aby nakoupili, opravdu se ta organizace jmenuje Mouseports, mimochodem jenom ten klan tak je zkrácený poněkud, aby se to možná lépe vyslovovalo lidem, co mají méně rádi multisylabičná slova než já, ale nakonec tady teda full buy pro Mouseports, 5 AKček a takový ten bonus round na té druhé straně, jenomže Voxik tam mohl zainvestovat do AVPčka, takže aspoň jedna těžká, opravdu ta nejtěžší zbraň, co můžeme najít na straně tureckého týmu. Nechcem sa s tebou hádať, ale oni sa premenovali celkovo. Fakt? No. Tak to som asi úplne mimo tým pádem, od tý doby, co zmienili logo? Áno. No tak to som ale úplne mimo tým pádem. A to logo nemají tak dlouho zase, ne? Vypadá no, aspoň víc ako myš a míň ako myš. Ja ti pošlem, aj pošlem do chatu, ak ma to nezabanuje, zdroj. Veľmi spoľahlivá stránka, z ktorej čerpám veľmi veľa informácií o jednotlivých tímoch. Takže... Ja som mal Google, no. No, Google, tak. Nevadí, však aj tak sa dá, aj tak sa dá. No. Však Wikipedia tiež je nejaká stránka. Sice my sme tam nemohli robiť semináre napríklad na vysokej škole, pretože je to nespoľahlivý zdroj. A tu sa to ukázalo v priamom prenose, ale my poďme ďalej. Ideme do ďalšieho kola. Maus sa nepodarilo vyhrať... Vyhrať ani toto kolo, kedy mali k dispozícii AK-47, ostáva jediná jedna na Frozenovi. Ten je opäť raz zakliesnený na teroristickom spawne plus minus a aj z druhej strany prichádza pas, ktorý ho tam skvízne. A počká si, kým mu do crosshairu vyjde Frozen. Ten ale by mohol získať kill, pretože jeho aim je neskutočný, ale challengeovať nebude, počkáme si 27 sekúnd, pravdepodobne do konca kola. A Eternal Fire sú už pripravení ísť vyhantiť túto poslednú myšičku. No ale Frozen by ještě mohl napáchat velkou ekonomickou škodu, nicméně měl by si dát pozor, že pokud přijde o své AKčko, tak to udělá v posledních 10 vteřinách, co zbývají v tomto kole, jenomže to také Eternal Fire ví a tak nepíkují do té doby, dokud kolo není téměř dokončeno a Frozen teď už tam má oponenty z obou směrů a řekl bych, že určitě nepřežije, stíhá jeden frak, ale nakonec po čase umře a 3-0 pro Eternal Fire a tohle je takový snový začátek, ještě si pobrali 3 AKčka ze země, takhle Voxik otevřel na začátku kola, takhle Majer obešel JDCho a ani Dexter tam netušil o Imorovi a Mouseports vypadá, že by potřebovali trošku možná změnit přístup, možná hrát s trochu menším respektem. Teď budou mít příležitost si to zkusit na nečisto v tom eku. Frozen investoval aspoň do Deagla, nebo ho dostal dropnutý a sice nějaké ty malé vesty a tak dále, ale Mouse sice to zkouší na mid, ale do plentu to mají velmi daleko. Skúsia to do smoku, Voxik, teda nie do smoku, videl tam gapu, cez tú gapu videl jedného z hráčov, má tam aj ďalších nalajnapovaných, ale počuje, že pod okienkom sa nachádza myšička a chce sa jej zbaviť práve svojim granátom. Pas ďalej pokračuje, Xantares umiera Dextrovou rukou, ale predtým ešte zabil jedného svojho oponenta. Stále hrajúci Maus, skúšajúc ešte z midu niečo vymyslieť, ale bomba je dropnutá a opäť ostáva Frozen v 1v3. Ak by sa týmu Eternal Fire podarilo zobrať do ďalšieho kola 3 zbrane, čo sa im aj darí,
Tak, budú mať oveľa lepšiu ekonomiku. Na Pazovi napríklad vidíme 8900, 7600, 5900, krásne čísla a Maus sú nútení brať taktický timeout na svojom vlastnom mapeku, pretože začiatok im opäť raz preklzáva cez ich myšiacké pazúriky. No tam do nich sa zatím moc bodů na miráži nevešlo. Teď budou moci konečně znovu nakoupit. Frozen tak zvládl pošetřit po té nešťastné smrti na nový Kalach, ale na straně Eternal Fire tam už je Imor na 6000 a jsou tam pořád ty dvě AKčka v rukou hráčů EF, ale jsou tam i dvě AVPčka. Teď nově Majer si přikoupil druhé a i když Torži má teď to svoje konečně i v tom minulém kole si dal svůj první frak na miráži, tak teď Mousesports budou muset vytáhnout podle mě nějaký pocket strat, aby se dokázali dostat Eternal Fire na kobylku, protože ta defenzíva zatím vypadá velmi dobře připravená a tyhle takey midu tam zatím jenom bourají do Voxikova AVPčka. Teď sice Torži bude moc odpovědět, jenomže úhel, který tam Voxik zabral, je příliš pasivní na maďarského pra a tak zatím kolo začíná takovým menším patem a vyčkáváním. Boom! Voxik získava, dokonca nám ani výstrel nebolo počuť, ako krásne prevrtal telu svojho oponentského snajpera. Xantares taktiež killom, je to 5v3 hneď zo začiatku. V úvode Maus nedokážu vyhrávať jednotlivé duely, kde by mohli otvárať informácie pre Majera spod toho dvoch hráčov, ktorí sa presúvajú nie na bečkový side, ale späť na teroristický spawn. Imor proti Frozenovi. Zatiaľ to vyzerá veľmi najeto pre stranu Eternal Fire, ktorý možno aj túto best of 3 by mohli vyhrať 2-0, čisto teoreticky a vyzvať tým Sinners práve v tom celom grand finále. Karty sú rozdané, kocky sú hodené, JDC triple killom dostáva do 2v2, tak to je prekvapivý triple kill od JDCho a možnosť pre Maus získať svoj prvý bod. No a teď dokonce ještě hráči Eternal Fire stolik a vteřinami na kontě 35 do konce kola, tak netuší, kam ten útok přijde, protože hráči ukořistili ty fragy na midu a najednou tahle rozdělená obrana má možná jenom jedno eso v rukávu a to jsou dotikávající vteřiny už pouhých 20 do konce kola, když se Zershion a JDC dokážou dostat na Ačko, teď tam letí už ten flashbang, teď může Imor volat o pomoc, Majer tam bude docela rychle, ale je tam smoke v sajtu, do kterého Zershion může položit trošku v openglu, ale mezi tím padá JDC na Imora a teď musí izraelská posila týmu Maus, která připutovala z jejich akademy týmu před několika týdny, musí dokázat, že patří do toho main týmu a že teď zvládne vykouzlit první bod pro své kolegy. Bere to oklikou, bere to do okna, skáče dolů, má tam výhled na bombu, jenomže na druhé straně AVPčko, to je vždycky zbraň, která má výhodu v tomhle tom úhlu a nakonec je to ale Majer, který píknul jako první. Imor teď tapuje bombu do smoku, Zershion má čas si přebít několik málo HP na Imorovi, takže ten diffus pro ně bude hodně těžký, ale Zershion zatím nenachází ten správný úhel, na poslední vteřinku první bod pro Mousesports. Tam jeden projektil chýbal a Xertion ho našiel, nakoniec to musel len tapovať, veľmi, veľmi tesné kolo, ktoré JDC nakoniec obrátil svojim triple killom v prospech myšičiek, ešte raz sa na to pozrieme. Nám produkcia samozrejme ukazuje každý jeden kill, dobrý flash, jeden, druhý a mistnutý shot od Voxika, stál aj jeho život. Nakoniec neprišiel spray down do smoku, stačilo Imorovi taktiež len tapovať tak ako Xertion na konci tohto kola. Každopádne Maus sa môžu od tohto odraziť, môže to byť pre nich štartovacia čiara alebo odrazový mostík. Pre ich honbe späť za Eternal Fire za vyrovnaným skóre, pretože potrebujú to ako soľ, keďže túto mapu už nesmú pustiť. No a myslím, že to je docela sladký pro Mousesports, sice sůl je taky potřeba, ale teď k tomu, aby si dopomohli k druhému kolu, jim pomáhá Frozenův entry kill a zároveň i Majer, který neměl dost prostředků na to, aby si přinesl primární zbraň do kola s číslem 6. A tak teď Mousesports můžou zlepšovat svoji výhodu, jenomže tenhle boost byl nečekaný, když Dexter se snaží tradovat, musí si počkat, až přijde JDC a ten už bude s tímhle úspěšnější, vyčistil to Bčko, easy peasy, ale Xantares, ten stihl odrotovat a nevím, jestli to JDC bude čekat, teď už se musel Xantares prozradit, nakonec úspěšnější turecký reprezentant a opět výhoda jednoho muže,
je na světě, tentokrát pro Mousesports, ale tohle kolo ještě není u konce. I když jeden z borců myšáků má pod kontrolou áčkový sajt, tak Voxik tam teď kouká přímo tím směrem, kudy putuje bomba z paláce. Jo, to bude veľmi nebezpečné, Voxik, ale bude musieť veľmi rýchlo zareagovať a veľmi rýchlo fliknúť späť do apartov. Torži vybehuje a bomba je dropnutá, tak teraz je už jasný signál toho, že treba to prerotovať späť na hračkový side. Sedmička, Dexter by mal ísť do chrbta, trošičku zatlačiť, Eternal Fire, Frozen proti, alebo aj takto sa dá, Frozen to celkom pekne vyriešil, Alexander ešte stále nažive, Frozen čakajúc, plentuje bombu. Česne, dostal ho Xantares, je to 1v1, ale veľmi dobre plentnutá bomba pre Dextra, ktorý sa snaží zahrať to trošičku na Spidermana. Bomba už bude defuzovaná, alebo bol to len fake defuse, Xantares si to smokuje a budú to opäť drať stapovačky do smoku, lenže nie je tam dostatok nábojov na to, aby Dexter niekoho killol. Xantares netrafil hlavu oponenta a čo sa deje, nevedaj bombu. Dexter to má ještě příležitost zkusit znova, nahitoval Xantarase, ale ten má možná tak dost času. Já nevím. On nemá refusky, takže nemá čas. No takže nakonec druhé kolo pro Mousesports, nakonec to uklačovali, nebo už teda no, já se to naučil, tak to tenkrát uklačovali Mousesports a já to z té hlavy asi nedostanu během jednoho zápasu, no, tak se diváci budou muset spokojit se zastaralým názvem, ale co není zastaralé, jsou tyhle killy, které máme možnost sledovat a JDC opět Impact Play. Opět double kill v velmi klíčové pozici, kdy tam v podstatě vytvořil tu výhodu, co pak jeho kolegové dopracovali do vyhrané kola i díky takovému headshotu od Frozena, i díky tomu, že se obětoval, aby položil bombu, i když Dexter padl, tak to bylo příliš pozdě pro Eternal Fire a ti jsou teď nucení do EK, minus teda Xantaresové savenuté AKčko. No, Xantares s AKčkom, ten môže byť ešte kľúčovou postavou pre Eternal Fire. Vidíme, že je trošičku agresívnejší práve v konektori, mohol byť extra odchytiť a tak sa aj deje. Mek 10 už by mohla teoreticky padnúť do ruk Eternal Fire. JDC sa nachádza na bečkovom sajte, veľmi dobrý headshot a pokračuje aj ďalej. Ďalší dobrý headshot od neho a ostáva Voxy, ktorý je v markete, ale do sajtu nevidí skrz molotov. Xantares taktiež trošičku vyhnaný zo svojej pozície. Čaká na Toržiho, bomba bude položená za každú chvíľu. Zatiaľ nikto. Unikátny boost, ten nevidíme každý deň, každý deň, nedeľu. A Xerty, on tam pomaličky pikuje Xantaresovi do crosshairu, ale bomba už je roztikaná, takmer na polovicu. Stále žiadny move, neprichádza od týmu Eternal Fire, tí prichádzajú o svojho jedného teammatea. V okienku stále žijúci Xantares, lenže ten spray vôbec nejde. A JDC už vedel, kde sú jeho oponenti a nemal vôbec žiadny problém so svojou Mag 10 zabiť 4. Áno, dobre, počujete, 4 hráčov v tomto kole a taktická pauza prichádza aj na druhú stranu pre tým Eternal Fire zo 4-0 na 3-4. No a JDC sa rozhodl, že tuhle mapu už nenechá své teammatey dělat ty chyby, že proste když na to přijde, tak on tam vyfraguje klidne celý oponentův tým a právě kvůli tomu teď Mousesports jsou na kontaktním bodu a i když Eternal Fire zvládají nakoupit, tam je dost peněz na jedno z AVPček, tak mě se zrovna seknul YouTube, takže nevím, jak to teď probíhá, jestli už běží kolo, ale už jsem zpátky a tady vidíme JDCho práci z replaye a tady tohle vtipná situace, když se tam zasekli o tu zářivku hráči, když chtěli backovat, trošku nešťastná komunikační minela od Eternal Fire, nicméně stejně by asi nesavili to AKčko. Je z toho nakonec ten timeout, který si teď zvládli využít naplno, nakonec to vypadá, že tam žádné AVPčko nepřijde, ač peníze na něj tak zbývaly, tak radši volí hráči Eternal Fire granáty. A těch sice nemají úplně dost, ale něco tam je, ale zase tam nejsou ty defusky. A to už je jedno kolo stálo. Presne tak, jako vravíš. Treba si dávať pozor na plentnutie bomby, pretože teraz je toho palobot robiť, môžu ich myšičky veľmi rýchlo poslať do ďalšieho EK a tým pádom by Maus mohli získavať aj vedenie na svojom vlastnom mapiku. Xerty, on dostáva nepríjemné hečko, ale môže to píknuť proti Xantaresovi, ktorý je ale zatiaľ skrytý, čiže on bude mať ten píkers advantage a my veľmi dobre poznáme Xantaresa a jeho Xantares pík, takže OK, na píkovačky bolo príliš neskoro.
Sertion umiera, JDC pod Xantaresom, ten ho zatiaľ ale nespotuje, pretože vôbec netuší a otáča sa chrbtom svojmu oponentovi, ktorý príde do smoku a mohol by Xantaresa ešte čisto teoreticky prekvapiť, ten sa nestíha otáčať, kill prichádza na stranu Maus, ktorí sa dostávajú pomaly, ale isto smerom na Ačkový site, ďalšia eliminácia do Ačkového siteu, teraz už možno nič nebráni tomu, aby položili bombu, ale Dexter si ešte nečekol za smoke, Voxik by ho mohol potrestať, bomba nie je plentnutá, 39 sekúnd a Voxik s double killom drží ešte nádeje týmu Eternal Fire v tomto kole pokope. Ostáva Majer spoločne s Pazom, obidvaja M4-ky, JDC nahitovaný na low HP a Majer ide do chrbta proti Toršimu. Toto je nebezpečná výchozí pozice pre Majera a hlavne pre Maus, ktorý netušia, že by sa Majer tu mohol nachádzať. No ale ten teď už tuší o Toržim, protože ho slyšel a teď stačí, když projde smokem a ukončí na něm Mausport z momentu, že když začal pokládat, krásná trigger discipline, vybral si ten cíl, co mohl střílet zpátky, pak eliminoval i německého reprezentanta, který sice impact fraguje o 106, ale zatím mu jeho top fragování na tomhle serveru sekunduje Voxy, který také je na double digits už a tenhle zápas vypadá na mapě Mirage vyrovnaný, než jsem ho třeba čekal. Eternal Fire se drží proti ofenzivě Mausports teď díky Voxikovi, díky tomu, že tam ten site nebyl celý prokontrolovaný a že tam teď došlo k chaosu při posledních pár vteřinách, tak teď odskočil Eternal Fire zase na rozdíl dvou, nicméně nemají úplně ideální buy. Ideální buy to není ani na straně Maus a tak, kdo vyhraje tohle kolo, by měl poslat oponenta na Eko. Maus nemali ani šancu, práve nečakali Majera do chrbta, teraz prišiel veľmi nepríjemný ding na JDC, ho Imor má na close range svojich oponentov, púšťa spray, krásny lineup, krásny double kill pre Imora a sú tam ešte aj ďalší hráči na striebornom podnose, Xantares do chrbta dropuje bombu od Toržiho, ostáva Frozen, klasika v apartmánoch v paláci Ačkovom a Xertion, ktorý vrátil na Xantaresa, čiže ešte uvoľnil ten chrbát, lenže pas. To je veľmi veľká škoda, že sa hráči Maus nedokážu dostať z toho zovretia oponenta a zatiaľ sú chytení do myšacej pasce. No já jsem teď měl možnost tam pozorovat Frozena v tu chvilku, co mu tam umřeli teammatei, měl tam nožík v ruce a udělal tam takové to charakteristické zleva doprava myší, jako kdyby nebyl příliš spokojený s výkonem svých teammateů. Tentokrát má možnost na reparát, už jednou se nacházel takhle sám proti mnoha Turkům a i když bojoval tenkrát statečně, tak ho to stálo HKčko po čase. Teď má příležitost se aspoň dostat s bombou na zádech někam jinam než do paláce a může se dostat i blíž k sajtu. Dokonce i nachází potenciální cíle, nicméně jeho náboje lítají ne úplně tím správným směrem a když nahitoval trojlístek reprezentantů Turecka, tak ti zvládli nakonec odskočit na 6-3 a Frozen nemohl položit bombu a tak Maus jsou teď na Eku. Veľmi veľký problém, Maus sa ani na tejto mape nedokážu dostať do jasnej dominantnej pozície, ktorú by sme očakávali v tomto zápase. Predsa len Maus, dámy a páni, ešte raz, 6. najlepší tým sveta. Áno, dobre počujete, proti 29. najlepšiemu týmu sveta. Tu vôbec nevidíme dobrú hru od týmu Maus, aj keď Eternal Fire na tejto mape majú dosť. Teraz nechcem klamať, že aký majú win rate, ale ja čo si pamätám v minulosti, tak Eternal Fire na tejto mape vôbec neboli zlí. Teraz za posledné 3 mesiace je tam štatistika len 50% vyhraných map spoza 4 zápasov, ale Xantares opäť raz eliminuje, tentokrát Dextra 11 kg, 5 smrti, zatiaľ top fragujúcim a dominantným hráčom na hernom serveri a čaká si aj na Frozena. Ten veľmi dobre píkuje proti Xantaresovi, ktorý mal totálne mlieko. Aj pas by mohol byť v problémoch, keď Frozen vytiahne svoj deagle proti svojim oponentom. Ďalší kill od Frozena a ďalší kill od JDCho. Tie deagle zatiaľ veľmi dobre fungujú, lenže Xertion netrafia Majera a ten ešte stále je vrateľný 1v2 JDC a aj Xertion z dvoch rôznych strán. Majer si to krásne rozdeľuje do 1v jednotiek, Xertion ostáva v 1v jednotke, má 100% životov a Majer sa ho snaží obísť a počul, kde padal Xertion a teraz si aj ho počká. Oh my god, to bol huge headshot s poslednými 11 životmi proti Xertionovi, pripisuje 7 bod na stranu Eternal Fire, ktorí už odskakujú 4-bodovým rozdielom od myšičiek a ani taktické timeouty, ktoré berú myšičky, im zatiaľ veľmi nepomáhajú. V rýchlosti sa poďme pozrieť na tieto lahodné hlavičky, ktoré si pridali hráči Maus, lenže nestačili na Majera, ktorý veľmi dobre očakával backstepujúceho hráča. Tu vidíme, že si veľmi pekne predmieril proti JDCmu, no a na skúsenosti obohral práve mladičkého 18-ročného Xertiona. No a tam to vypadalo možná pro Mausport, Maus
Ha, že to je nadějný v té 2v1, oni ho tam měli opravdu v kleštích, jenomže možná právě kvůli tomu mohl poslední přeživší z Eternal Fire očekávat, kde přesně se JDC bude nacházet, a ten prefire je už něco, co prostě je poměrně běžným úhlem. V posledních x letech se v CSku hra na Miráži hodně vyvinula a teď právě můžeme sledovat to, že konektor je jedním z klíčových míst, tam se teď snaží dostat Zertion, má tam Dextra, který mu bude krýt short, a tak sice Mouseports mají bombu před minem, jenomže teď už ji sbírají do svých rukou, opouštějí Bčkové apartmány a přibližují se k Ačku, kde je zatím pouze dvojice bránících, a Zertion už má spoustu prostoru v konektoru. Velmi krásný priestor, který si získali Mouse, toto by mohlo teoreticky výjsť, můžu strajknout z viacerých strán naraz, Eternal Fire sa možno nebudou stíhať až tak dobre otáčať. Frozen, můžeme sledovať tohto hráča, dostáva molotov pod svoje nohy, nemůže i žiaľ ďalej späť na Ačkový site. Zertion síce prešiel cez smoke, ale vymenil si pozíciu so svojím oponentom. Toto nevyšlo úplne pre myšičky, ktorí ale ďalej pokračujú smerom do siteu. Na default padne molotov, ale nejakým zázračným spôsobom Eternal Fire každý jeden súboj vyhrávajú. Torži ešte späť na Voxíka, ale nachádza sa v 1v4 bez plentnutej bomby, bez bomby na svojich ramenách. A Maher je už dávno v chrbte a dokáže eliminovať aj posledného hráča týmu Mouse. Prvá polovica ide na stranu týmu Eternal Fire. A ja chcem vedieť, komu fandíte vy. Či sú to Turci, alebo internacionálny tým Mouse, kde máme nášho slovenského brata, ktorý bojuje, aby nám robil čo najlepšie meno. No jako ono, možná to začíná vypadat, že těch 16-8 je ideálnejch jenom na úplně tu opačnou stranu, než jsme si na začátku mysleli. Tady Eternal Fire už začínají Mouse poměrně rozebírat. Ty teď jsou na Force Buy nebo v nějakém polonákupu do 2000, jenomže tady, i když mají prostor, i když se dostávají do sajtů, i když pokládají, tak prostě to chce nějaký triple quad kill od někoho jako JDC, aby dotáhli to kolo Mouse do konce. A teď je v sajtu. Teď tam usmrtil Majera, právě hrdinu z minulého kola pro Eternal Fire, ale rychlá rotace od Zantarese. Ještě tam má snipera, ale Dexter usmrcuje páze a teď Frozen Double JDC tick. Mají navrh. No, to bylo hezké, a teď bude položená bomba 4v2. Voxik a Imor sice mají hezké zbraně, jenomže Dexter už si taky sebral svůj kalach. A tenhle retek bude ještě hodně těžký. Vyšla taktika, ruská taktika, triple pick, oh my god, what JDC s Mag 10, koľko kilov pridal? 4 kily opäť raz pre JDC, on to je insane performance. Škoda, že neperformuje každý jeden hráč Mouse tak ako JDC. Samozrejme aj Frozen celkom veľmi pekne hraje, ale napríklad sniper týmu Mouse je zatiaľ tichučko ako myšička. 3-10, to nie je veľmi dobré. In-game leader 4-11, to ani neočakávame, že by in-game leader mal byť na vrchu tabuľky, čo samozrejme môže byť, pretože videli sme množstvo in-game leaderov, ktorí sú na vrchu tabuľky, takže o to sa nemusíme vôbec báť. Napríklad taký Navi majú in-game leadera Elektronika, ktorý práve niekedy je top fragujúcim hráčom, predsa len Elektronik druhá najväčšia star v týme Navi. Voxik teraz zistuje informácia, že nikto sa nenachádza pred Ačkovým sideom, ale to je len ilúzia, pretože hráči Mouse budú vybiehať práve z palácu, lenže mysnuté šoty na Imora, ktorý stále môže držať hráčov na krátko, a to by mohol byť ešte teoreticky veľmi veľký problém. Frozen headshotom na Voxíka a toto sa celé otáča o 180 stupňov v prospech týmu Mouse, ktorí eliminovali všetkých hráčov a prišli len k Sertiona. Neviem, ako sa to stalo. Neviem, ako sa dokázali dostať takto ďaleko a neviem, kde sa stala chyba. Možno, že ty si postrehol tú skulinku v obrane, ktorú Mouse následne využili. Já jediná skulinka, co jsem viděl, byla tu, co vytvořil Torži, a nebyla úplně malá, protože on tam mohl píknout z toho paláce téměř v jakoukoliv chvíli, ale ten timing toho píku přišel takový, že tam mohl si vždycky dát frak a zalézt, aniž by někdo mohl refragnout, protože zbytek borců z Eternal Fire už museli řešit něco úplně jiného v tu chvilku. Teď budou muset řešit náčku Dextra, nice. Teda ale krásný míček Kobe, dneska už po několikáté Torži, JDC. Ten sice padl, ale Zertion napravuje chybu jeho kolegy a je z toho 6. bod. Mouseports můžou ještě ukončit tuhle polovinu, nebo Mouse můžou ukončit tuhle polovinu ještě výsledkem 7-8, protože Eternal Fire nejdou s ideálním nákupem, nemají ty AVPčka, oni měli rádi dokonce ten double up setup tady na Miráži, a tak Mouse sice v závěru, ale
nahrávají ten počet bodů, co by teoreticky měli na té straně potřebovat. Takže i když to na začátku vypadalo poměrně jednoznačně, tak se mal zvládli zvednout. Caster Curse, Vochtulko, čo ti budem hovoriť, ty si už odpisoval mouse a áno, nie, že nie. Pozri sa, do smoku, Voxik, nejaké tie hity na svojich oponentov, ale schytal taktiež na 50 HP. Vyzerá to veľmi dobre pre mouse, až teraz prichádza eliminácia, ktorá zabíja ich in-game lídra, je to 4v5-ka, Imor na timing nenašiel, zatiaľ Xerptiona, ale jeho kolega dokázal usmrtiť cez gapu práve v okne v smoku, ktorá bola. Frozen proti Imorovi stále čaká, či to bude Imor píkovať, alebo nie. Zatiaľ Mausu veľmi zodpovedný, čo sa prechodu týka. Používajú hečka, ale to hečko nepadlo presne tam, kde chceli, ale JDC spoločne s Frozenom dokážu zabíjať aj ďalšieho hráča, lenže budú si musieť dávať pozor do chrbta, pretože tam sú už okamžite dvaja hráči counterteroristického týmu, ktorí chcú skvíznuť na Ačkovom side. No ale teď sice Torži něco cítil, jenomže ještě neměl připravenou svoji zbraň ke střelbě a teď už určitě ten druhý flankovací hráč nebude čekaný. Sice Frozen kouká správným směrem, ale měl by si zkontrolovat svoji levou, protože tam teď už je takový hodně zpomalý Zantares Peak, jeden frag, druhý frag a je z toho 9-6 pro tým Eternal Fire a podle mě takový relativně neutrální výsledek v první polovině mapy Mirage, kdy Eternal Fire si to odnesou 9-6. Čo já vím, Vochtulka, či by som hovoril úplně o neutrálnom stave. Ja si myslím, že Maus sú veľmi smutní z toho, čo nám predvedli na prvej polovici. Dvakrát do tejto prvej polovice sa zapísali trojbodovým stríkom, ale určite neutrálnym by som to úplne nezýval, ešte keby to dotiahli do sedmičky, ale nebudem sa hádať. Zatiaľ diplomácie, áno. A mňa ale veľmi prekvapil napríklad ten double flank, to bolo úplne neočakávateľné, že jeden prichádzal z pitu, jeden prichádzal z Ačkového palácu, to Maus nemohli nikdy tušiť a vedeli sme, že Frozen ani neočakával, že by sa ten oponent mohol nachádzať v Ačkovom paláci a veľmi jednoducho si pripísal kill. Eternal Fire na tejto mape hrajú veľmi dobrú hru a teraz po výmene strán nám môžu ukázať, ako sa im bude dariť na teroristickej strane, alebo Maus sa opäť raz môžu vrátiť do zápasu a trošičku zdramatizovať celú túto best of trojku. Uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Správný setup od Maus, kde tam mají tři hráče na Ačku, Dextra ale netrefuje prvního z oponentu, je to Majera, Imor a Voxy, kteří fragují a rázem se to rozplynulo. Tady ten Deem sice ještě je na schodech a u jungle, jenomže Xerption musí hledat malou skulinkou, zvládl tam ještě najít Imora, ale ve dvou lidech, sice s defuskama, to budou mít ještě hráči bývalý Maus Akademie hodně těžké. Jsou tam sice téměř bok po boku, teď už se JDC připojil ke svému kolegovi, jenomže Eternal Fire tam mají perfektní posplan, můžou zdržovat, můžou tancovat kolem krabic, teď sice granát ještě poupravil HPčka jednomu z tureckých borců, jenomže Xerption prostě nemůže jít do plantu a teď ho Majer ještě usmrtil. Další tapáš na JDC ho a double digits pro Eternal Fire a tady Mousesports, pokud počítali s nějakou lehkou domácí mapou, tak já si myslím, že Eternal Fire minimálně studovali ty těch 90% win rate a dělali si counter straty, protože tady vypadá, že jim prostě vychází tak nějak jako všechno a Maus se vždycky zvednou na chvíli, něco uhrajou, ale potom, když Eternal Fire cokoliv změní, tak zase je to zpátky v jejich režii a teď dokonce si Voxik ještě koupil Kriega. Je vidno, že Turecko nie je len o kebaboch a o lacných zubároch, ale aj o kvalitnom Counter-Strike, ktorý nám predvádzajú Eternal Fire. Uvidíme teraz opäť raz slabší nákup na strane Maus, tých sme tam videli už nespočetne veľa. Ale tie Deagle dokázali aj v predošlých kolách celkom nepríjemne potrápiť hráčov Eternal Fire a tu vidíme aj ďalšie tagy, okamžite to rotujú späť na Ačko, pretože tam je stack 4 hráčov Maus, ktorí očakávajú práve to, že by tam nejakí hráči červených drakov mohli dojsť. Ale nakoniec to veľmi dobre prečítali a smerujú svoje kroky práve na Ačkový side, alebo len si počkajú, kým to hráči Maus prerotujú. To je tak múdre, že to moja hlava pomaličky ani nepoberá. No, Mousesports to zatím určitě nepobírají. Ten, kdo to může zjistit, bude JDC. Je to určitě člověk na tom správném místě, protože tam teď míří útok Eternal Fire a právě JDC tam měl spoustu multikillů v té první polovině. Teď má 5-7 na dálku na páze, překvapivě přesně až. A teď musí čelit dalším třem. Majer tam ale máme k desítku, ta přece jenom je příliš rychlá. Ta kadence tam je. Voxik se snažil sice zoomovat, ale tohle není Vipo a Frozen je rychlejší. A teď sice bomba není položená a
někdo z Mouse flankuje, jenomže tady to ještě pořád pro Eternal Fire není ztraceno, protože můžou položit bombu, můžou si vzít relativně slušný afterplant a bude to na Dextrovi, jestli najde aspoň jeden z cílů bez toho, aniž by přišel o život. No a prichádza o svoj život, tu už hráči Mouse prichádzajú obidvaja z jednej strany, Imor pustil hráča do sajtu, Majer by mohol byť v problémoch, Frozen mu dáva headshot dozadu, Imorová pozícia je známa, je to 1v1 proti Torjimu, ktorý má, ale nemá. Bere si až teraz Kriega, nemá ale defuse kity, bej ti to, Imor zatiaľ stále stojí, Torji je na close range, teraz to tapuje ešte raz a stále nemá už čas, je to veľmi veľká škoda, aj keď vyhrá tento aimový duel, tak bude veľmi rád, ak sa mu podarí Kriega zobrať do ďalšieho kola, uteka čomu nožky stačia, jeho krátke míšacie nohy ho nakoniec dostávajú do bezpečia a aspoň sevne zbrhanie, veľmi tesné kolilo a opäť nám raz ukázali myšečky, že to jednoducho s díglami umí, lenže z druhej strany prišiel 300 IQ play, kedy vyforsovali rotáciu späť na Ačkový Sajra, zmocnili sa Bčkového sajtu a následne ho udržali. Tesne, ale udržali. Tam, kdyby JDC ještě přežil třeba 4-5 vteřin, kdyby se stihnul dostat třeba za bench, tak by to ještě vypadalo asi docela jinak, ale Majer se otočil akorát včas, trošku možná smůla, že Dexter tam nezvládl ještě jeden tak po tom dingu. Torji sice se snažil donutit Imora píknout, jenomže z toho má jenom ten frak. Taktická pauza tentokrát pro Eternal Fire, to znamená, že oni jsou si vědomi toho, že nemůžou pustit Mouse do zápasu. Pokud na té CT straně by Mouse dostal třeba taky na double AVPčko, měli by svoje peníze pořešeny, tak by to mohl být problém a právě proto Eternal Fire volí tu investici, kupují 3 kalachy, 2 meg desítky a proti tomu Mouseports mají tu jednu savenutou zbraň, no to není úplně tolik, no musí se ještě počkat na ten full buy. Musíš si počkať na full buy, bonus round pre Eternal Fire, ktorí majú Mac 10 vo svojich rukách, to by mohla byť veľmi, veľmi chutnúčka farmička pre turecký celok, alebo pre celok Eternal Fire s Turkami v týme. Idú veľmi rýchlo smerom na Bčkový side, kde sa nachádza len jeden braniací hráč, JDC má totálne mlieko už za svojí 5 sekúnd, ale ešte to zvláda prežiť a kolovať svojim teammateom, že poďte mi na pomoc, chcel povedať, ale dostal medzi časom headshot. To je, když ti boti, když s nima hrajete, vždycky mají hrozně hustý hlášky, když třeba někde dostávají palbu nebo tak. Torji teď určitě křičí o pomoc, kdyby byl bot, jenomže on pomoc nepotřebuje, on je ten jediný, kdo má nějakou lepší zbraň. Byl tam nakonec nahrazen Dextrem, který taky bude mít příležitost upgradeovat svůj arzenál v případě, že by se tam jeden z hráčů Eternal Fire dostal, jenomže to bude možná Zantares, který by tady mohl padnout na stah dvou SPček. Frozen tam ještě byl zatím nespozorován, nakonec Zantares zabíjí oba dva hráče, i Dexter padl na druhé straně a samotný Torji ten třímá ten svůj krík a opět ho bude sejvovat do dalšího kola a nikdo nemíří jeho směrem úplně správně, nakonec pas byl nejblíž, ale nezapikal svého oponenta a 12-6 ještě s fragem na závěr od Torjiho. Čerešnička na závěr, 12-6, dvojnásobný rozdíl bodov pre Eternal Fire, ktorí už vyhrávajú v tejto sérii 1-0, pripísali si svoj vlastný mapik a potom sme očakávali, že prídu na klozisko týmu Mouse. No a že Mouse ich tu roznesú na kopitách nejakých 16-8, že to skončí, easy peasy, ideme na tretiu mapu, ale vyzerá to tak, že ne, kluci a holky, budeme, alebo holky a kluci, lebo dámy majú prednosť, tak možno uvidíme len 2-0 v podaní Eternal Fire, Majer dostáva full mlieko, Frozen mu tam skáče a Majer si to už šimol, lenže Frozen presnejší, dobrý headshot od Frozena, ktorý môže ďalej kryť Ačkový side spoločne s jeho teammateom Torjim, ktorý uskoupuje smerom na Xantaresa, musí tam prísť nejaký flash alebo smoke, ktorý by zabránil jeho vízii smerom do apartov. Smoky pripravené pre Eternal Fire, ktorí už vedia, že sú tam brániací hráči, ale Imor sa dostal až ku schodom bez väčších problémov. Tak toto vyzerá ešte veľmi chaoticky pre jeden aj pre druhý tým, ale Dexter tam nemá dostatok nábojov a Imor sa tam stále krúti dookola a stále prežíva. Tak to mi povedz, že čo sa tu deje na hernom serveri. Nejako sa to podarilo týmu Mouse ešte zažehnať, ale bomba je plentnutá, čiže minimálne tých 800 pre Eternal Fire tam bude a pas moc veľký, White Peak nezvládne to, príde defuse bomby a Mouse si pripíšu 7 bolt po veľmi dlhej dobe.
Tam to bylo docela metodický od Eternal Fire, oni nejdřív naházeli ty klasický smoky, pak odsmoukovali vršek konektoru a pak si to zabrali do té jungle a kdyby tam v jeden moment hráč s Mac 10 prostě poslal pár nábojů, tak mohlo v podstatě to kolo vyhrát, jenomže místo toho to byl Zershin, který se dokázal dostat nad smoky a Dexter si stihnul i přebít svoji zbraň a vyčistit tam zbytek opozice, dokonce quad kill tohle kolo měl? Něco takového, triple kill minimálně. Teď má za odměnu AKčko do dalšího kola, ale je to JDC, ten má už 19 killů v 19 kolech. To je poměrně hezká statistika pro něj. Na druhé straně je to Major a Zantares, který jsou na 18. Jdeme do gun roundu, 5 AKček na straně Eternal Fire, solidní granáty, defusky na straně Mouse a kolo, které by možná mohlo napovědět o tom, jak tahle mapa se bude dál odvíjet, protože pokud by Mouse pustili jeden ze sajtů, tak budou určitě muset saveovat, budou muset se prostě nějak zamyslet nad tím, jak tu defenzivu hrajou, protože teď mají tu příležitost. Teď mají tu příležitost budovat, resetnout ekonomiku Eternal Fire tím, že by si vzali Tak Zershion, to bylo. Fajn. Ale ten Team Flash, ten tam byl klíčový, že Zershion vůbec dal frak, ale nakonec umírá. JDC ještě bude bránit na Včku. No, Majer sa ho snaží eliminovať a potrebilo sa mu to. Nakoniec Majer len na 31 životoch. Torži pikuje, zabije plantujúceho hráča, ale podarilo sa mu plantnúť. Dexter taktiež blízko smerom na Bčkový side, ostáva Frozen a ešte jeden hráč Frozen ešte príliš ďaleko od toho, aby sa zapísal na kill feed, ale Torži by mohol fragovať. Dvaja hráči sú very close, Torži získava kill, má tam aj Majera, Frozen je close, posiela molotov presne na Majerovú pozíciu, ten bude vyhnaný zo svojej pozičky, možno tam povyskakuje, Frozen ho nakoniec usmrti a Xantares v 1v2 zabíja jedného hráča, Frozen je na close, posiela tam flash, alebo čo? Bude to defuzovať? Len fake defuse. To Xantares veľmi dobre spotol, ale teraz dostáva hečo, nie je tam dostatok času na defuznutie bomby a Eternal Fire získavajú aj tam 13. bod. Totálne vymazali ekonomiku na strane Mouse. OK, až tak totálne nie, pretože bude tam na nákup. Ja som sa bal, že budú na číslach trošičku horší. Takže budú mať plný nákup, netreba sa báť, dámy a páni. Mouse môžu ešte zabojovať na tejto mape, ale potrebujú vyhrávať kola, lebo to už je veľmi nebezpečné. A týmu Eternal Fire stačí ešte jeden taký dobrý push do bečkového sajtu, zresetovať ekonomiku a je to done. Je to job done a ideme do finále proti Sinners. A čo by ste radšej videli? Jednotka za finále Sinners versus Eternal Fire, dvojka za finále Sinners versus Mouse. Naspamujte do chatu. Já si myslím, že s tím, jak Eternal Fire dneska střílí, tak pokud bychom srovnali páteční výkon Mouseport s tím dnešním, tak si myslím, že Eternal Fire versus Sinners by bylo opravdu hezky vyrovnaný finále. Ale kdyby se tam dostali Mouse, tak to asi taky není žádný problém, aspoň by hřištíci měli možnost se pomstit za pátek, ale v každém případě si myslím, že to bude hezký finále a ať už tady budeme končit po dvou mapách nebo po třech, tak musíme si pamatovat to, že o něco se hraje až v tom finále a oba z těchto týmů teď musí tady bojovat se čím síly stačí a to je super pro Sinners, protože ty se můžou jenom koukat a chytat strategie, zapisovat si to do bločku. Je to dosť vyrovnané, čo sa chatu týka, neviem, nespočítal som všetky tie čísla, lebo sa vás dosť veľa zapojilo, za to veľmi pekne ďakujeme, že ste stále aktívni v chate a sme veľmi radi, že sledujete práve Playzone app, 1060 ľudí, zdravím vás do vašich detských pokojíčku, kancelárií alebo do obývacích miestností. My sa poďme pozrieť, alebo do auta, bars, kde? A poďme sa pozrieť do 21. kola, kde zatiaľ žiadny výraznejší play neprichádza, ale Xan, môžeme sa ledovať Xantaresa, ktorý to bude píkovať. Xantares pík na mid, pretransferuje to na Frozena, lenže ten je presnejší. Frozen má šťastie proti Xantaresovi, to je jeden z mála hráčov, ktorý dokáže konkurovať práve tomuto silnému tureckému hráčovi. Dexter ide ďalej dopredu, je to 4v1 momentálne a dokonca je 4v0 po Xertionovej eliminácii smerom na Voxíka, 8 bod predtým Mouse a musím povedať, že Toto by mohol byť comeback. Ja to cítim, ale nechcem to zakriknúť, ale cítim to. Čo ty, Vochtulko? No ako, mne taky nieco sa tady dralo do podviedomí. Radši som nic nezmiňoval, ale přece jenom vidím to, že hráči Mouse si mohli odnést 3 AKčka do dalšího kola, dokonce AVPčku tam našli, což je vítaná ekonomická injekce do jejich oběhu a
Imor teď, stejně jako jeho kolegové, bude jenom na pistolkách. Je to takový jednodušší split, teď Eternal Fire míří směrem k Bčkovému siteu, ani nezabírají mid, tam je dvojice bránících a právě JDC má jeden z těch kalaků v rukou a mít 30 nábojů versus 20, to je přesně v téhle situaci, kdy tam může vyběhnout několik pistolek spoza rohu, to co chcete jako CTčko. Zatím se nikdo neukazuje, ale Major se plíží kupředu, už je v tom prvním smoku, v tom jediném smoku, co teď odděluje oba soupeřící týmy od sebe. JDC si to sice kontroluje, ale na tuhle blízkost by ty pistolky mohly ho šokovat. Nakonec musí fragovat nejdřív na short, zvládá dva killy, než ho pás usmrtil. Zertion musí bojovat, ale není si jistý, jestli mu někdo kraje mid. Nakonec bomba na zádech Voxika padá do písku a pás sice si přivlastnil lákáčko, ale tomu nevydrželo moc dlouho po tom, co odrotoval Frozen, a tak Zantares musí za 50 sekund najít tři oponenty. To sa mi zdá ako nemožné, ale je to Xantares, takže predsa len možné, nemožné, 38 sekúnd, čas otlačí ako kamienok v topánke, veľmi nepríjemné, že bude sa musieť poponáhľať. Frozen hneď na levo a ten mal veľmi veľké šťastie, nemá ani vestu s helmou, toto bude aim punch hneď ako Frozen a pustí do neho spršku projektilov, tak si myslím, že Xantares sa bude porúčať k zemi, zatiaľ vôbec nikoho nenachádza a preto si bude berať svoje AK-47, svoja kačko do ďalšieho kola s číslom 23 a Maus sa dostávajú na 9. bod. Už len tu bude 4-bodový rozdiel medzi jednotlivými týmami. A keď ste fanúšikom týmu Maus, poriadne pospamujte myšičky do chatu. Když nad tím tak přemýšlím a koukám na ten kryt na tom AKčku, tak ono by to asi mělo být AKMko, čověče, ale ve hře se to furt jmenuje AK-47, že jo? Ještě raz. No, že podle krytu toho kalachu lze poznat, že to je AKMko, ale ve hře se to jmenuje AK-47, mě to za celou dobu jako nedošlo, protože hladký kryt je 47, že jo, a bez věci na hlavní, ale to je jedno, to je možná příliš detailní tady na ty pixely. Každopádně 13-9 pro Eternal Fire, ti ale jsou na jednom AKčku, které si Zantares koupil, protože chce zkusit napravit svoji třeba menší chybku, kdy nezvládl vyhrát to minulé kolo pro svůj tým, ale teď má příležitost další, tentokrát ale proti full buy týmu Maus, kde Torži má i to svoje AVPčko. Torži za AVPčkom, nebezpečný to sniper, ale bude musieť ešte svoje renomé trošičku vylepšiť, pretože počas tejto best of trojky nebol úplne presvedčivým faktorom. Frozen v Underwoode, ďalší kill, spoločne s Dextrom sa im darí nádherne, triple kill pre Frozena. Oh my god, to bol nádhera, samozrejme eco fragy, taky fragy a Voxik posledný hráč, ktorý padá k Sertionovou rukou zase raz. 18-ročný mladíček dáva čerešničku na torte a je to už double digits aj na strane týmu Maus, že by to bolo 16-13, ako som predpokladal. No, to by se strefil opravdu hezky, ale Maus přeci jenom mají před sebou tu cestu relativně dalekou. Já teď trošku jsem chvilku koukal, co to je za baja od Eternal Fire, jestli jako double equio nebo něco, nakonec si zbytek hráčů přikoupil. Zantares, jakožto ten z minulého kola, tam musel koupit jenom Mac, ten vyměnil si s Imorem, který je ten hráč, co má v oblibě SMGčka na rostru Eternal Fire. Hra ale je taková poněkud pomalejší na začátku kola. Torži má prostor se podívat nahoru na mid, nikoho tam přes ten smok nevidí, Eternal Fire zatím nezabírají v podstatě vůbec nic kromě underpassu a tak teď může Torži pokrejit Zerčiona, který má za úkol získat informace na top midu. Tam ale nikoho zatím neviděl a tak se vrací zpátky, ale to je signál právě pro Eternal Fire, aby vyběhli na mid. Tak tam nestihli posledního backujícího hráče Maus, takže pořád 5v5, ale čas tiká. Tik-ťak, minúta 13 a Eternal Fire sa ešte nedostali k výraznejšiemu playu. Toto je pre nich tiež veľmi dôležité kolo, kedy sa môžu dostať späť na svoju víťaznú vlnu, ale vidíme, že Maus už setupli ako tak nejakú tú solidnejšiu obranu, predsa len je to tým, ktorý má veľmi dobré skúsenosti. Majú aj v banku nejaké tie peniaze do zásoby. Ak by teoreticky prehrali toto kolo, budú môcť do ďalšieho kola nakupovať, ale pozor na ten short, ten by mohol byť veľmi nebezpečný a Bčkový site by mohol byť vo veľmi veľkom ohrození. JDC umiera, ale Torži ešte stále drží ten Bčkový site, stále pokope, získava čas pre svojich teammateov, aby to mohli zrostovať smerom na Bčkový site. Torži, poď ešte skúsi do smoku proti Voxikovi, ktorý bere nohy na ramena a snaží sa dostať späť na Ačkový site. Minimálne položí bombu, aby mali peniaze hráči Eternal Fire do ďalšieho
kola 24 sekúnd, bude sa musieť poponáhľať, ale musí si odkryť strašne veľa priestoru, lenže Dexter je už pripravený na to, aby mu poslal guľku do temena, alebo do spánku, presne tak, do spánku a uspal ho na večný spánok. Nice. To byl téměř rekordní počet spánku, pokud zrovna nehraje Dreamer, ale Torži, tady tenhle výskok, to byl play, co jsem si říkal, ty si asi myslíš, že jsi už vyhrál, že jako neprohráváte zrovna, že můžete v klidu jim jako nechat třeba AVPčko, ale vyšlo to, Torži se konečně dostává do té střelecké pohody, kterou jsme od něj na Miráži trochu hledali oproti té první mapě, to bylo vlažnější, nebo od toho, jak si výkon Toržiho představují fanoušci Maus, většinou je to jeden z těch hráčů, co tam mají větší přísun killů. Zatím je to JDC na vrcholu tabulky, ale už je Frozen na 18, Zershin 15, 14 a 13 pro Dextra s Toržim. Je to týmový výkon, na druhé straně Eternal Fire, tak tam je to trochu víc top heavy. Imor trošku přestal fragovat, jakmile jsme se dostali na té stranu, ale to nevadí. Já tuším, že právě on je líder týmu Eternal Fire, který musí nad tím teď přemýšlet hluboce, aby našel aspoň nějakou skulinku v obraně myšáku. Tu možná teď tuší Majer, ale na druhé straně toho smoku je připravený JDC. Minuta do konce kola. Minuta do konca kola obstreľovačky. JDC sa snaží ešte odhnať svojimi projektilmi oponentu. Majera dokázal dostať na 71 životov, ale Eternal Fire vyzerajú, že by ešte raz chceli skúsiť ten Bčkový side. Vidíme tam pripravených 4 hráčov, ba dokonca aj Xantare sa chce pridať ku tomuto konvoju, ktorý bude tiahnuť smerom na Bčkový side. Stačí jeden flash, stačí jeden veľmi dobrý smoke, všetko je už setupnuté pre Eternal Fire a Xantare teraz kľúčkuje medzi svojich teammateov. Pripravení sú ale hráči Maus. Pozri sa, Torži získava kill, Xertio na shorte, pripravený na vyskakujúcich hráčov, veľmi dobrý crossfire, ktorý setupli a toto sú jatka. Dámy a páni, toto je easy. Predtým Maus, ktorí sa dostávajú na kontaktný bod, 12 svieti na strane Maus a ja chcem vidieť spamovať chat. Protože evidentně to pomáhá, já jsem se tam rychle podíval do chatu a tam to bylo plno myšáků, asi tolik, kdybych něco takového potkal na ulici, tak si myslím, že jsme zpátky v nějakým 15. 16. století, že tu bude panovat zanedlouho mor, jenomže mor teď prožívají Eternal Fire, oni možná si mohli myslet, že mapa Miráž, takže tam Maus nepředstavují až takovou hrozbu, jako třeba předtím, než ta mapa začala, si mohli myslet, jenomže teď tu máme stav téměř vyrovnaný a Maus mají na rybáje, takže i kdybychom se měli dostávat třeba do overtimeu, tak Maus můžou bojovat až do konce té mapy. Na druhé straně Eternal Fire přichází o Majera a sami museli do tohohle kola nakupovat takřka do nuly, takže tam není dostatek prostředků na to, aby tvořili tlak všemi možnými způsoby a tím pádem Maus pomalu, ale jistě se dostávají k něčemu, co by mohlo připomínat to vyrovnané skóre. Já to radši nechci říkat moc nahlas, abych to nějak nepokazil, ale za tu minutu 11, co tam zbývá, tak teď už Maus stačí v podstatě jenom hlídat ty sajty, nepotřebují pushovat pro info a mají i nějaké fleše, aby si pomohli a 5 defuzek. 5 defuzek, to vyzerá velmi dobré. To, keby aj byly 3, nevadilo by mi to, popravdě. Už 5 je príliš veľa na mňa. Na takých entropik by to už bolo 5 krát viacej, ako sú zvyknutí. Vážne ti hovorím, oni po fullbajoch nemali žiadne defusky. Opäť raz sniper týmu Maus úraduje proti najlepšiemu hrajúcemu hráčovi na strane Eternal Fire. Pomáha si Molotovom, môže to ďalej repikovať obidvaja hráči, alebo dokonca traja hráči sú v konektori. Oh, nice reflex. Axertion z druhej strany. Veľmi dobrá kooperácia, veľmi dobrý crossfire a pas sa nachádza v takmer neriešiteľnej situácii, kedy je bomba na zemi a Frozen si na ňom zmlsne ako na smetanie. Mňamka. Máme vyrovnané 13-13. No pas byl v pasti úplně tam, bych to řekl. Asi jo, no. Taktická pauza pro Eternal Fire. Ty vědí, že jde do tuého, vědí, že jejich vedení bylo ukončeno a vědí i to, že těch bájů jim tam nezbývá zrovna hodně, tady ani nepoložili bombu, takže mají tak maximálně na jeden takový OK nákup, ale radši vypadá, že
půjdou do eka nebo částečného nákupu, ještě pořád přemýšlí 5 sekund do konce freestymu a zatím nikdo nic nekoupil, takže to asi bude kolo gloků a to by mohlo zamířit do jednoho ze sajtů poměrně střemhlav. Myslím si, že od Maus tam nikdo neleze do toho paláce moc a právě na tom Ačku bych viděl příležitost pro Eternal Fire použít bombu, což je to, s čím nakonec s Half-Buyem budou se snažit dosáhnout. Určite to vyzerá veľmi, veľmi pikantne zatiaľ tento zápas, pretože týmu Mausa podarilo získať 2, 4, 6 kôl v rade, čo je insane performance. Ak, teda, ak sa mi samozrejme moja, ak sa moja matematika nemýli, pretože ja v matematike... Ale o tom potom Maus konečne môžu na svojom mapiku začať vyhrávať po toľkých kolách, po 26 kolách, v 27. kole môžu získať lead na svoju stranu. Stačí si poradiť s týmto Tech9 útokom. Žiadna Mac10, ale Tech9. Ale dosť podobné zbranie, fire rate takmer podobný, lenže vrtačka vás prevrtá okamžite, to musíš klikať svojou myškou. Ty dvě zbraně jsou bratranci, je to oboje zbraní, kde běžíte a random klikáte a padají hlavy. Teď Frozen se o tom snad nepřesvědčí, on se tam snaží zvýšit naopak teplotu a nakonec je z toho jeden kill, ale potom Frozen doskákal do vlastního molotovu, je z toho 3v3, JDC tam sice může pozorovat proskakující oponenty, ale je to Torži, kdo fraguje, teď už i JDC, Voxic si se traduje, 2v1 pro Voxica, ten nachází prvního oponenta, ale Zerchion je úspěšnější. Nakonec opravdu vedení 14-13 na straně Mousesports a ten tvůj call-out toho možného výsledku, tak teď už ho od toho dělí jenom jeden plný nákup od Eternal Fire, případně dva, kdyby položili, ale to už není tolik. Taktická pauza pro změnu od týmu Maus. Hovorím, to jsou roky zkušenosti s komentovaním, já to cítím v kostiach, takže jako neboj se, nesom shady prediction, s týmto zdravíme Marečka, čau. Uvidíme, ešte stále to môže byť tak, že Eternal Fire, neviem prečo, ale vidíme taktický timeout od Mausu, skôr by som to očakával práve od tureckého celku, ktorí teraz chvatajú projektil za projektilom a nedokážu sa presadiť ani na jednej strane z map. Vidíme ale aj veľmi dobrý nákup na strane Maus, 14 000, 10 000, 10 000, 7 000, 4 700, oh my god, to sú poriadne tučné punkové konta. Môžu byť kľudne aj nejaký sugar daddy a pozvať nejaké čajočky na nejakú dovolenočku. Neviem, kde sa bude hrať práve Blast, ale možno si zavolajú. Alebo frajerky, to je jedno. Neviem, ako majú relationship s dievčatami. Takže taktická pauza. Ale počkaj, to nie je taktická pauza, pardon, tak to je technická pauza. No a ono to bylo, protože Voxic nám crashnul a Mousesports byli ti, co to pro svého oponenta zapauzovali, takže hrají, i když mají takovéhle mrzké vedení, i když prohrávají 0-1 na mapy, tak stejně pro oponenta zapauzovali hru, to je krásné sportovní chování a já doufám, že jim bude přát štěstí za to, že se chovají tak, jak mají, ale zároveň doufám, že tu budeme mít Voxica co nejrychleji zpátky, protože Eternal Fire si zaslouží mít to zápasové tempo, taky zaslouží si mít tu šanci na to dokonat tohle úspěšně do 2-0, ale já si myslím, že tady Maus najednou hrajou úplně jinak než v úvodu té první poloviny, najednou si pomáhají úplně všude, letí tam flashbang vždycky od někoho spoza baráku, když někdo z Maus musí píkovat a Eternal Fire teď mají ještě v krámě tu nepříjemnost, že musí řešit technické problémy, to během zápasu to je strašný, když hrají matchmaking, oponent crashne a začne pauzovat, tak já si říkám, jestli na tom jsem psychicky zrovna hůř já nebo oni, ale myslím si, že ani jeden z týmů to nepotěší tohleto. Takhle v závěru, takhle napínavá mapa zrovna. No, snad to bude rychlý. Uvidíme, třetí mapa je před námi. Naposledy, keď hrali tu třetí mapu, tak to bylo 16-2 pre Maus. Lenže Maus sa v poslednej dobe až tak veľmi nedarí práve na mape Nuke, takže možno, že to bude aj opäť raz vyrovnaná partička. Ešte raz si to pripomeňme, 26.6. v roku 2022, čiže niekde pred 3 mesiacmi dokázali tým Eternal Fire poraziť 16-2. Pre tých, ktorí sú pripravení na to, pozerajte finále Maus vs. Sinners, by to bol samozrejme vytúžený scénar.
No ale Eternal Fire ešte nepovedali svoje posledné slovo. My sme dostali z produkcie informáciu o tom, že Voxikovi to padlo, takže nejaký ten delay 2 minút by tam mal byť, ale 2 minúty, alebo tá minúta 2 minúty nie je až taký problém. No tak jsou to poměrně dlouhý 2 minuty, ale už jsou naštěstí u konce, už máme Voxika zpátky na serveru AVPčko v jeho rukou a my půjdeme do toho 28. kola, kde Eternal Fire budou moc už až skončí freestyle rozhodnout o tom, zdali Mause posunou na map point, anebo jestli tady budeme do samého konce vyrovnání. Já cítím ten overtime, ale doufám, že to Maus dovedou do úspěšného konce tu mapu. Přece jenom rád bych se podíval na ten nuke a Eternal Fire teď mají tu jednu z posledních příležitostí prolomit obranu myšáků. Voxik rychle na mid. Jde, bere svoje AVPčko, chce okamžitě challengeovat do konektoru, ale tam nikoho nespotuje, žádný hráč z týmu Maus nebude challengeovat právě mid. To je velmi velké překvapení, protože doteraz jim to celkom pěkně vycházalo. Alex Ertio, on dostává hlavou od Imora, toto je velmi dobrý začátek pro tým Eternal Fire. Frozen se bude muset obracet aj do konektoru, aj na Ačkový side. Dexter taktiež, sniperka je velmi daleko, kde je sniper? Kde je Peťka? A vidíme, že nevím, kde se nachází sniper. Voxik je v ladder roomu nebo v podzemí? Toržího jsem hledal, Frozen teraz ale proti Majerovi, dobrý další headshot od Frozena, chce to dotiahnuť do Deciderů, potřebují se na něho spoliahnuť hráči Maus, stále nažive, stále ještě hratelné, další kill na Xantadesa, ale teraz padá, tentokrát padá, Dexter proti Pazovi, JDC je taktiež připravený a Voxik v 1v2 bere AK-47 do svojich rúk, veľa killov prišlo do chrbta a tým pádom sa Maus dostávajú do lepšej východiskovej pozície ako ich super a bomba je stále na zemi. Voxik sa ešte obzerá, či náhodou nemá nejakého backstepujúceho hráča, mohol by brať bombu a smerovať svoje kroky smerom na bečkový site, to by bolo ideálne a mohol by minimálne plentnúť bombu, lenže 36 sekúnd bude sa musieť čo najskôr rozbehnúť práve na bečkový site. Oni, Maus asi nevědí, že tam ta bomba byla. Teď Voxik se sice prozradil a failnul ten jump, takže bude muset buď to jít přes CT spawn, anebo zpátky na A, tam ani čeká hned dvojice borců z Maus. Voxik. Na jeden failnutý jump, no, tam to mohl uklačovat, Dexter měl jenom pár životů tady na konci a nakonec 15 pro Maus a ti mají tak 2 map pointy, aby srovnali ještě tak na 1-1 ten stuff map, takhle Frozen otvíral na Majera a ten chaos, co tam zvládl zavládnout v korektoru, tak sice skončil takovýmhle kolem, které mohlo dopadnout jakkoliv, nicméně i když si Dextra spol nebyl jistý, že tam ta bomba leží, tak potom co z té země zdyla, tak už to šel vyšetřovat a také našel svůj cíl. Torži bude mít pod kontrolou mid, na druhé straně tam jsou jenom AKčka, žádná sniperka dokola s číslem 29, takže Eternal Fire v drobné výhodě, i co se granátů týče. A teď stačí Maus jediné kolo na to, aby jsme šli na nuk. Přesně tak a to by byl insane comeback zo skóre 6-13. Na 16-13. Maus sa konečne prebudili, ja neviem, či si dali nejaký gumičus alebo nejaký tajný elixír, ktorý ich takto popohnal k tomuto neskutočnému comebacku, ale stále nažive a stále môžu ísť na Decider, kde už porazili svojho oponenta. Stačí im učiniť jeden jediný krok, posledný krok na tejto mape, ale Eternal Fire disponujú na druhej strane s dobrým arzenálom zbraní. Torži misuje svoj prvý shot, druhý sa snaží konektnúť, ešte to bude píkovať, lenže v jeho crosshairi sa mu nikto neukazuje. Bol následne schopný ujsť a Eternal Fire získavajú ďalší dôležitý priestor na to, aby sa dostávali do výhodnejších pozícií. Frozen skrz smoke nachádza Paza a je to 5v4, dokonca skúšal proti Imorovi, ale tam prichádza eliminácia. Ešte Dexter v pozícii, kde ho Imor zatiaľ nevidí. O, je ho tam vidno? Nie je ho tam vidno? Vyzerá tak, že nie. Produkcia nám neukazuje pohľad bez X-raya. Dexter, Imor stále čakajúc na svojich oponentov, otáča sa smerom na Imora, zabíja aj Majera, výborná práca, je to 16-13, dámy a páni, my pôjdeme na tretiu mapu, na Decider the Nuke a Maus s neskutočným 10-bodovým streakom dokázali dať reverse sweep a dať neskutočný comeback. No, ja nemám co víc říct. No, neviem, ako
druhá mapa skončila veľmi prekvapivo, takže uvidíme, ako dopadne tretia mapa. My si dáme krátku pauzičku a potom sa pozrieme aj na Decider. Ostaňte s nami a veľmi ďakujeme za vašu podporu. Zatiaľ, see you later. Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Krema, masívny podsedák s nosnosťou 150 kg, 4 dopierkami a nastaviteľnou bedernou podporou. To správne pre každého hráča na dlhé hodiny hrania za počítačom. Davis.com, tvoja herná výhoda. Tento pořad sponzorují monitory Samsung Odyssey s QHD rozlišením pro maximální zážitek ze hry. Samsung. Buďte u všeho, co se děje doma i ve světě a sledujte CNN Prima News na sociálních sítích. Důvěryhodné a srozumitelné zprávy z domova i ze světa, které jsou všude tam, kde jste i vy. Na Facebooku, Instagramu, Twitteru nebo na YouTube. Reagujte a sdílejte. Naše příspěvky i vaše názory. CNN Prima.cz. To jsou informace kdykoliv a kdekoliv. Herní zážitek na jednom místě. To je Vodafone Playzone Arena. Nově otevřená v Praze na Chodově u obchodního centra Westfield. Unikátní herní centrum pro kluky i holky jakéhokoliv věku nabízí veškerý servis. 55 herních počítačů, 8 konzolí, virtuální realita, přímé e-sportové přenosy, bar a i bistro se šťavnatými burgery. Přijď si zahrát s kamarády, sledovat e-sporty a hlavně se bavit. Vodafone Playzone Arena je otevřená každý den, tak to doraž očíhnout. Na portále playzone.cz jsme společně s partnery Dell a Alienware spustili podporu nejrůznějších herních komunit. A tak si téměř každý den můžete přijít zahrát turnaje o peněžní výhry. Čekají na vás soutěže ve hrách jako CSGO, Teamfight Tactics, Rocket League a další. Tak na co čekáš? Přijď na playzone.cz a vyhrávej parádní ceny. Možná si právě teďka říkáte, co ti dva tady zrovna chtějí. My dva vás od září budeme provádět novými díly tutoriálu. Nesláším tu hru. Ale replay přece miluješ, ne? Tyva, na fóry jsem tady já. To nebyl žádnej fór, ty, Kašpárku. To nejlepší ze světa Games pro všechny pořady. Já si myslím, že si tu nějaký diváky najde. OK, tak se nezapomeňte dívat. Enjoy. Sobotní obídky s novejma dílama replay a replay tutorial. Kdo nezná, tak Na české a slovenské e-sport scéně unikátní místo pro sledování statistik, zápasů a informací k jednotlivým utkáním. To je Zápasovník. Tak přijď na portál playzone.cz a ať už ti se e-sportu nic neuteče.
Herné kreslo je trónom každého správneho hráča. Davis Krem, masívny podsedák s nosnosťou 150 kg, 4 opierkami a nastaviteľnou bedernou podporou. To správne pre každého hráča na dlhé hodiny hrania za počítačom. Davis.com, tvoja herná výhoda. Tento pořad sponzorují monitory Samsung Odyssey s QHD rozlišením pro maximální zážitek ze hry. Samsung. Buďte u všeho, co se děje doma i ve světě a sledujte CNN Prima News na sociálních sítích. Důvěryhodné a srozumitelné zprávy z domova i ze světa, které jsou všude tam, kde jste i vy. Na Facebooku, Instagramu, Twitteru nebo na YouTube. Reagujte a sdílejte. Naše příspěvky i vaše názory. CNN Prima.cz. To jsou informace kdykoliv a kdekoliv. Herní zážitek na jednom místě. To je Vodafone Playzone Arena. Nově otevřená v Praze na Chodově u obchodního centra Westfield. Unikátní herní centrum pro kluky i holky jakéhokoliv věku nabízí veškerý servis. 55 herních počítačů, 8 konzolí, virtuální realita, přímé e-sportové přenosy, bar a i bistro se šťavnatými burgery. Přijď si zahrát s kamarády, sledovat e-sporty a hlavně se bavit. Vodafone Playzone Arena je otevřená každý den, tak to doraž očíhnout. Na portále playzone.cz jsme společně s partnery Dell a Alienware spustili podporu nejrůznějších herních komunit. A tak si téměř každý den můžete přijít zahrát turnaje o peněžní výhry. Čekají na vás soutěže ve hrách jako CSGO, Teamfight Tactics, Rocket League a další. Tak na co čekáš? Přijď na playzone.cz a vyhrávej parádní ceny. Možná si právě teďka říkáte, co ti dva tady zrovna chtějí. My dva vás od září budeme provádět novými díly tutoriálu. Nesnáším tu hru. Ale replay přece miluješ, ne? Tyva, na fóry jsem tady já. To nebyl žádnej fór, ty, Kašpárku. Ach, to nejlepší ze světa Games pro všechny pořady. Já si myslím, že si tu nějaký diváky najde. OK, tak se nezapomeňte dívat. Enjoy. Sobotní obídky s novejma dílama replay a replay tutorial. Kdo nezná, tak Na české a slovenské e-sport scéně unikátní místo pro sledování statistik, zápasů a informací k jednotlivým utkání. To je Zápasovník. Tak přijď na portál playzone.cz a ať už ti se e-sportu nic neuteče. Príjemný dobrý deň prajeme dámy a páni, po krátkej pauze sme späť spoločne s Vochtulkom, 1-1 na zápasy medzi týmami Eternal Fire a tým Mouse. Kto je vašim favoritom, môžete nám dávať vedieť do chatu. Veľmi pekne zahraný zápas, Vochtulka, máš čo povedať k tej predchozej mape, alebo si ešte stále bez slov? Čo sa stalo na tej prvej mape, teda na druhej mape? No já jsem byl docela v šoku z toho, jak moc se Mouse zvedli. Oni tam opravdu trošku dostávali v té první polovině, ale pak uhráli přesně takový počet bodů, co potřebovali a mám pocit, že ty si na kolo přesně dokonce trefil tu predikci. Z toho jsem byl taky trošku šokovaný, já jsem si říkal, že si to cítíš v kostech, ale že by mohl přijít Zlatoslav Lokárt a hned je odčarovat taky. Nebylo to od toho daleko, ale magie těch modrých nebo červených draků, podle toho, jestli jdeme podle loga nebo vlajky týmu, tam nedosahovala na myšáky. No a my půjdeme do třetí mapy, to je Nuke, že jo? A Nuke... To je mapa, kde jsi zmiňoval, že Eternal Fire docela myšáky dostříleli v minulosti. Ne, ne, naopak, myšiaci. Naopak, jo, naopak. Nice, takže možno, že uvidíme veľmi rýchly sled udalostí práve ako tomu bolo pred 3 mesiacmi a skončí to 12-2, ale myslím si, že Eternal Fire majú momentálne stúpajúcu tendenciu, určite aj v holotovém rankingu budú stúpať vyššie aj vyššie. Čo sa týka ich pôsobenia práve v ESL Pro League, tak zatiaľ mali tých najťažších súperov. Na druhej strane Mouse vyhrali celú skupinu C na ESL Pro League Season 16, takže ja som myslel, že to bude aj pohodlná 2-0 a vyzeralo to miestami, že to bude 2-0 práve pre tým okolo Xantaresa. Čo sa percentuálnych víťazstiev na tejto mape týka, tak sa poďme na to pozrieť. Mouse majú na Nuke 56% win rate z 9 odohraných map. Na druhej strane je to 50% z 12 odohraných map a myslím si, že práve preto by to mohol byť veľmi zaujímavý súboj, keďže čo sme videli, čo nám týmy predviedli na hernom serveri, nasvedčuje len tomu, že uvidíme za mňa na obi dvoch stranách minimálne double digits.
Já myslím, že asi souhlasím. Myslím si, že další věc, která by nám mohla napovědět, jak dopadl v zákulisí Knife Round, protože přece jenom mapa Nuke je mapa Nuke a pokud nezačítáte za CTčka, tak jste vždycky tak trošku nešťastní. A právě to momentum, co Vaus měli z minulé mapy, tak pokud si ho zvládnou přinést už v úvodu první poloviny a kdyby třeba skončili na té straně, tak by zvládli třeba 5 rychlých kol na začátku, tak to už by jim třeba stačilo. Naopak, kdyby začali na CT straně a Knife Round vyhráli, tak si musí dát pozor na nějakou rychlou play od Eternal Fire. A právě tomu taky bude. Maus budou bránit Eternal Fire na té straně mapy Nuke a tady se rozhodne o postupu do finále, o tom, kdo si zahraje později večer proti Sinners. Máme tu Eternal Fire, Majer, Imor, Voxik, Paz, Zantares proti Zershionovi, Toržimu, Dextrovi, Frozenovi a JDC. Entry frag na straně Turků. Turci ale ďalej pokračujú smerom na Bčkový side, dvaja hráči sa priblížili po pod Heaven, tam JDC získava kill, Dexter taktiež killom na Majera, začína to vyzerať veľmi dobre pre myšičky, JDC ďalej predvádza súboj proti Pazovi, momentálne je plentnutá bomba, JDC na nič nečaká, chce eliminovať svojho oponenta, čo najrychlejšie sa dostať smerom na Bčkový side, kde už ale bol Xantares, ktorý si pripísal double kill a je to 2v1, Voxik proti Dextrovi a Frozenovi, tí dvaja borci chcú eliminovať posledného žijúceho hráča teroristického týmu a podarí sa im to, defuzli bombu a my tu máme, neviem či aj tebe, laguje feed. Ne, jenom jsem od tebe teď slyšel kousek komentáře v robotštině, nicméně bylo to jenom několik málo vteřin, které stejně dokázali ukázat to, co měli, to, že Maus zvládli tenhle pistol round nakonec a s dvěmi přeživšími si odnesli to do dalšího kola, Zantare sice tady nebezpečně fragoval, ale Frozen takovýhle drive-by, ale ještě zabil svého teammatea potom, který měl několik málo HPček, to by nevadilo už tu chvíli tolik, je z toho buy, Maus mají 3M4, MP9 a scoutku, na druhé straně ovšem, forsnuto, dva kalachy, jeden galil a scoutka možná dokonce i skoro lepší nákup, pokud si vytvoří nějaký ten prostor venku. No to som ja celkom zvedavý, že poďme si ešte zladiť čas, lebo dúfam, že sa nám to neposunulo. 1.41, 0, 39, 38. Jo, tak ja si to pauznu, 7, tak ešte 36, počítaj. 35, 34, 33, 32. Dobre, sme späť, dámy a páni, aj hra je späť. Všetci dúfam, že už to nebude lagovať. Torži, ó môj bože, proti Voxíkovi, rovno pastva pre oči. Counter-Strike v priamom prenose od tohto borečka z Maďarska, práve maďarská produkcia sa nám stará o obraz aj o organizáciu tohto turnaja. Začali sme o 10.03 best of 3 dnes na programe. Tretí bude Sinners versus jeden z týchto tímov. Druhé kolo pred nami a Eternal Fire aj napriek tomu, že plantli bombu, tak majú veľmi silný nákup a budú môcť opäť robiť problémy týmom Maus. No jenom, že ti zatím sedí na pěti hráčích, jsou proti čtyřem, nemusí nic pushovat tohle kolo a tak ten force buy od Eternal Fire by se jim mohl stát docela osudným v těch prvních kolech, protože místo toho, aby si budovali ekonomiku do full buy, tak to teď zkouší s buyem na půl. JD si zabíjí jednoho z těch držitelů AKčka a tak už je to jenom na Pázovi s Imorem, teď si Majer sebral to třetí, ale Majer nemá ani vestu, JD si se musel stáhnout dolů, Frozen ho ale kreje, Imor padá a tak JD si se zvládl dostat do růžku, kde by ho Majer nemusel čekat, nicméně ho stejně usmrcuje. Frozen trošku měl problém s Pazem, ale nakonec úspěšný 4v1, 10 sekund do konce kola. Majer si možná ještě šlápne do toho plentu, ale už tam nezvládne umístit kalkulátor a tak nakonec bude mít příležitost ještě savenout v tom window roomu. To je potenciálně nebezpečná pozice, jenomže Torži neudělal těch pár dalších kroků do strany, které by potřeboval, aby zpozoroval turského borce a teď je z toho 2-0 teda a Majer bude muset přemýšlet, co s tím, jestli tohle je jako hero AKčko, jestli chtějí forcenout Galily bez helem, jestli vlastně se bude snažit jenom dělat ekonomický damage nebo saveovat, to by si měl ujasnit už teď hned, předtím než to kolo začne, než se dostane do pozice, kde ho třeba Maus budou moc flanknout. Přesně jako vravíš, pojďme se pozrieť do třetího kola na této mape. Som zvedavý, či príde aspoň plant bomby od Eternal Fire, ktorý majú k dispozícii len to jedno AKčko spomínané. Hero AK-47. Si hovoril, že to nie je úplne AK-47, ale čertober. Poďme sa pozrieť, či Majer dokáže s touto zbraňou získať
získať aspoň jeden, po prípade nejaký multikill, ok, už som si myslel, že niekto sa nachádza pod ním. Ten spray nie je úplne ideálny, ale dokázal to prežiť s 19 životmi. Mal by tradovať svoju zbraň so svojimi teammatemi, pretože už tu veľa životov neostáva a už nemôže robiť frontlinku pre svoj celok. No, môže to ešte podať Zantaresovi, ten měl investici v podobě helmy a vesty na sobě, takže Majer teď se stává jenom držitelem granátů a bomby a Zantares bude tím hráčem, který teď přebere od svého kolegy žezlo a pokusí se o nějaký open frag, směřuje směrem na rampu, ale tam je JDC, ten už minule tam měl velmi nepříjemný úhel, ale do tohohle mu Zantares podklekl pod jeho crosshair, poslal mu hned jedničku, ještě druhá linie obrany je Torži, ten posílá k zemi, aspoň Imora, než musí backnout na Heaven, ale z toho je v podstatě otevřená cesta do Bčka, kde ale už čeká Zershon a i Frozen, opět z těch oblíbených dveří, jedna polovina dveří rozbitá, druhá ne, Zantares ho sice usmrcuje, ale už je na to úplně sám proti třem, Zershon a Torži ale mají low HPčko, takže nechají Zantarese položit, to jsou cenné finanční prostředky, ale potom už Double Peak, Dexter, Zershon to vzali si na paškál a je z toho třetí mod pro Maus. Zatím 100% jazda v podaní týmu Maus, ak nepozeráme samozrejme na eliminovaných hráčov, ktorí si pripísali Eternal Fire na svoje pušky, tak do tohto kola už budú disponovať veľmi dobrým nákupom, dokonca aj snajperkou na Voxíkovi. Dobrý opäť raz k Santares Peak, lenže prišla potom odpoveď následne od Toržiho a Frozena. Takže to vyzerá zatiaľ veľmi dobre pre Maus a určite aj pre našich československých divákov, ktorí sa tešia práve na to možné finále medzi týmom Sinners a Maus, a Sinners majú čo vraciať týmu Maus, pretože pred dvoma dňami sme videli veľmi vyrovnanú skupinu A a ich zápas práve na Newku, ktorý skončil veľmi tesným výsledkom. Miestami mi to aj vyzeralo, takže by Zero a Spol mohli získať mapu. Torži misuje svoj prvý shot, ale poslaný granát, ktorý by mohol udeliť aspoň minimálny damage. Nič prevratného, ale aspoň niečo, čo sa počíta. Frozen kill, má tam Voxika. Ten ale presnejší a rýchlejší ako jeho oponent. 4v4, kolo ešte stále rozbehnuté a Eternal Fire hľadajú cestičku, kde by sa mohli dostať za obranu myšiček. No a myšky museli už investovat většinu svých granátů, jsou tam poslední dva obrané smouky a s minutou do konce kola Eternal Fire tady mají poměrně dost prostoru, až teď Torži znova pročišťoval venek, jenomže tam nechytil Voxika dřív než backnul za svými teammatey do lobby a teď Zershion tam má sice na hevnu Toržiho, ale ten útok, co přijde za malou chvíli z hospody, ten bude střemhlavý a bude tam snad celá čtveřice útočících hráčů. Zershion ještě kouká, jestli něco se neděje venku, ale ten útok je zatím pomalý, zatím se to nerozbíhá, 35 sekund do konce kola, Eternal Fire opravdu vyčkávají na poslední chvíli, ještě potřebují hodit nějaký ten granát ze střechy, už je tam namířený ten smoke a nebo možná hečko na hospodu, nakonec tam hoří molotov a Eternal Fire opravdu dochází čas, JDC drží rádio proti dvou, jenomže padá, Zershion na druhé straně na Majera, ale Imor teď zachránil svého teammatea od Dextra, takže cesta na Včko je pořád otevřená, ale opět je tam odrotovaná zbyla zástupná síla týmu Maus a to mě Torži, jenomže ten stihl jenom jeden frag a tak je z toho první bod pro Eternal Fire. Veľmi tesné, ak by sa Torži mu podarilo ešte čo len pár sekúnd prežiť, nebolo by možné plentnúť bombu a ak by sa dokázal z tých single doorov premiestiť niekde na safe pozíciu, tak by dokázal získať aj štvrtý bod pre tým Maus, lenže tá prestrelka, ktorá následne prišla, ho dokázala ukončiť. Eternal Fire získavajú veľa dôležitý bod hneď v úvode tejto mapy a sú už polovici tých získaných kôl, ktoré získali práve pred troma mesiacmi, pretože pred troma mesiacmi dokázali získať len dve kola proti týmu Maus. Poďme sa ale pozrieť do kola s číslom 5. Smoky vyhádzané na outside. Možno, že odtiaľto budú svoje kroky ďalej merať hráči Eternal Fire a vyskúšať to možno do Secretu alebo opäť raz cez Heaven. Veľmi som ešte zvedavý, aké nám taktiky ukážu práve v prvej polovici za teroristickú stranu. Či to budú ťahať väčšinou do rampy, ako sme to videli v predošlom kole, alebo vyskúšajú aj kontrolu na outside. Veľmi dobrý headshot od Majera smerom na Dextra, ktorého neutralizuje na svojej pozícii. Tentokrát Maus dispozícii majú len 4 USPčka, heavy stack Ačkového sideu, ale ten nepriniesol vytúženie ovocie. A
Až teď se rozhodli, že to zkusí až do lobby, tam je to ale oba ty dva borce z Maus, co zůstali na Ačku, stojí život. Ta druhá polovina, druhý tandem Zershon a JDC mezi tím vyšetřují Bčkový site, jenomže tentokrát to není tou správnou volbou a Eternal Fire rozbíhají prázdný Ačko. Mezi tím tenhle ten USP flank bude ještě nějakou dobu trvat, slyší nad sebou ty kroky, vědí, že bomba bude co nevidět položená a tak se JDC se Zershonem vydají aspoň na výlet najít třeba nějaké pěkné AKčko. Zantares má docela hezký skin, ta nálepka tam taky na tom není úplně levná, takže třeba kdyby to si odnesli do dalšího kola, tak by byli rádi, jenomže JDC padl a Zershon, ten má teď ještě šanci, ale Majer se zvládl otočit včas. Majer, veľmi dobrá eliminácia, všetci piati hráči týmu Eternal Fire dokázali ustať práve USPčka z druhej strany, dostávajú sa na kontaktný bod a môžu vyrovnať skóre hneď v počiatku tohto zápasu. Maus dokupujú plný nákup, pečko na Torjim, ale veľa utilit hráči nemajú na counterteroristickej strane, defusky ty len jedné na Kertionovi. Takže tiež nemôžu veľmi Eternal Fire pustiť k plentnutiu bomby, pretože by to mohol byť následne ešte možný problém. Kolo s číslom 6 nám započalo a opäť raz je to outside, kde chodia hráči Eternal Fire do smoku nejaké hity aj na Xantresa, ktorý je na 41 životoch. Frozen skúšal proti Majerovi, ale neskoro stíhol stlačiť spúšť. Je to 4v3, ale aj tak pre Frozenov tým. Torži drží bombu v rádiu a flashuje to do lobička, ťahá na seba svoju pozornosť. A Zershon toho využívá na Majera, dokonce i na Imora a poslední pás sice zvládl dostat zpátky bombu na své záda a dostat se až na Ačko, jenomže už teď je obklíčen. Jsou to sice jenom dva borci od Maus, ale ti nenechají nic náhodě, radši nechají páze položit, aby si to mohli načasovat spolu. Nakonec je potřeba jenom JDC, Torži tam seskočí, přijde si to defuznout, JDC může mezi tím pobrat granáty, pobrat AKčko a je z toho 4-2 pro Maus. A teď Eternal Fire sice zvládli dvě kola po sobě, ale to, že jedno ztratili, mi zase tolik nevadí v úvodu té strany, protože ten bank, co tam mají, to jim stačí ještě tak na dva, nebo třeba i tři báje, kdyby položili tady klíčový frak od Torjo, který připravil hráče s bombou o život. A já si myslím, že tady zatím Maus ukazují, že dělají to, co mají správně, ale Eternal Fire se jim dostávají na kobylku maximálně tím, jak dlouho čekají. A Maus pak mají tendenci odrotovat někam, nebo se třeba nastakovat trošku, čekali jednou to Bčko, ale pak po druhé už tolik ne, protože bylo 20 sekund a právě z toho měli Eternal Fire ten první bod, takže pokud Eternal Fire budou hrát na ty hodiny, budou se snažit v poslední chvíli útočit, tak vypadá, že ta jejich té strana má nějaký zoubky. Necháme se překvapit. 7. kolo pred nami, Eternal Fire budú chcieť čo najskôr zareagovať, aby si rovnali skóre na 3-3. Veľmi dobrý prokus, ale Maus odskakujú dvojbodovým rozdielom. Stále dobrá ekonomika, dokonca lepšia ako v predošlom kole pre Maus. Tak je, here we go. Eternal Fire. Nech sa páči. A Zantares. No, tak já teda mluvím a Zantares, ten tady uvažoval nad tím, že hodí smoke, ale nakonec ho nehodil. Torži kouká správným směrem na silo, ale to by musel být okolo dřív, to by tam někoho našel. Tentokrát jsou hráči Eternal Fire za červeným kontejnerem, ale je tam obrovská díra ve smokách, kterou teď musel až Zantares záplatovat, ale Torži mu chybělo mnoho centimetrů, aby právě tohle hráče trefil. JDC mezi tím na pozici na rampě, kde je vybustěný nahoře, Torži tam má jenom několik kroků vzdáleného, aby když tak mohl tradovat anebo mu i pomoct jakožto první kontakt, protože Eternal Fire to rozhazují. Torži dostává mlíko, JDC musí střílet, ale netrefuje se, tam ten kus bedny zachránil pázový život. Torži sice prchnul se svým životem, ale mezi tím propustil dalšího z oponentů do secretu a tady jsou Maus docela v problémech, 55 sekund do konce kola. 55 sekund a uvidíme, kam strajknu Eternal Fire, jsou připraveni strajknuť kdekoľvek a kedykoľvek. Lenže čas hra proti ním, Santares vylepšuje pozíciu proti Frozenovi, ktorého vyháňa svojím molotovom, lenže nepikuje to proti nemu, Voxik získava na Xertiona kill. Torži na Ačkovom site mohol by stopnúť túto celú akciu a získať veľa dôležitý granát, teda C4, a ide aj proti Xantaresovi, lenže pás prichádza do chrbta a ukončí jeho život.
Mal sa ešte zubami, nech tam držia v tomto kole. Je to 2v2, Crossfire proti Dextrovi, ktorý to nedokázal prežiť. Frozen v 1v1, ale vyhráva túto 1v1 proti Imurovi. 5-2 predtým Maus. Tohle si Eternal Fire trošku pokazili svojí miskomunikací v posledních pár vteřinách kola, kde hráč, co šel ze dveří, tak dal dink svému teammateovi do mainu, což Frozenovi prozradil pozici obou hráčů a i Dexter, který teda věděl, i když nestihl s tím už nic dělat s prázdným zásobníkem, tak právě kvůli tomu mohl Frozen to kolo vyhrát a i tam mu na ten spray stačilo mnohem méně nábojů, ale takhle Dexter tento opravdu zařídil tím, jak dlouho to přežil a Frozen pak tam měl takový středně těžký line-up, no. A nakonec 5-2 a Echo na straně Eternal Fire. Ti si sice dokoupili granáty, aby mohli třeba rozhodit Ačko, aby aspoň položili, jenomže na zbraně tam už jim prostě nezbývají prostředky. No, Voxik je nejlepší, co se týká šplhaní v rebríkoch, tak to asi nebude nějaký kominár alebo elektrikár, takže dobré, že sedí za kompom a len ťuka to tlačidiel. Sice to tiež je jednoduché, aby som hovoril niečo. Predsa len títo borci už majú odstreľané na Counter-Strike-ových serveroch zo pár tisíc hodín a zo pár stovák turnajov už majú za sebou jednotliví hráči. Maus samozrejme v tomto matchupe skúsenejší, 6. najlepší tým sveta. A zatiaľ sa im veľmi pekne darí odvraciať jednotlivé útoky Eternal Fire, ktorí opäť raz sú na limitnom nákupe. Torži začína proti Majerovi. Opäť raz veľmi dobrý začiatok a Torži môže teda ďakovať hráči Maus, že majú Toržio, pretože v tejto tretej mape je celkom spoľahlivým snajprom, ktorý dokáže získavať open fragy, lenže teraz je veľmi ďaleko od rampy, kde sa nachádzajú 4 hráči Eternal Fire. No jo, jenomže na Bčku, tam už zase JDC s Frozenem. Frozen tentokrát má jinou pozici, tentokrát jsou to single dveře. JDC tam je v control roomu, takže tenhle push do siteu sice má k dispozici 2 smoky, takže by tam mohlo dojít k nějakému plantu teoreticky vzato, ale vzhledem k tomu, že hráči Maus teď slyší ty smoky letět a že JDC je takhle blízko a veškerý pohyb, tak by to mohlo být jenom vo Frozenově line-upu. JDC ale nakonec bude ten, kdo bude vyšetřovat jako první 10 sekund, dokonce gola, bomba položená nakonec, jo, ale fragy potom ze strany Maus přichází prakticky ve stejný moment, poslední Voxik, ten padá taky, JDC další triple kill a teď ke spolehlivosti Toržio se nejenom přidal Frozen, který je daleko napřed od Toržio, co se fragů týče na Nuku, ale i JDC, který opět nachází ten svůj impact. Jasné, jasné, Maus krásne koordinovaným retakeom získali pod kontrolu späť Bčkový side. Vamos, Maus ďalej pokračujú smerom do finále, stačí im získať už len 10 kôl. Samozrejme prvá polovica je jasne dominantná v ich podaní. No a tie dve kola, ktoré získali Eternal Fire v rýchlom slede, kedy to vyzeralo tak, že čoskoro dorovnajú skóre, tak sa zatiaľ trápia za útočnú stranu. Musia to čo najskôr zvrátiť a ja očakávam čo najskôr aj nejakú taktickú pauzu, ktorá by im mohla zresetovať alebo zohnať ten vytúžený vietor do plachiet, ktorý im teraz momentálne chýba. Voxik ale začína proti snajperskému oponentovi a tým pádom je cesta cez outside trošičku naštrbená smerom na Bčkový side, kde ale bude čakať Frozen vo ventkách alebo možno ešte si vylepší svoju východiskovú pozíciu, aby odrážal teoretický útok Eternal Fire na Bčkovom side. Jenomže JDC bude muset odrážet jako první, má MP9 a tam na metr je ideální zbraní na 2 killy. Majer sice tradenul, jenomže z toho srovnaný stav, z téhle výhody, co si tam Eternal Fire vzácně vytvořili, tak najednou jsou zpátky na rovných číslech. Oba týmy se třemi hráči, Dexter zabral pozici po svém teammateovi JDC, Frozen má na starosti Secret a Bčko a Zershen samotný musí otáčet svoji hlavu všemi směry, protože Zantares, ten už se dokázal dostat pod heaven. A co nevidět s tím, jak Majer vyhazuje flashbangy, tak by mohl přijít nějaký push do Ačka, jenomže pushuje Zershen a ten tam usmrcuje bombu. Voxik tam byl o vteřinku příliš pozdě a teď ještě s tím molotovem si Zershen pomůže, aby sniper tureckého týmu nemohl zasáhnout do boje ještě několik vteřin. Ještě tam chytá nějaké flashbangy, Zantares mezi tím očekávaný z Ačka padá. Voxik samotný granát pod nohy, 37 HP proti třem lidem, 20 sekund. No a tady to Frozen vyřeší, 10 fragů pro slovenského borce za 9 kol a zatím parádní výkon Maus na třetí mapě.
Krasotinka v priamom prenose. Mouse len jeden bod od toho, aby vyhrali prvú polovicu. Zatiaľ vyzerajú vynikajúco nebezpečne. Ja sa bojím, ako Sinners budú pripravení na tento zápas. Ak sa teda pozrieme vo finálnom zápase, ak teda Mouse, čisto berme to v teoretickej rovine, ak Mouse sa podarí získať túto mapu a poslať to do finále proti týmu Sinners, tak ja sa veľmi bojím, ak sa pozrieme na mapu Nuke, kde to síce bolo predvčerom veľmi vyrovnané, ale Mouse dnes tu vyzerajú veľmi nebezpečne a bojím sa, že ako by to dopadlo. Pass začína ale dobre, opäť raz je to úplne frak pre tým Eternal Fire ako v predošlých kolách. Ďalší headshot, ktorý si pridali, flash proti Torjimu, tento ale pikuje, akurát ten timing nevyšiel a nestihol stlačiť spúšť na to, aby eliminoval svojich oponentov, ktorí sa cez rampu chcú presunúť na Bčkový side, opäť raz sa pokúsiť plentnúť bombou práve na to druhé spodné položisko. Ale Mouse idú opäť raz s proaktívnym playom až do lobby. Teď slyšeli z Antarese, to je frak zadarmo, ale čekají tam ještě druhého hráče v hospodě. Frozen musí spolupracovat se Zeršnem, každý tam má jeden z těch úhlů. Nejsou zatím hráči CTček prozrazení, minuta do konce kola, teď z Antares spadá. Všichni tři CTčka v jednom balíku, jenomže jeden z terodesů pas ještě byl pořád schovaný na blízku a tak ať už odrotují Torži s Frozenem dolů nebo ne, tak bomba by měla být položena počkat, vlastně nic, protože Torži umí střílet jenom podle zvuku a tak i když netopír, tak teď tady v tomhle podzemním kumbálku si vyžívá svůj nejlepší život. Fake plant od Eternal Fire pouhých 30 sekund do konce kola a tahle sice nepříznivá situace. Aj, škoda, těsně vedle, ale na Majera se už trefil, 2v2, tohle je hratelný, tady můžou být myšáci na 8. bod hnedka ze začátku té poloviny, Frozen už je také v pozici, kde by měl být, má molotov, má flashbang, granát, Torži, další kill na Imora a pass, ten už má 2 killy tohle kolo, ale musí to být quad kill, anebo musí pořádně zdržet, aby zvládl tohle kolo vyhrát. Já cítím další 16-2, pass běží dopředu, ale nakonec Frozen zvládl přerušit svůj defuse, má i kit na svých zádech, takže 8-2 je realitou, zvedne to AVPčko ze země. Torži tam sice ten retake započal, ale Frozen ho dokončil, 8-2 Mouse. A tohle, pokud Eternal Fire měli za poslední dobu nějakou šanci, tak tahle byla jednoznačně nejlepší. So damn close, man. Yet so far. Dobrá práca od Mouse z tej situácie, v ktorej sa nachádzali, dokázali toho toľko vyťažiť. Je vidno tie skúsenosti a tu je vidno aj ten rozdiel medzi jednotlivými týmami. Veľa informácií, ktoré Torži dokázal získať pre svojich teammateov. Škoda, že si nepripísal aj quad kill. Ale Frozen to celé dokončil v jednavej jednotke. Opäť raz klačujúci Frozen. A chcem vidieť nejaké myšičky v čete pre Frozena. Imor umiera. Veľmi rýchly push smerom na Ačkový side. Pass ďalej pokračuje na Dextra. Ten ešte predtým, ako padol, si zobral proti sebe jedného, alebo so sebou jedného svojho oponenta. JDC úspešný, tak tiež bomba bude položená a tomu sa už nepodarí zabrániť. Xantare zabíja JDC-ho, dostáva to do 4v2 a Torži len s jedným HP-čkom do retakeu asi pravdepodobne nepôjde. Mouse pustia toto kolo pre svojho oponenta, počkajú si na explóziu bomby a vyštartujú do ďalšieho kola. OK, ale s limitným nákupom. Pozrite sa na to, dámy a páni, aj napriek tomu, že vyhrávali dosť veľa kôl. Ak to tak spočítam, tak 5 kôl v rade a stále nemajú na poriadny nákup. No, to by se mohlo ještě stát docela problematickým, i proto teď musí i Torži, i Frozen usejvovat, aby mohli aspoň hodit zbraně, pak by se Mouse dokázali dostat na něco, co připomíná poměrně hezky full buy, jenomže tady důležitá zpráva pro Eternal Fire, tohle už nebude 16-2. Oni už mají 3 body a zároveň i podle mě teď mohli vidět, že Mouse reagují prostě v late roundu pushem do lobby. A poměrně univerzálně. Mid round až late round, buď to z rádia JDC, nebo někdo skrze dveře, ale pointa je, že Mouse ty informace o tamtať mají velmi rádi. Takže pokud Eternal Fire tam teď budou mít stabilně umístěného hráče, který by zvládal tyhle puše konzistentně vypínat a prostě to info denajovat, tak si myslím, že Eternal Fire se to ještě můžou vrátit do zápasu na té straně. Ale teď Torži, ten tam měl příležitost, měl hráče v hledáčku, nicméně jenom dostal pár damage, opět nevystřelil, radši volí granát, ale Zershion je ten, kdo entry fraguje z vrchu a hned druhý frag, Frozen, Torži a poslední Vox, nice. Jenom jeden kill. No, tak tady Mouse odpověděl, jak nejlíp vůbec mohli.
Wow, to je krása. To je krása pre tým Maus, ktorý zničil Eternal Fire pred bránami Ačkového sajdu. Poďme sa pozrieť ešte raz na tieto neskutočné killy, ktoré si pripísal Xertion. Nádherný double kill, Dexter to celé zakončil na Voxika, ktorý neočakával svojho oponenta, alebo možno sa ani nestihol otočiť smerom na Unojmu. Eternal Fire nedokážu tým pádom nadviazať na predošlé kolo a nedokážu linkapnúť. Jednoducho 9-3 to je už veľmi veľký rozdiel, aj keď my vieme veľmi dobre, že toto je city-sided mapa, ale nie je to tak strongly city-sided mapa, že by Eternal Fire nemohli teraz získať šestku a neotočili to po výmene strán, ale ak by to skončilo samozrejme najlepšie pre Maus, tak by to bolo 12-3 a to sa bude otáčať už velice, ale velice ťažko. 12-3 i na to je staré verzi Nuku by bylo docela napováženo, ale bylo by to takové minimum. Teď Eternal Fire musí pomýšlet navíc. Opět testují Torgio, ten zase je mimo pozice a tentokrát i padl, tentokrát nestihl backnout a to je důležitý kill, protože právě Torgio tam zabránil tomu poslednímu postupu na Bčku v samém závěru. Jenomže tentokrát to vypadá, že Imor bude vyšetřovat spíše do helu, tam už ale čeká Frozen. Tentokrát ne na Bčku, ale na Ačku, potkal Imora, usmrtil pas za rohu traduje, takže pořád výhoda pro turecký tým. Zershin teď byl ale slyšet v tom sajtu a je sám obklíčen Zantares Sunimi a potom jede hráči na Hevnu, tady musí Zershin pushovat, izraelská naděje týmu Maus teďkonc do 13. kola může ještě najít Zantarese, ten ale už mizí v útrobách Rádia, pořád je tam ale jeden ten připravený hráč v lobby, co by chytal puše, mezi tím Majer chytil Dextra, Zershin na Voxika a je z toho pořád vyhratelné kolo, jenomže s těma 30 vteřinama mají teď Eternal Fire kompletní kontrol nad Bčko sajtem, dokonce i Majer se dostane k těm double doorům, kam teď míří JDC, ten nemůže denyovat plant a i když hledá správný denial to. To jsem nečekal, že se stihne tak rychle otočit, vzít za tu kliku prostě a jednou rukou už to do něj posílal. Teď je pás na to úplně sám. Xertion! Vakomou s dveřma, pohodička, 10-3. Maus tady to kolo vykřesali tak trošku z ničeho, ale myslím si, že tady Eternal Fire to asi nezahráli úplně ideálně. Hráč, který pátral právě po JD Sim, ho sice našel, ale už nebylo kdo by tradoval, dveře byly zavřený. Wow. A takhle easy fráček na plantujícího týmu. Wow, nádherná prácička od JDC, ten nám ukazuje impact počas všetkých troch map, hlavně největší impact měl podle mě na mape Mirage, ak sa neviem, tam si pripísal, tuším, dvakrát quad kill, možno aj jeden ace, ale tým si nesom úplne istý. Takže veľmi dobrý performance od JDCho. Uvidíme, ako bude ďalej pokračovať na tejto mape. Tu už majú double digits hráči týmu Maus. No aj z takej nepriaznivej pozície, kedy ich tlačili Eternal Fire všade po mape, tak sa dokázali celkom solidne dostať do smoku vybiehajúci hráči, ktorí nakoniec usmrtili JDCho guľkou medzi oči. Bol ním konkrétne Xantares. Je to 4v4, jedna automatická zbraň dropnutá práve do rúk menovaného, lenže neočakávajú Frozena. Ten si pripisuje kill, dostáva sa do pasce, staje sa veľmi ťažko dostane. I Mormu, taktiež už štiedrý, veľmi dobrý mozgový projektil a ostáva Dexter. Jeden, druhý, tretí. Dexter, nádherná prácička. 11. bod a krásny spray transfer od Dextra. Chcem vidieť červené myšičky v čete. Wow. Ta jeho možná je taky teď červená, tu se kterou hraje, protože tady tenhle byl takový masakr, že možná se to rozstříklo i mimo tu obrazovku, ketchup všude a tohle je docela hodně pálivý, protože ten trigger disciplin, co tam Dexter předvede, teď opravdu vytřel zrak hráčům Eternal Fire postupně všem třem, co tam zbývali a ti mají sice full buy nebo něco, co ho připomíná do posledního kola první poloviny, ale myslím si, že ta morálka po takovýchhle fragách tak nemusí být úplně moc, nebo nebude asi moc vysoko. A hlavne keď si vyhral svoju mapu, na druhej mape si viedol takým veľkým rozdielom a teraz dostávaš taký klepec, tak si myslím, že oni sa už vidia ako ten loser s tým, aspoň jedným očkom. Samozrejme, kým tam nesvietí 16, nie je všetkým dňom koniec a budú môcť ešte zabojovať v poslednom kole prvej polovici, aby sa posunuli do druhej polovice aspoň so 4 bodmi. Lenže Torshi začína opäť raz úspešnejšie pre tým Maus. Už ani nespočítam, koľkokrát sa mu podarilo otvárať proti týmu Eternal Fire a koľkokrát dokázal získať výhodnejšiu pozíciu pre svojich teammateov. Frozen ešte do smoku, na silu posiela Majerovi headshot. Veľmi dobrá robotka aj od slovenského strelca, lenže teraz jeho cesta končí proti Voxikovému AVPčku.
Pořád je to ale výhoda, pořád Torži ji vytvořil brzo a teď bude moci ještě zdvojit dvojnásobek hráčů by zbývalo pro Maus, pokud by teď fradnul z Antarese, jenomže ten scope podle mě byl slyšet. Turecký borec se hnedka pozastavil, pri-aimnul si, zaklekl tam za roh, možná viděl ještě Toržiho hlave, nějak backoval za roh, ale s 50 vteřinama už se budou muset Eternal Fire rychle rozhodnout, kam půjdou. Jiggle Peak, z Antarese dostal na druhou stranu, může ohrožovat Bčko, z druhé strany to tam brání JDC od rampy, jenomže on jde lovit Toržiho, ten čeká tenhle pohyb, ale za byl rychlejší. Takovýhle z Antares Peak, jak to říkáš, zatím většinou, když z Antares takhle vyjede zpoza rohu rychlosti světla, tak oponent nestíhá reagovat. JDC teď je samotný v plantu, ale všichni hráči Eternal Fire jdou z jednou úhlu a tak využili téhle z té palebné síly, aby usmrtili německého borce. Dexter je tam sice rychle, ale v plamenech mu už hoří lítka a teď to není žádná láska k té situaci, co tam nastala, protože bomba tiká, Zershen musí retakeovat, jenomže píknul trošku moc. Dexter nemohl tradovat, no a tohle už vypadá, že ten čtvrtý bod přeci jenom turecký tým si odnese a že bude mít nějakou šanci do té druhé poloviny, ale Dexter ještě Timor, no, ukončil to, 11-4. Wow, tak toto bolo veľmi čestné, ktoré Dexter mohol opäť raz zopakovať ten triple kill, my sa môžeme pozerať na tabuľku jednotlivých strelcov na strane Maus, všetci cez dvojciferné číslo, na Eternal Fire je to trošičku poslabšie, ale mohli si napraviť aspoň tú chuť na, v závere prvej polovice, že to 15. kolo získali na svoju stranu, teraz keby sa im podarilo získať pištole, mohli by sme z toho mať ešte čisto teoreticky veľmi zaujímavý zápas, veľmi zaujímavý priebeh, alebo veľmi zaujímavé skóre. Každopádne po tom, čo nám ukázali Mausy, neočakávam, že by tu prišiel nejaký nezmyselný comeback od týmu Eternal Fire. Ale čo nie je, môže byť a poďme sa pozrieť na druhú polovicu. Pištole nám začínajú a Maus už rozbehnutý smerom na Ačkový side veľmi rýchlo. Dostávajú okamžite vypínačku od Imora a Xantaresa. Je tam ešte Dexter, ktorý sa pokusí eliminovať čo najviac hráčov v Ačkovom side, ale je tam veľmi veľká presila práve kantaterroristických hráčov a maďarský sniper ešte síce s jedným killom, ale tam boli traja hráči pripravení ukončiť jeho život. Piatý bod na stranu Eternal Fire a toto je prezveď z toho, čo som hovoril, ale ešte stále tu nebol zničený prvý plný nákup týmu Maus a to bude určite rozhodujúcim faktorom toho, či ešte Eternal Fire dokážu na tejto mape poškodiť týmu Maus, pretože tí ešte potrebujú získať 5 bodov. No a Maus se rozhodnou začít cestu za těmi 5 body Forsbyem. Mají tam 5 Reaglu, proti tomu Eternal Fire investovali do všeho, co mohli. Hlavně do 4 Molotovů, protože to je něco, čím potřebují zamezit případnému T-Side Rushi, kdyby to byly Techy a ne Reagly. Mezitím Frozen Panther venku, ten granát našel sice jenom kousek jeho vesty, ale příležitost na frak měl právě slovenský borec Zantares, ale zatím žije, má tam M4, je to vyrovnaný souboj, takhle na dálku obě zbraně dokážou usmrtit oponenta za jeden headshot, protože Frozen nemá helmu. Mezitím JDC bude bojovat proti Voxikově scoutce, tam by asi neměl tolik píkovat, ale pointa toho je taková, že Maus trošku zpomalili tu hru, budou si muset ujasnit, jaké tempo funguje a hlavně kde je ta slabina, protože Eternal Fire zatím prostě uhráli ten pistol round a teprve teď musí Maus naskautit, kde vlastně ta obrana bude stát. Teď venku Frozený testuje s Zeršnem, Majer ale za dva do smoku a tak i když slovenský borec byl úspěšný proti Zantaresovi, tak teď musí se vracet pro bombu a má jenom 20 životů. Mezi tím Voxik deletuje veškeré jeho teammatey, veškeré Frozenovy teammatey a je z toho 1v4. Frozen teď bude hledat nějaký ekonomický damage, ale bude mi to mít veľmi ťažké, aby dal aspoň jeden kill. To určite, jeden kill ešte aspoň keby pridal, alebo aspoň dve, pretože dva killy, pretože uškodiť ekonomike, to je jeho hlavnou misiou a predsa len dvoma hráčom sa veľmi ťažko nakrmi tri hladné krky. Takže predsa len ide do toho playmakeu 24 sekúnd k dispozícii, lenže otočený chrbtom Imorovi, ktorý mu nedal vôbec žiadnu šancu, ešte si vystrelí v tomto 18. kole. My sa presunieme do 17. kole, pardon. My sa presunieme do kola číslom 18. A tým Maus opäť raz v limitných nákupoch, žiadne prekvapenie sa pravdepodobne nebude ani tentokrát dohrávať, ale veľmi dobrý pokus dostať sa skrz outside smerom do secretu aj cez tie smoky, lenže tak tento shot bol nádherný, škoda, že sme ho nevideli počas live zápasu, ale produkcia nám ho ešte ukázala v replay. Takže let's go, let's do it. Možno teraz príde nejaké prekvapenie, aj keď Maus nehrajú s pištoľami veľmi rýchlo a čakajú si skôr na agresiu týmu Eternal.
JDC si tam došel skoro v ten správný timing, nakonec ho to stálo život, ale protože tam odrotoval další z hráčů na Heaven a tak Mousesports budou muset hledat štěstí opět venku, tam na blízko je jeden z bránicích hráčů, tam to vypadá, že jsou v podstatě na stejném místě, není on v podzemí, nebo jestli grafika minimapy teď nějak hapruje, nebo já nevím vlastně. Každopádně je z toho další frag pro Zantarese, ten se rozjíždí docela na té CT straně, už málem vyrovnal své skóre na 15-15, Zershion říká zatím ne, já na 12 HP ještě můžu píkovat, má ještě 6 nábojů, možná jeden frag, nakonec Majer dokončuje triple killem a je to 11-7 a Eternal Fire nejsou úplně zpátky v zápase, ale pokud by vyhráli tenhle full buy, co Mousesports budou mít, tak si myslím, že v tu chvíli budou zpátky v zápase. To si myslím aj ja. To s tebou Vochtovka súhlasím. Jednotku do chatu, či to dajú, dvojku do chatu, nedajú to a Maus budú ďalej pokračovať vo svojom úspešnom ťažení pri prvom plnom nákupe. Dajte vedieť do chatu, čo si myslíte vy. Poďme na to, let's go, 19. kolo a my sme pripravení na poriadnu prestrelku. Full nákup na jednej, v červenom rohu, Maus. Full nákup v modrom rohu, Eternal Fire, to žijú 5 raz otvára skôr tohto kola s číslovkou 19. A Majer sa to bude snažiť čo najskôr zrovnať, preto ide agresívne smerom do rádia, lenže tam nikoho nespotuje. A ďalej už nepôjde. Nemá tam žiadnu podporu, nemá tam skoro žiadne utility. Hráči Eternal Fire prišli o Voxika, svojho snajpera. Takže Majer bude musieť hájiť snajperku práve pre Eternal Fire. Torži schytáva granát, veľmi nepríjemný, ktorý ukončí jeho život. A 4v4, ktorá sa môže vyvinúť aj na jednu, aj na druhú stranu. Opäť sú to raz smoky na outside, ktoré môžu dostať hráčov Mouse do secretu a následne na bečkový side. No já myšákům do tohohle kola pořád věřím, protože to byl právě Torži, který sice teď už spektí, co se děje v tomhle kole, ale zase měl ten entry frag a myslím si, že Mouse nezahodili moc kol, kde on entry fragoval. Teď Majer se snaží zastavit ten push, ale právě ten smoke byl signál pro Frozena a spol, jenomže Frozena to stálo život. JDC tam ještě má prostor, Zantares nebyl čeknutý, dropuje bombu, Zershion ještě si ji vybíjí zpátky, 30 sekund do konce kola v 2v3, JDC bude muset spěchat za svým teammatem, jenomže je flanknut Imorem. Nakonec položená bomba, Zershion míří správným směrem, tam bude celá trojice retakeujících hráčů, jenomže z 10 náboji, to by opravdu potřeboval nějaké rychlé vantapy, aspoň 2 na třetího hráče by ještě pak měl dost nábojů, ale teď se nechal už obejít Majerem, ještě zkoušel to s flashem, ale nakonec defuznutá bomba, 8. bod pro Eternal Fire. A když už Mouse nedělají nic, tak aspoň že plantli, aspoň že zabili 3 hráče, protože takhle můžou pomalu začít redukovat ten bank, co tam Eternal Fire si vytvořili. Oh no, veľký problém na strane Mouse, pretože Eternal Fire získali prvý plný nákup proti svojim súperom. To môže signalizovať, že sú späť v hre a jednotlivé súboje dokázali vyhrávať. Však Xertion sa to snažil celé klačnúť 1v3 a pokiaľ by sa mu nepodarilo zabiť ani jedného zo svojich oponentov, bol by to ešte väčší problém, ale plantnutá bomba a len dvaja preživší na counterteroristickej strane môže byť také pyrhovo víťazstvo pre nich. Ale stále to nestačí, stále potrebujú získavať body, pretože Eternal Fire už nebezpečne dýchajú na krky svojim oponentom a trojbodový rozdiel nie je až tak veľa. Ečko, ktoré podletí JDC mu pod nohy, 91 HP ostáva tomuto strelcovi a my čakáme na prvý kill, ktorý nastane na mape Xantares na Vexite, čaká na Xertiona, tam sa rozhadzujú smoky, opäť raz Xertion získava kill, ale Xantares vracia. Trade jeden za jedného, Dexter vracia, takže je to početná výhoda pre Mouse, ktorí ďalej môžu cez outside pokračovať pred bečkový side, alebo to ešte môžu teoreticky zrotovať na Ačko, kde čaká jediný pas. No ale tomu tam už lezou posily nahoru na Heaven, právě ty má za úkol teď najít Dexter, ten ale nakonec stáčí svůj postup zpátky do mainu, takže právě do chtánu čekajícího hráče v siteu, Mayer ale nefraguje, je to JDC, který se dokázal dostat ven a neskontroloval se sice ještě roh u Venty, kde pas zvládne tradenout, ale ještě je tam Torži a Voxik samotný s AVPčkem je tak vzdálený od toho siteu, že si myslím, že už teď přemýšlí, kde bude saveovat a jak bude saveovat. Tohle je hodně klíčové kolo, že Mousesports ještě z toho plantu vykřesali jeden buy navíc a ten zvládli i konvertovat. 12-8, to už je o poznání blíže, těch 5 kol je přece jenom daleko, 4 kola, tam už stačí breaknout jednu ekonomiku, už jste na 2 kolech a tam už se to třeba dá došoupat aspoň na overtime.
Eternal Fire budou muset změnit svůj přístup. Podle mě budou muset tu venkovní agresi, co tam předváděl Zantares, tak podle mě trochu omezit, protože Maus už jsou na to hodně připraveni. Sice tam zvládl jeden kill, ale ten jeden kill byl jenom trade, stejně ten entry frag padl na Maus. Takže myslím si, že Eternal Fire buď to potřebují investovat víc lidí venku, anebo naopak se stáhnout. Alebo skúsiť niekde inde agresiu, pretože Xantares nebol až taký agresívny, ale mohli by sme vidieť nejaké píky do lobby, tam by som sa vôbec nečudoval, ak by Eternal Fire práve v tomto kole niečo také agresívnejšie vymysleli. Nakupujú Donnelly, veľmi zaujímavý nákup, dokázali vykresať na limitných peniazoch. Vidíme tam double up setup, oh yeah, tak to som zvedavý. Ako Eternal Fire zvládnu práve toto 21. kolo, ktoré je pre nich taktiež veľmi dôležité, ak chcú vyhrať túto mapu. Jeden hráč bude pravdepodobne na outside, druhý na rampe, ako sme na to zvyknutí. No a Maus si potom musie dávať pozor, kam ich myšacie kročiky povedú. Smerom na Ačkový site veľmi rýchlo sa snažia dostať sa do sajtu, lenže zatiaľ dostávajú jasnú červenú stopku od týmu Eternal Fire a musia sa sťahovať na bezpečnejšie pozície. A tam do Toržiho fragu to dokonce proudilo opravdu jednosměrně. Teď je z toho 2v4 a potom co Majer sundal Frozena, Torži bude muset ještě najít nějaký ten impact frag. Zershen sice má prostor na rampě, jenomže ten má na zádech bombu, ten se nemůže nikam moc vydávat, dokud mu jeho teammate neřekne, kde by to bylo ideální. Nakonec to vypadá, že půjde o Ačkový play, nebo zde by Zershen nakonec šel dolů, tam by to mohlo být ideální. Majer se blíží už a nekouká úplně správně, ale nakonec byl rychlejší na spoušti a tak Torži musí klačovat 1v4, 50 sekund na to, má 18 nábojů v zásobníku, 15 fragů, o jediný frag za Frozenem, ale tady by musel připsat jich ještě hodně, musel by se stát top fragerem na celém serveru, aby mohl tohle kolo vyhrát a zatím to vypadá spíše na nějaký takový pomalejší savíček, přeci jenom finanční situace Maus není úplně ideální, tam se ten kalak vyplatí si nechat, aby aspoň byla nějaká šance do dalšího kola a místo toho Eternal Fire na druhé straně, ty jsou hlavně rádi, že si odnesou obě ty AVPčka do dalšího kola. 4 zbraně, vynikající práce od týmu Eternal Fire, jsou na 9. bodě a stále nenechávají Maus ukončit tento zápas a budou se jich držet zubami nechtami, budou se jich držet za chvost a budou chtít čo najskôr vyrovnat skóre. Teraz je velmi velká šance na to, aby se jim to podarilo, protože týmu Maus se nepodarilo plentnout bombu a těch 800 tým pádom nepiputuje na jejich stranu. Další ale je Toržiho teammatei, napríklad Dexter je veľmi na tom limitne, Akačko z Vestu a z utilitami si určite nebude môcť dovoliť, ale možno nejaký ten Galil alebo Mek 10 by teoreticky mohol vytiahnuť, alebo by mu teoreticky mohol nejaký z teammateov dropnúť, ale dôležité je, aby získali to kolo, pretože opäť raz, keby prehrali, tak by museli ísť do nákupu do 2000 alebo do full leka a Eternal Fire by boli už veľmi blízko k tomu, aby vyrovnali skóre a aby sme tu mali pripravené na poriadne drama. Možno aj nejaký ten overtime. To by bola veľmi veľká parádička v Decideri o taký dôležitý zápas. Ečko pod Xantaresovi nohy, musí ísť okamžite back, ale stále bude operovať pri červenej krabici, kedy má line-up troch hráčov, lenže len jeden kill dokázal získať z tohto nádherného line-upu. Mal strašne málo životov a tým pádom stačil jeden alebo maximálne dva projektily, ktoré ukončili jeho život. Já si teď nejsem jist, že Eternal Fire ale tuší opozici, kterou si zvládl vypracovat Zertion. Ten se dokázal dostat na spodní site, kde momentálně není vůbec nikdo. Celá čtveřice Eternal Fire hraje kolem Ačka, kolem Heavenu, kde JDC aspoň tuší, že Ačko není prázdné, minuta do konce kola, ale tohle je opět pro Maus hratelné kolo. Potřebovali by tam grupnout aspoň dva hráče společně. Teď Zertion má před sebou těžké rozhodnutí, jestli se má prozradit a nebo jestli kempit právě v tom neroztřeleném okně a případně někomu dá 99, až vyleze zpoza rohu. Torži nakonec bude rozhazovat Ačko, mají tam i tu bombu, vidíme nakonec, asi budou pocestovat rádiem, je tomu tak, jenomže mezi Zertionem a jeho teammate je teď Majer, ten ale myslí shot na metr, stejně P250 rychle z kapsy ven, to bylo jak z divokého západu, Voxik ještě zabíjí Toržiho a JDC padá taky, 10. bod pro Eternal Fire, ale tady to byla hra timingu, která mohla dopadnout úplně jakkoliv. Mohlo to dopadnúť hociako a mohlo to dopadnúť aj lepšie pre Maus, ale dopadlo to dobre pre Eternal Fire, ktorí sa taktiež dostávajú na double digits. Ešte v rýchlosti si pozrieme replay z tohto ostrého kola, kedy projektily slietali, svišťali okolo hlav jednotlivých hráčov a Voxik
Nádherný double kill nakoniec na záver toho celého kola, už len rozdiel dvoch bodov a Eternal Fire sú neskutočne blízko k tomu, aby zrovnali skóre. A Maus začínajú potiť, Majer trafia shot JDC na close range, ale vysprejovaný Xantaresom. Ďalšie myšičky už cez molotov bežať nebudú a ostáva len Torži a Dexter, títo dvaja vojaci v poli. Budú musieť stiahnuť do svojich nôr a počkať si na vhodnú príležitosť, najlepšie až na západ slnka, kedy vylezú a budú škodiť týmu Eternal Fire, lenže tí už majú kempovisko pripravené, majú aj nejaký bonfire, takže sa môžu pekne ohriať a vyplašiť myšky, dokončiť ich, vyrovnať ten zápas na 12-12 čo najskôr a pripísať nám nejaké pekné drama. No, zatím tam úplně drama není, až teď vybíhá dvojice kujících hráčů ze smoku a hned jsou ukončeni Majerovou P250. Ten tam s touhle s tou pistolkou opravdu fraguje docela hodně a já jsem si myslel, že to je původně jenom rifler, ale on sice teď má druhé AVPčko, ale těch P250 fragů tam má fakt požehnaně. Tady ještě jednou Voxiku frag venku. Majer, jedna hlava, rychlý přebití, druhá hlava. Krásná práce, kontaktní bod pro Eternal Fire a nákup na straně Maus. Zeršion už má své AKčko, je tam i dost peněz na Toržim, aby si pořídil snajperku, což také tak dělá. No a tady Maus trochu dochází čas a oni to vědí, proto taky ta taktická pauza, kterou si volí, a budou muset přijít na to, jak napáchat nějaký výrazný ekonomický damage, jak minimálně položit bombu, protože tady jakýkoliv tlak ze strany Maus začíná trochu mizet. Ekonomická situace Eternal Fire roste a roste a mají prostě double AVPčka, můžou si je kdykoliv dokoupit, téměř každý hráč má defusky, kromě Imora, ten stejně bude mít na nákup, i kdyby teď umřel, i s těmi fuskáme do příštího kola. No a my jsme vzdáleni jedno kolo od toho, aby jsme měli vyrovnáno. Tak, tak, začína to být poriadně horúco. Vy dajte vedieť, ktorému z týchto týmov fandíte. Dámy a páni, 24. kolo začína Torži killom na Xantaresa a ďalej pokračuje smerom na Heaven. Na odsade počuť nejaké tie kroky. Lenže nikto zatiaľ nepušuje do smoku a hráči Maus nič nebudú riskovať. Chcú využiť práve open kill od svojho snajpera, dostať sa na Bčko, položiť tam bombu, udržať to, lenže na druhej strane je Imor. Ten čakajúc na svojich oponentov, zatiaľ veľmi zodpovedne staticky, ani sa nepohne. Flash by ho mohol teoreticky vyhnať, ale uvidíme, či si dokáže pripísať aspoň jeden kill. No, ne, evidentně. Majer tam ještě dostal docela hodně od molotovu a najednou je z toho 5v3, i když Maus dostávají docela damage, tak postupně zabírají mapu, Torži přidá další frag na Voxika a teď Majer s pázem. Možná by mohli přemýšlet o tom saveu, přece jenom i když mají ještě docela hodně peněz v banku, tak to není úplně do konce hry. Pokud by Maus teďkon zařadili vyšší rychlostní stupeň a jeli by opravdu s třemla čelem k té cílové pásce, tak Eternal Fire by mohli v samém závěru ty finanční prostředky dojít. Teď s 25 vteřinami obezřetně zabírají to Bčko, zatímco bomba se ale dostává na Ačkový side. Mezitím ale Eternal Fire už jsou dávno pryč, ty už dávno saveují na té spawnu a berou si cené AKčko, nějaké granáty a vypo do dalšího kola. No a Mousesports nenechali je vyrovnat, to je ta důležitá věc, taky psychologická. Určitě, určitě, je to save, nie ani o čom, počkáme si 40 sekund do explozie bomby, už dokým som to dopovedal, tak už aj táto bomba explodovala. Naposledy, kedy hráči týmu Maus získali nejakú veľkú S-tier trofej, tak to bolo práve v roku 2019 ESL Pro League Season 10 Finals proti týmu. Na tých Best of 5 ich dominantne dokázali poraziť 3-0 a celkovo rok 2019 bol taký najlepší pre Maus, pretože najviac trofejí majú práve z tohto obdobia. Odvtedy sa im veľmi nedarí a tým, že by postupili na Blast, tak by sa opäť raz utvrdili a si zahrali proti tým najlepším týmom, praktisovali to, practice a možno by mohla padnúť aj nejaká pekná trofej. A keby ešte prišli do Brna, Maus, si zahrať proti našim československým týmom, to by bola lahoda.
No já bych to viděl opravdu rád, takovouhle věc, tak kdyby se stalo, tak myslím si, že naplníme určitě špalíčky a jiný místa. Já teď nevím už, co se v Brně nachází, jsem tam nějaký ten pátek nebyl. No, Torži teď hledá opět ten entry kill venku, byl tam už několikrát úspěšný. My jsme zpátky na double up setupu, jenomže o jeden z nich hned Majer přijde, potom co JDC se dostal opravdu velmi rychle do těch ven. Zantares aspoň traduje skrze smoke na Zeršna, ale Voxix se posílá ještě nějaký úpravný granát, ale tahle 4v4 hrozně moc času pro Mouse a hodně map kontrolu už v úvodu kola. Navíc jsou všichni pospolu v tom secretu, takže můžou buď to v nějaký čas, kdy nutí rotaci explodovat nahoru po ventech do toho Ačkového sajtu a nebo můžou právě rozbít ten Bčkový sajt. Jenomže co nevědí je, že tam je hned dvojice hráčů Eternal Fire, Páza a Imor, kteří zavírají tu smyčku. Zantares tuší, kde se nachází jeho oponenti taky. Je tam zalezli už v sajtu, no prostě Mouse nemají kudy pryč, jedině tou ventou. JDC ale chytá ten flank, to je hrozně klíčový frak. Tady to vypadá, že Mouse mají nakročeno ke 14. bodu, ještě tam pás. JDC nečekal ten druhý flank už, ale stejně Frozen zvládl zafragovat na Zantarese, zavřít za sebou dveře, než Voxik tradenul, položená bomba za malý moment, pasta byl trošku polbank na málo životu, tohle je vyrovnané kolo jak... No, presne tak, ako hovoríš, ešte granát, ktorý letí na side Dexter, skrytý v rožku, už je obstreľovaný, nemá ale nikoho, kto by mu mohol pomôcť, musí si pomôcť sám, nakoniec Voxik ho ukončí skrz krabicu, prichádza 12. bod na Eternal Fire, stále sa dostávajú na kontaktný bod, lenže plentnutá bomba, Mouse majú ešte veľmi dobré tučné bankové konta, zelené doláče na ich strane a budú môcť opäť raz nakupovať plný nákup, takže poďme sa pozrieť, ako to bude ďalej vyzerať, ale so damn close kolo a videli sme veľmi pekné killy, čo sa tohto kola týka. No a já si teď nejsem úplně jistý, jestli Mouse mají na to všechno, co by rádi, protože oni sice položili bombu, takže nějaký ten buy tam určitě bude budu moc mať, být. Budu mať, budu jo, mať. Tak to je docela dobrá zpráva pro fanoušky Mouse, protože Eternal Fire ti se začínají dostávat na takové ty víc low money. Kdyby teď Mouse dali 14, tak sice většina Eternal Fire nakoupí, ale nebude to v dalším kole úplně ideální. Na to ale musí vyhrát tohle kolo. Tohle kolo s pořadovým číslem 26 nesmí nechat Eternal Fire vyrovnat. Pokud by se tohle Eternal Fire povedlo, tak zlomí téměř ekonomiku Mouse. Ti pokud by nepoložili, tak nemají v dalším kole na nákup. Tohle je další z těch klíčových gunroundů a Voxy tam měl jenom blízko k tomu, aby našel oponenta, aby sám byl najít Frozenem, ale pořád je z toho prostor otevřený směrem do exitu, do secretu pro Mouse a ti zabírají nejenom to, ale dostávají se i skrze garáž, tato ale Zeršo doplácí. Majer otvírá konečně skóre tohohle kola. No, veľmi dlho trvalo, kedy prišiel prvý kill, ale v zápäti prichádza kill aj z druhej strany. Torži opäť raz so svojou sniperkou je veľmi nebezpečným faktorom na hernom serveri, ale tentokrát umiera proti Majerovej M4-ke. Na takúto dlhú vzdialenosť by nikto neočakával, že by mohla práve M4-ka dovinovať proti sniperovi, lenže ten sa nepozeral tým správnym smerom. Frozen JDC je rozdelený na dvoch rozličných pozíciách na mape a odtiaľ to sa bude veľmi ťažko niečo vymýšľať. Bomba je dropnutá, to je veľmi zlá správa a 30 sekúnd do konca kola. Vyzerá to tak, že Eternal Fire vyhrajú toto kolo, lenže JDC by mohol niečo vymyslieť svojim playmakom, mohol by získať nejaké killy do chrbta, lenže Frozen umiera a ostáva to všetko na JDC. Prvý kill by tam bol, druhý kill taktiež, ale tretieho oponenta zatiaľ nevie nájsť a zobere si aspoň AVPčko do ďalšieho kola. My budeme mať zrovnané skóre 13-13 a dámy a páni, ešte stále nevieme finalistu, ktorý vyzve Sinners Esports vo finále o Blast Showdown. No, tak já jenom doufám, že hříšníci mají připraveny dvě varianty Counter-Stratů, protože tady opravdu až do samého tného konce my nemůžeme vědět, kdo vlastně má navrch tady to kolo, i když to vypadalo, že to je easy 3v1 s bombou na zemi, tak stejně JDC byl jeden náboj od toho, aby usmrtil i páze, ten se mu stihl schovat za roh a tak tahle mapa možná nakonec doleze i do toho overtimeu. Oba týmy teď vypadají naprosto vyrovnaně, co se výkonnosti týče, i co se fragování týče, všichni hráči dělají to, co potřebují dobře, pasma o trochu níň
míň, ale za něj to zase hraje Majer, ten má už 23 teď a Zantares opět jeho ofenzivní pozici za červeným kontejnerem, dobrý flashbang, jenomže trochu moc viditelný, Torži aspoň vytradoval svého teammatea. Oh, yeah. Další 4v4, mám tohle považovat za entry kill od Toržiho, jako skoro bych i mohl, já jako doufám, že se to dá statisticky k tomu připodobnit třeba tím, že by Mousesports potom zvládli to kolo dotáhnout, protože teď už nemůžu skrýt, že bych chtěl vidět ten duel ve finále Sinners Mousesports tu odvetu. Taky rád viděl. Posílá k zemi Imora. Majer ale traduje. 3v3, nějaká minuta, nějaká drobotina do konce kola a Torži musí vyčkávat. Je to nervy drásající súboj až do posledného kola. 3v3, Maus ešte ďaleko od sajtu. Dexter čistí. Hľadá Torži taktiež na odsade, nikoho nevidí, JDC s Playmakom, mohol by sa dostať do chrbta opäť raz, ale Voxik by si na toto mohol číhať, ak by JDC vyšiel veľmi rýchlo na schodíky, mohol by prísť o svoju hlavu, lenže spotol oponenta, dokázal ho vysprejovať, veľmi dobrý open, teraz rýchlo na Ačkový site, kde sa ešte nachádza pas, ten je skrytý v rohu, ale dostane spredown, no JDC ho, Maus získavajú 14. bod a opäť raz sa dostávajú do vedenia, veľmi tesné kolo a my sa pozrieme do kola s číslom 28, kedy Eternal Fire sa musia rozhodnúť, či pôjdu do Force Buyu, alebo pôjdu do nákupu do 2000. Ja by som bol za Force Buy. Neviem ako ty. Já taky, protože už bych se rád koukal na to, jak Sinners drtí dalšího svého soupeře. Nicméně, já si myslím, že obě ty možnosti jsou tak trošku chybné v tuhle chvíli, že Eternal Fire prostě ekonomicky dojde dech a tak... Nakonec to je jenom nějaký menší buy pár pistolek do 2000 v úvozovkách s tím, že tam je ještě nějaký polštář, se kterým jde koupit vypo další kolo. Zantares ale dostal teď darované Frozenova AKčko a tak bude ještě moc ho doručit jednomu ze svých zdravějších teammateů. Imor je tam ve ventě a Voxik už míří z toho control roomu. Tady by mohli Maus dostat s obou stran. Torži se podívá jedním směrem, podívá se jedním druhým, podívá. 507 nebezpečná, ale Zershion je rychlejší. Tohle vypadá nadějně pro Mousesports. 4v3, Bčko pod kontrolou. Bomba může být položena už za malý moment. Zantares je na low HPčkách jakožto jediný držitel AKčka a Majer sice má MP9 a hodně fragů, ale rozhodně není v pozici, kdyby teď mohl retakeovat. Ba naopak, JDC ho našel venku a tohle bude podle mě už téměř nezadržitelně 15. bod, ale počkat, Zantares ještě zvládá jeden frag. Pásy dojde pro další AKčko. To by sice mohlo vypadat nadějně, ale přece jenom příliš daleká cesta pro turecké hráče na to, aby se dostali na Bčkový site a tak Mousesports budou mít k dispozici dva map pointy a zároveň i match pointy na to, aby se posunuli do finále, kde už čekají Sinners eSports. No, těším se na ten zápas Maus Sinners eSports, to by byla velmi velká paradička, dajte vědět všetkým svojim kamarátom, že se bude hrát fakt velký zápas. Na jedné straně jeden slovenský reprezentant, na druhé straně máme 4 Čechov a jedného Slováka, ak sa nemýlim. Zero ako najnovšia akvizícia, ktorý prestúpil práve z Gamers Legion späť na slovenskú pôdu. Tak sa ukáže hneď v takejto výbornej kvalifikácii na Blast Showdown. Čo je ale veľmi dôležité, tak tento spot do tohto turnaja si vybojovali práve Tipsport CSGO Bratislavou, čo je veľmi dobré z Bratislavy až na Blast. Taký to krásny slogan, ktorý vymysleli naši moderátori. A poďme sa pozrieť do teda 29. kola. Posledná šanca pre Eternal Fire niečo urobiť. Poslať to do overtimeu. A myslím si, že tento zápas by si zaslúžil overtime, lenže Voxik vôbec neočakával Frozena hore na sile. A to by mohol byť teraz problém pre Eternal Fire a možno posledný klinec do hrobu. No a Frozen právě tam byl ten, co chladnokrevně poslal Voxika k zemi a ten tam napochodoval, jako kdyby čekal, že ho Zantares třeba bude krýt. Zantares mezi tím ale v útrobách garáže nenachází žádný cíl, jenom kouká na ty smoky. Imor to zkouší na náhodu, jestli třeba s trochou štěstí nemůže něco srovnat, aby ještě vyprázdnil zbraň, kterou pak nechá ležet na zemi. A když si našel to AVPčko, tak konečně našel svůj cíl. JDC se válí v krvi a teď je to z toho 4v4, pokud Eternal Fire někdy mají začít
pořádně tady zatáhat za ten jeden pro vás, tak by to mělo být teď. Teď budou potřebovat perfektní teamplay, protože Maus ti drží pospolu. Kromě toho, že Zershon zvládl nalurkovat do secretu, tak na Bčku je osamocený Majer a tam tím směrem právě míří celá skvada Maus. Majer bude potřebovat určitě víc než jeden frag, pokud by měl být úspěšný v téhle té obraně. Rychlá rotace ještě, Zershion nakonec usmrcen Zantaresem, Imor na Frozena a tady to vypadá, že to hráči Eternal Fire stihli se dostat do sajtu. Imor zkouší flikovat nakonec úspěšně na Torjiho, Dexter sice na Majera, ale Imor tam teď ukázal, že s AWPčkem není žádné ořezávátko a dal tam hnedka quadkill a my jdeme do posledního 30. kola, kde ale nemají úplně tak full buy, nemají na granáty. Nemajú, než... presne ako hovoríš, nie sú tam žiadne granáty, alebo teda limitné granáty pre tým Maus, ktorí začali v tomto kole opäť raz vynikajúco, lenže Bčkový site sa stal ich pohrebiskom, pardon. Otázkou je, či to v 30. kole dotiahnu na najtesnejší možný rozdiel 16-14 a vo veľkom štýle pôjdu do grand finále proti týmu Sinners. Alebo sa pozrieme na prvý overtime. Netuším, nie som si istý, či dnešného dňa, ale minimálne tejto best of trojky, áno. Frozen opäť raz otvára proti Xantaresovi. Dnes proste Frozen versus Xantares. Si myslím, že je Frozen oveľa lepší performance v osobných súbojoch, samozrejme aj čo sa impactu týka. Ale tento duel je oveľa viac vyrovnanejší, ako sme čakali pred jeho začiatkom. Je tomu tak, ale Frozen teď už těch posledních pár kol, tam je fakt cítit, že to chce už ukončit, že se mu nechce hrát ten overtime, protože tam by momentum se mohlo dostat na tu druhou stranu. Imor teď si hraje nebezpečnou hru, zády k jeho oponentovi JDC má ten timing v tuhle chvíli, kdyby prošel Smokem, tak by tam našel svého oponenta. Smoke ale už mizí, o tom Imor ví, kouká správným směrem, mezi tím Frozen padá a tak 4v4, signál pro JDC ho jí dopředu. Ten zvládl se podívat do heavenu, zvládl se dostat až k ventě, pás je v sajtu. Ale má tam snajpera z mainu, misuje svůj shot a pás přežívá, teď Imor na blízko, to nečeká za dva spolu s pázem a 15-15 nakonec. Teda tu máme ten kýžený overtime, abychom rozhodli, kdo z těchto dvou vyrovnaných týmů si to odnese do finále. Be right back, lebo to už nezvládám. Dobře. Já tady můžu mezi tím si popovídat s screenem, s diváky, chat tak úplně nevidím v současné chvíli, protože se nacházím pořád na jednom monitoru. Ten overtime, tady máme 12 500 startmany, 3 kola na stranu, takže i kdyby třeba Eternal Fire prohráli první dvě kola, tak aspoň na nějaký ten buy, pokud tam nebudou kupovat double vipo do každého kola, měli mít. Na druhé straně Mousesports budou mít komfort do všech třech kol, kdyby třeba ve dvou nepoložili to, co budou potřebovat, když nezapomenou, že třeba příští kolo někdo Torži mu dropne a Torži mu vymění to AKčko, blablabla. Každý ví, jak tohle funguje. A Mousesports, Mouse? Zase jsem to řekl. Maus budou teď se muset znova poohlédnout po nějakém fungujícím stratu, co na té straně zvládli. Oni měli hodně úspěchu s těmi lurky skrze venek, kde se dokázali dostat do secretu a potom rozebrat ten Bčkový site. I se to dalo směrem k té rampě. Ačko většinou nebylo až tak slavné, ale to bylo kvůli tomu, že Eternal Fire se tam opravdu soustředují kolem toho Ačkového siteu. Většinou tam byly třeba 4 lidi kolem heavenu nebo něco takového. To Bčko vypadá o hodně schůdněji. Eternal Fire ti brání často s tím double ABP setupem. Pokud ho zvolí i do toho overtimeu, tak si myslím, že cesta Maus by pořád mohla poputovat tím secretem skrze smoky na Bčko, kde by mohli dostat hráče Eternal Fire z VIPy do klaustrofobických pozic, anebo je nechat retakeovat třeba z rampy s VIPem, to je poměrně dlouhá vzdálenost, kterou musí hráč urazit, než diffuse. No, těch potenciálních příběhů je tu opravdu hodně a myslím si, že hráči taky jsou rádi, že to je trošku té technické pauzy, protože po těch 30 kolech, po těch nervidrásajících předchozích mapách, dobře, ne ta první, ale ta druhá určitě a tahle stoprocentně, takže si rádi oddychnou. Alebo odskočí na vecko. Lebo toto no. Akože je fakt dlouhá best of trojka, toto nikto neočakával, že by Eternal Fire dokázali takto potrápiť Maus a som zvedavý, či uvidíme niečo podobné aj na tretej mape, alebo teda tretej best of trojke, lepšie povedané, Sinners versus Maus.
/Eternal Fire. Ťažko ešte povedať. Možno, že aj niekto z produkcie si potreboval odskočiť, preto je technická pauza. Ťažko povedať, ako dlho bude trvať. My zatiaľ informácie... 4 minúty? 4 minúty. 4 minúty technická pauza. Takže si myslím, že chalani aj hráči už budú pripravení určite a možno, že my to máme trošičku len delaynuté a oni už sú rozbehnutí na hernom serveri. Každopádne poďte, dajte ešte nejaký hype na záver tejto mapy, na záver tohto zápasu. Ktorému z týchto tímov fandíte? Je to tím Maus alebo tím Eternal Fire? No ja musím samozrejme zústať nestranej, ako som tady zústal celý zápas, že jo? No... No, co myslíš, Eternal Fire, mají investovat do těch dvou VIP zase, nebo ne? Jasné. Mě přijde, že to jako šlo, ale že to přeci jenom není až tak flexibilní, jak by třeba chtěli. Jasné, double up setup bez problémov na outside proaktivní play, v rampe proaktivní play až do lobby, že by to potiahol open fragy, rýchlo to stiahnuť a máš hneď 5v3. Rašný spawn? Žiadny problém, ale nie je vážne, ja to myslím vážne, že by mohli zahrať niečo proaktívne alebo kľudne do lobička, nehovorím, že za VPčkom cez Unimu do lobby, ale mohli by tam zobrať nejakú XM-ku alebo niečo podobné. To by byla zbraň, která by určitě zaškrtla nějaký kus binga někde, protože ani to, ani třeba Mac 7 jsme tu neviděli, i když právě mapa Nuke nahrávala těmhle zbraním. Já si pamatuju třeba Hika před nějakými 7 lety nebo kolika, kdy tam řádil právě s touhle zbraní na mapě Nuke. A dokonce to jednu dobu byla taková jako napůl meta u některých týmů, že tam prostě byl jeden hráč s brokovnicí. Tentokrát to je ta zelená puška na dvou hráčích Eternal Fire, žádná XMka, to je trošku možná škoda pro fanšmekry, jenomže asi efektivnější přeci jenom setup, co se týče statistické úspěšnosti, bude ten double up setup a právě s tím teď Eternal Fire budou bránit. My jdeme do kola s číslem 31 a Frozen opět běží na ten svůj oblíbený silo. No jasné, odtiaľ to získal nejedenkrát nejaký opening kill. Strany sa nám nevymenili, hráme klasickým MR3 systémom, kedy prvá polovica trvá 3 kola a druhá polovica taktiež ten tým, ktorý získa 4 body, vyhráva celú túto mapu. Zatiaľ to vyzerá veľmi dobre pre tým okolo Xantaresa, tureckí borci získavajú kill za killom. Majer a ten double setup, o ktorom sme rozprávali zatiaľ, je efektívny. Aj dokonca Turži eliminovaný v sniperskom dueli. Clean and easy. Clean and easy v 31. kole. Tak toto je veľmi nepríjemné pre Maus a začínajú sa pomaličky, ale isto sťahovať mračná nad týmto medzinárodným celkom. Máš naprostou pravdu, jak když jsem sledoval tam letícího Frozena, dobře, to se stane, ale potom Zershen tam prostě píknul skrze smoky, nemohl si být vůbec tí na to, kolik lidí na ní bude koukat a vlastně zbytek Maus potom umřeli, aniž by téměř viděli oponenta. Tohle kolo vypadá až podezřele jednostranně pro Eternal Fire, že by ještě měli nějakých pár záložních stránek ve svých deníčcích, kde mají zapsány splity, granáty a puše. Teď Majer vyhazuje svůj arzenál do rády, aby zastavil ten push, co tam Maus započínali. Voxik ale mezi tím může jít až k červenému kontejneru, takhle agresivní pozice pro AVPčko, to by Zerčeho nemusel, ale nakonec čekal. Wow, to bol pekný headshot, ktorý zaštartoval celé toto kolo a tá agresia nakoniec na outside sa nevyplatila. Berem späť, možno až takto agresívne nemal ísť na outside, ale veľmi dobrý pokus zahrať nejaký playmake aj z counterteroristickej strany. Lenže main sniper týmu Eternal Fire už nie je medzi živými. Mohol to ešte, ktorý by teoreticky mohol celý tým Maus spomaliť. Tí ale zatiaľ volkujú dobré hity na Frozena. Hečko, ktoré dá tiež damage. Dobre, Frozen už len na 10 životoch, ale podarilo sa mu dostať sa do secretu. Bčkový side bude pod útokom, 50 sekúnd do konca kola a Maus potrebujú získať toto kolo ako svoje, pretože Eternal Fire určite nechcú nechať na dvojbodový rozdiel odskočiť, hlavne nie na takejto mape, v takomto dôležitom zápase, kedy bojujú o to, aby sa dostali tiež na Blast Showdown a tam sa hrá fakt o pekné peniaze, Showdown o 135 000 a...
Fall Finals o 425 tisíc alebo o 435 tisíc, 10 tisíc hore dole pri takejto čiastke, veľmi nepodstatné. Takže poďme na to, 20 sekúnd do konca kola, Xantares pripravený na single dooroch, posiela spray, zabíja jednoho hráča, dokázal to recovernúť, Xertion mu to pikuje, veľmi dobrý kill od mladého strelca, ktorý ďalej pokračuje smerom na rampu a dáva ďalšie killy, ostáva Imor v 1v2, a bude tam plant bomby? Ty jo. No, dobře. Já jsem myslel, že tam jako seděl v plantu, myslel jsem si celou dobu, že plantuje a najednou jsem slyšel dupání v levém sluchátku, tak jsem si říkal, tak asi neplantoval teda. To mě tak trošku zaseklo, ale zároveň i to, že Maus opravdu nechali ten čas stát 18 vteřin, než vybíhali do toho sajtu. I když ty fragy tam přišly dobře, tak takovýhle flank od Imora, ten sice málem ještě umřel na ten lurk ve ventech, ale právě vyhrál i ten poslední klíčový duel a nakonec oba dva body v overtimeu zatím putují na stranu Eternal Fire. A i když Maus začínají ty kola opravdu nadějně, i když jim tam takhle Eternal Fire nabíhají a nabízejí jim entry fragy, tak Maus nezvládají zatím tu obranu definitivně prolomit. Mají na to poslední pokus v tom prvním overtime. Oh my god, ale už je to 2-1 pre Eternal Fire. Já před zápasem, já jsem ani nesníval o tom, že by to takto mohlo teoreticky dopadnout. Vidíme velkou proaktivitu opět raz na straně Eternal Fire z počátku tohto kola, lenže následně se stěhovali. Maus netuší, odkiaľ by Eternal Fire mohli na nich číhať a to je práve ten problém, pretože každý jeden ich krok musí byť opatrný a potichu sa musia presúvať ako myšičky a skúsiť položiť bombu. Ten bečkový site im vôbec nevychádza, párkrát to tam skúšali na late execute a stále boli eliminovaný práve týmom Eternal Fire. Chcelo by to práve ten náčkový side alebo možno niečo spod heavenu, nejaký ten playmake. 47 sekúnd do konca kola, Xantares pripravený na Unime, Molotov rovno pod jeho nohami, jeho spoluhráč nahitovaný na 48 životov, Frozen na outside a veľmi rýchlo sa presúvajú borci smerom na Bčkový side. No ale Majer teď je pod tlakem i z druhé strany, je tam JDC, Xantares mezi tím ale zabíjí dva hráče, Voxik tam je ještě, takhle z helu zvládnul usmrtit JDCho, Torži je na to úplně sám. Skočil na hlavu. Extrém. Tak, konečně, frak, Torži, 1v3, 15 sekund, ty oponenti tam sice jsou dva na blízku, ale to by potřebovalo být double, Torži si to stíhá, škoda. Xantares, nakonec. 18-15 a tady Maus mají jenom příležitost, když tak zahrát perfektní CT polovinu a poslat nás do druhého overtimeu. Počkej, jinak... to je 3-0. 3-0 v prvom, teda v prvej polovici prvého overtimeu. Nech se páči, co si chcel povedať? No, to, že buď to uvidíme za chvilku už Eternal Fire ve finále, anebo že Mousesports opravdu budou muset vytáhnout něco z té jejich defenzivní energie, ale na to se docela jednoduše zapomíná, když jste teď hráli 18 kol na té straně, vrátit se zpátky na tu CT stranu, zvyknout si na to jiné tempo hry. To teď Maus úplně nehraje do karet, nicméně oni musí vyhrát všechny tři kola, mají na to ten správný buy, Torži sice zahodil svůj molotov trošku vedle, ale tomu asi nevadí, protože pozici si zabral, nikdo po něm nestřílí a sám je živý. Takže my tu jdeme do první ze tří nutných bodů, co Maus musí připravit pro Eternal Fire, abychom šli do dalšího prodloužení. Ale keď se na to pozrieme takto zpětně, tak počas všetkých troch map to vyzeralo lepšie pre Eternal Fire. My sme tu mohli mať kľudne 2-0, ak by Maus nevytiahli, neviem z akého ESO a z jakého rukávu vytiahli to ESO. 10 kôl v rade, zo skóre 13-6 na 16-13 na svojom vlastnom mapiku. Teraz budú musieť vytiahnuť druhé ESO, ak teda majú, pretože tu potrebujú získať 3 kola v rade v takomto nebezpečnom matchupe s takým nožíkom na krku. Takže fakt... Fakt je to close a ja dúfam, že Maus ešte zabojujú a že to nebude 19-15, lebo by to bola veľmi veľká škoda, ak by sme nevideli práve Sinners, ktorý sa pomstia Maus za predvčerajšiu prehru. No ona je i dobrá pomsta, pokud skončíte na lepší příčce, než oponent, co vás porazil, ale samozřejmě, že hříšníci zejména by rádi svoji pomstu dokonali osobně a tak i proto bych teď zafandil Maus, aby udržel ještě 30 sekund a tím měli třetinu práce splněnou. JDC bude jako první testován spolu s Toržim, ten misuje svůj shot, protože dostává Frostbank, ale je to Zershion, který padá na druhé straně mapy a Frozen, ten je pouze na 6 HP, je kompletně vyflešovaný, Dexter mu ještě pomáhá, ale Frozen tam je aspoň
aspoň na ten jeden kill, je tam ve 3v3 10 sekund do konce kola a bomba leží na zemi, je tam jeden z hráčů v hevnu, ten ale umírá. Usmrcen, Torže poslední misuje svůj shot, musí píkovat, plantující zantarec. Nice one! Ještě ne? To bolo so damn close, ja som myslel, že Voxik ešte mohol vystreliť. Lenže Mau získavajú 16. bod a Torži. No, obetoval sám seba na to, aby vyhral, on zoskočil ako hero a zabil plantujúceho hráča, ale Voxik to ešte celé mohlo vyhrať pre svoj tým, ale podľa mňa z toho bol taký rozhodený, že nestihol ani stlačiť spúšť 3 sekundy a pozri sa na ten súboj. No, on stlačil spúšť, len misol. Jo no, přeci jenom ty noscopy na metr jsou poněkud ošemetní, pokud musíte zároveň sprintovat s 2 vteřinami na timeru, abyste našli svého oponenta. Teď Frozen se snažil hledat toho svého nasilu, tím je opět Zantarec, ten sice má crosshair na tom úplně perfektním spotu, jenomže tam je v cestě zeď, takže nějaký vacationy si necháme asi na potom a máme tu další 2 příležitosti pro Mausty, potřebují obě 2 ty kola. Jak říkám, každý to kolo teď záleží na každém granátu, na každém fragu, protože se dostáváme tady do samého závěru. Oba týmy určitě musí být už vysílené tím tempem, protože tady se jede opravdu na minimální pauzy, žádný halftimey. Dobře, sice občas nějaký ten technický timeout, ale tady toho využívá lépe Dexter. Unavení hráči dělají chyby, teď jednou udělal Zantarec, nechal se vysprejovat přes zeď, potom co sám tam posílal svůj sprej. M4 na tohle je přeci jen lepším implementem. Ještě krásný granát Imorovi pod nohy, 50 sekund do konce kola. A tohle pro Maus vypadá přinejmenším nadějně. Tak, 45 sekund, 5v4, zatím všechno ideálné, nie je kreknutá zatím tato obrana. Hráči jsou setupnutí, připraveni na ačkový site z jedné a z druhé strany, Xertion a Dexter, společně tyto dva borci budou bránit. Uvidíme teraz ten finální postup, Dexter má jedného hráča, kterého se mu podarilo vysprejovat a stále drží pokope ačkový site. Dokázal aj zabiť Imora, velmi dobrý flick, Torži na pomoc, toto vyzerá jako kolo pre tým Maus, který prežili vo štvorici Eternal Fire. Môžu toto ukončiť v poslednom kole prvého overtimu, alebo sa pozrieme do overtimu s číslom 2 v tomto neskutočnom matchupe. Lenže Eternal Fire na ačkom side tentokrát pohoreli na 100%. No tohle konečně vypadá jako Maus, kteří jsou rozehráni, jako Maus třeba z toho mirážového comebacku. Tady to vypadá, že opravdu jim svědčí lépe ta CT strana, že i když ty 3 overtimeová kola vypadaly za té stranu docela tak zajímavě, tak teď za obranu to už myšáci zvládají mnohem líp. Zeršion dokonce takhle může v plítku pušnout, dát si frak a odejít. Nikdo ho tam nechytá, ale Imor toho využil. Ten se dostal dolů do ventu. Zeršion to ale možná slyšel. Podle mě ano. Jo, je to tak. Imor čeká i, že ho někdo bude následovat. To taky značí to, že sám je si vědom toho, že byl zaslechnut. Frozen je na tom spodním plantu, má tam rozbité dvířka, ale nakonec si veme pozici nahoru u sila na ochoze. Je to přeci jen o něco bezpečnější. Nicméně, pokud by si Imor našel nějaký ten angle, tak by z toho mohli být spray, tak jsme mohli vidět třeba Astrály z tohle poprvé využít, že tam wallbangujou prostě jakéhokoliv hráče, co tam nachází na té sekci catwalku. JDC bude hráč, který bude muset zastavovat push do rádia. Tam se teď nachází trojice Eternal Fire. Trojice Eternal Fire, která je připravená predrať se právě cez JDC. Ho, ten má velmi dobrou pozici, odtiaľ by mohl zabít hráčov, mohl by si získat aj lineup, alebo si může počkat, kým mu hráči poputují poza jeho chrbát. Torži molotov pod jeho nohami, zkusí stlačit spůj, ale dostává headshot. JDC taktiež umírá, toto je velmi velký problém pre tý Maus, který zrazu prichádzajú o veľmi dôležitých hráčov a budú musieť prerotovať smerom na bečkový side, ale Frozen stále žije, dropuje bombu a musí to celé zahrať, bomba stále v jeho kontrole, 2v2, musí si počkať na Dextra, ktorý je už takto blízko, lenže Dexter nedokázal zachrániť svojho teammatea, 15 sekúnd do konce kola a Dexter v 1v2, klačovom momente, dvere sú rozbité, Xantarez za rohom a pred ním bude Majer, spotuje ho, headshot, 1v1, 50 životov na jednej strane, 68 na druhej, používa flash, snaží sa obohrať Xantaresa na brain, in-game leader týmu Maus, toto môže poslať do druhého overtimu, lenže bude musieť Xantaresovú pozíciu prečítať, ale je to 19-17 a Eternal Fire postupujú do finále proti týmu Sinners, kde si zahrajú o spot na bláste.
No, tak tohle byla opravdu infarktová koncovka Dextrovi. Tam chybělo ještě nějaký jeden náboj nebo dva umístit na správné místo a mohli jsme mít další overtime. Jenomže prostě tentokrát ne, tentokrát to nepůjde, když Frozen se tam takhle snažil. Imor tam opět ve ventech odchytil rotaci. To byl podle mě ten klíčový frak. A teď sice na poslední chvíli ale dokázali položit 2v1, už byla poměrně easy. Dextr se prozradil prvním fragem. Zantares to zahrál na zkušenosti a my uvidíme Sinners versus Eternal Fire později dneska večer. Netroufám si tvrdit, jakou pauzu hráči teď budou potřebovat, takže pokud ty Jafre si víš, tak mi to pověs, ale jinak já už rád si zajdu třeba na záchod. Myslím si, že 10 minutek a máme tu další zápas, ako to poznáme z dnešnej produkcie. Každopádně vy nikam nechoďte, maximálně na vecko, maximálně po niečo dobré, pretože nás čaká veľké finále, kde uvidíme aj Sinners tentokrát proti tureckému celku Eternal Fire.